Tako, Honza Hamulka, vítejte u dnešní epizody podcastu Fairplay Thinker, jejíž hostem je Zdeněk Tobola. Zdeněk je zakladatel Asia Gym Sportu z Rožnova pod Radoštěm, byl reprezentační trenér Sandy pro ČSV u poměrně dlouhou dobu, vychoval mraky zápasníků, pohybuje se v obchodu s drahými kovy, prostě po všech stránkách zajímavý frajer. Zakecali jsme se poměrně dost, ale myslím, že jsme probrali úplně všecko. My se do toho pustíme, zmíním partnery tohohle podcastu, což je Monster Energy, kterým děkuju za drinky, MMA Shorties, který pomáhají sdílet a šířit ten obsah. A potom je to chuchutopus.tv, server, výukový videa, výborná věc, hlavně v tom, že ty videa jsou v češtině a jsou od lidí, který můžete potkat i na seminářích po České republice, jako je Honza Stach, Ríša Andrš, David Dvořák, zápasník UFC a tak dál. Když si vyberete nějaký video, který by vás zajímalo výukový, zadejte slovy kód HOMLÁK15 a máte to o 15% levněji na chuchutopus.tv. Dalším partnerem je B-Side Magnesium, výborný doplněk stravy, který jsem tady řešil téměř s každým zápasníkem, který tady byl. Spousta z nich ho používá a jsou spokojený. Já to můžu tak jedině doporučit. B-Side Magnesium, slovy kód HOMLÁK10. Jako poslední zmíním goldnutrition.cz. Doplňky stravy, vitamíny, všechny tyhle ty věci, celá škála. Vysoká kvalita, certifikace na všecko, včetně toho, že to neobsahuje žádný dopingový látky, takže vhodný je pro sportovce. A slovy kód je opět HOMLÁK10 na goldnutrition.cz. Pokud vás podcasty baví, breakdowny, všechny ty věci, co děláme, a chtěli byste tomu projektu píchnout, tak je možný to podporovat dlouhodobě díky Hero Hero. Odkaz bude pod videem pod podcastem. A mrkněte se na to, kdo by se o toho pustil. Budu rád. No a pojďme na ten podcast. Nazdar, Zdenda. Nazdar. Čau, seniore. Tož vita jogare. Tož vita jogare, seniore. A seniore, jsme si začali říkat na nějakým soustředění, předpokládám, že jsme byli u Zdenka, který funguje v rámci bojových sportů České republiky. Asi budu rozdíl, než já jsem na světě vlastně skoro. Ne, to asi ne, ale podobně jako já jsem na světě, tak jsi okolo bojových sportů určitě. Jsi z Rožnova pod Radoštěm, respektive tam máš svůj gym, je to tak? Ano. Což je někde u Polska, takže taková Asie pro nás. U Slovenska, člověk. U Slovenska spíš, dobře. Nicméně tam se vzešlo spoustu dobrých zápasníků, fungoval jsi jako reprezentační trenér, máš trenérskou licenci první třídy a nekonečno dalších věcí. Jaký to je být člověk okolo všech těchto věcí a být tam úplně na druhém konci republiky a ne v Praze? Tak samozřejmě, jak se říká obecně, že? Do Prahy stále daleko, to asi platí. Já musím říct jednu věc, jo. My jsme začínali někdy 86-87, to je prostě old school. To dneska je svět takový, že dneska mladí kliknou a můžou jít kdekoliv trénovat. Každý den, každý víkend a cokoliv. Na jednu stranu velmi dobře, na druhou stranu samozřejmě zvednutá vlna i velké nekvality, velké průměrnosti. Čemkoliv, to je jedno, bez druhu, to víme, že to jsou většiné takové ty boje, co je lepší, co je horší. Je to vždycky o tom, jaký máš talent, kdo tě vede a co jsi schopen se naučit. Já vždycky říkám, jestliže se v mandarinštině frontkick neboli majgeri říká tank to pay a určitě to nějaký prostě sifu někde v Pekingu a ty na to máš talent, tak jsi schopen to pochopit. Jo? A potom přiletíš do New Yorku, někdo jiný, netalentovaný, učí ho tam desetinásobný mistr světa, je to frontkick. No a frajer nechápe, tak se to nikdy neučí. Jo, tak vždycky je to o tom, jo, že lidé hledají pořád jména, ale když si dřevák a nechceš a hlavně nepracuješ, tak tě to nenaučí nikdo, to je třeba pochopit, že? Na to asi dneska ještě bude to téma, že jo, to jsou sociální sítě a tak dále, čiho, že já moc nejsem jakoby fanda, ale jako samozřejmě dneska biznisově je to třeba rychle šíření informací, to určitě ano, ale spousta nýmandů, opravdu nýmandů, nejenom ve sportu, v politice, v biznisu, v ekonomice, kteří normálně takto face to face by nedostali prostor. Zaprvé by neuměli poskádat 5 vět a neměli by co sdělit, ale anonymita klávesnice umí moc dneska. Mm-hmm. A bohužel pro mladé jsou mnohdy vzory a to je strašidelné, to je zděšení. Yes. No tím se navázal rovnou na mladý a na trénink dětí, kterým se věnuješ celou dobu, co tě znám. Hádám, že i předtím, než jsme se poznali, tak si jakoby vždycky v klubu měl i ty prostě mladěsi. Je to tak, že k dnešnímu datu je to nějakých 35 let praxe. První fáze učí, ale učí se pořád. To chci říct, že dneska to tam asi zazní, že člověk se nesmí zastavit, je třeba celoživotně se vzdělávat. Jo. Jednoduchý příměr pro takové ty, co by jim to nebylo jasné.
Když se dneska spolu naučíme 4 francouzské slovíčka, neumíme konverzovat, ale o milimetr jsme se posunuli ve svém životě dopředu. Mm-hmm. Jo? To je milimetr. Pak můžeme posunovat o kilometry tím, že si chci udělat třeba dobrý potápěcký kurz, zaměřím se na to, fokusuju to, našetřím si na to, odletím za kvalitou, tam to udělám. Jo? Jsem tam týden nebo 20 dnů ve vodě a jedu. Jo? Takže zase jsem si něco vyzkoušel, zase jsem si vyzkoušel meze, vydržím, nevydržím. Protože víme, že třeba cmáz nebo pady, jak už na ty vyšší hvězdy, protože já je mám, tak vím, co jsme tam museli dělat, takže taky mi všechno nešlo na poprvé a taky jsem se tam jako učil. Jednoduché cvičení, 5metrová hloubka, frajer přijde, se dělá na čapkání nebo stravě 20, nevím, 20 let zpátky. Jednoduchý set, velké ploutve, velké brýle, takhle to jebne, to se rozletí a běžte. No a ty skáčeš, už jenom kdo se někdy potápí na jeden nádech nebo to trénuje, tak víš, že jenom přijde do těch 5 metrů, je docela pohoda. Dobré, aha, už aha. Máš minimum a teď najít ty ploutve prostě k sobě a ty brýle sednout si, vlastně nasazuješ první brýle, vylíváš z nich vodu, teprve ploutve a v klidu vyjet, jako pán. No nic, nikdo z 20 lidí jeden možná. Já nemám úplně, jsem přijel do 5, měl jsem jednu ploutev v půlce a šel jsem do prdele nahoru. Jako. A pak celý týden v obyváku. A cvičení na potápěče. Jako. Dneska už si tak zavazuju boty, jo, mnohdy, ale... ale prostě ne, jo, víme, co tím chceme říct, že když se člověk zastaví, to je jedno, co dokázal. Je to velká chyba, jo? Je třeba pořád na sobě pracovat. Mm-hmm. No, no a děti děláme od roku 96, klub jsme založili 92 a samozřejmě to jsme v pravěku pořád. Jo? To prostě nikdo sebeobranu kickboxy nezná, protože já po studiích jsem se vrátil zpátky do Rožnova a po absolvování vlastně vojny u červených baretů vlastně v speciálních výsadkových jednotek jsem to tak chtěl založit a bývalý předseda TJ se na mě díval, jestli dobře slyší, říká, to jsou sporty, to nevěděli nic, jo, jako prostě kickbox začínal, že jo, první místo si republiky Karlovy Vary, Petr Macháček prostě a tady ti vlastně tam začínali, že jo, Hadrovský tedy vážil, nevím, teď to střílím 65-70 kilo. Já bohužel, protože jsem byl tedy zdravotně indisponovaný, tak jsem to nešel, byl jsem tam tedy s klukama z Ostravy, který mimo jiné, kdybych na to zapomněl, hodně děkuju za to, co jsem se od něj mohl naučit, protože díky nim jsem poznal úplně jiné systémy, protože my jsme začínali na klasickém karate. Jo, buď byl box, judo nebo karate, tak my jsme chtěli karate. No tak jasné, já jsem přišel do prváku na výšku, už od 15 let jsem potom toužil a nic u nás jako by pak nebylo, pak tam vznikl oddíl, takže jsme trénovali čas vždycky, když jsem přijel na víkend v Rožnově s klukama, kteří samozřejmě, když my jsme začínali, tak nic. Já nic, nula, že? Takže jsem všechno musel dřít a navíc už relativně. 19, já jsem začínal někdy 19-20, jo, jako, jo. A ty 3 roky fakt musím říct, že byla jako pořádná dřina, jako fakt dřina. Jo, protože jsme byli na běhání a z jiných sportů, protože já jsem šel přes fotbal, tenis, házenou, vlastně byl to univerzální nějaká příprava, ale byl jsem něco mezi průměrem a hodně talentovanýma. Jo. Nebyl jsem nikdy ten nejlepší tenista, ten nejlepší fotbalista. Jo. Ale uměl jsem to slušně. Jo. A tohle to jsem věděl, že bez té dřiny nepůjde, protože jsem na prvním náboru v tělocvičně v Ostravě, tělocvičně pro 50 lidí, přišlo 297 lidí, to vidím jak dneska, jak to četli, prostě kolik nás tam je. A 3 měsíce neukázali nic, jenom to bylo honění se a já jsem tehdy byl naběhaný, kondička výborná, ale co se týkalo posilovky nebo stretchingu, strašidelnost, jako no. Zero. Jako. Takže 6 měsíců mi trvalo, tehdy jsem Suzuki, a pozor, to dneska si najedou, punk! A najede miliony lidí na Instagramu, kteří jedou excelentně stretching, excelentně jogu, tisíce návodů, jak se kdo posouval, že dneska ti lidi můžou doma trénovat a když chcou, tak nepotřebují ani fakt dobrého trenéra kolikrát, protože se naučí dneska z těch materiálů, což je teda jako pozitivum. Jo. Pokud nejsi úplnej, jo. Prostě úplný kopič a trošku tak, přemýšlíš, tak ty informace ale jsou jasný. Knížka nula, tehdy Šebej, ten byl vyprodaný, takže já průsvitný papír, protože po mě, já mám hodně talentu, ale kdybych chtěl po mě namalovat. Tak srna jako kůň, aby jsme si rozuměli. Jo. Takže průsvitný papír, obkresloval jsem ty postavičky Suzukiho fixem nebo tuškou, to jsem si odnesl domů, že k nímu jsem musel vrátit, protože frajery nepůjčoval. No, to bylo věčný. A tak jsem já začínal se stretchingem. Jo. A pro mě byl, možná nevím, se k tomu dostaneme, co je to vzor životní a tak dále, protože já mimo jiné pracuji dneska jako odborný lektor a mentor. Jo. Takže vlastně učím obchodníky, učím manažery vlastně a za těch 30 let obchodování mimo jiné jsou to tisíce jednání, velké spektrum prostě od lidí schodníků běžných prostě
přes střední vrstvu až po opravdu tu topovou vrstvu, jo? Takže vím, o čem mluvím určitě a mám to i na sobě vyzkoušené, jo? Za to dobu, že 30-35 let praxe jsou nějaké roky a je tam něco za náma a výsledky tam jsou taky jak v podnikání, tak v tom sportu, že? Jo? Takže ty děti jsou velmi důležité, za prvé úplně jiná retorika, úplně jiná práce. To je bez diskuze. Jako trenérsky je to velká výzva děti. Je to velká výzva a potom je třeba rozdělovat, že jo, do skupin. Jo? Což samozřejmě já jsem vždycky to říkám těm lidem, že oni někteří čumí na ty výsledky, že jak je možné, že z 15 nebo dneska 16 tisícového města jsme byli někde na Makau, byli jsme v Pekingu na vlastně tehdy v Sandě vlastně na postupovém, nebo dá se říct, takový klíč kvalifikace na olympijské hry. Tam byl se mnou Renda Blažejovský, vlastně kluč, už tam byl tehdy jakoby můj asistent. Byl tam Lukáš Vol tehdy jako asi vlastně tehdy zápasník a samozřejmě Píňák, že jo. Píňáka já jsem 14 let měl vlastně v obou národějacích, takže s ním mám i na standardní vazbu. To ještě vlastně Píňas tu byl nedávno a slyšel jsem to. Tak jenom si zaprvé zdravím Píňáka, ať mu drží zdraví a všecko, ať maká i ten nový projekt, protože je to fakt luxusní. A musím říct, jak tady říkal, že jsem mu byl tehdy na těch nározkách a trošku se to protáhlo, tak já chci říct jednu věc, aby to lidi pochopili. Já buď dělám všechno naplno, nebo vůbec. Čili když se někde pařit a jsou to nározky zvlášť Píňákovi, tak jedu fakt bomby prostě tak, aby jsem si to užil. To jenom odbíhám teď od tématu, ale aby to lidi pochopili. Úplně neodbíháš, protože trošku jako trefuješ svoji osobnost, která je takováhle, že buď to full on, anebo dranic na to seru, plus to, že jsi podle mě jako hrozný paličák v tom dobrým slova smyslu, teda většinou. Ale za tu dobu, co tě znám, tak prostě se dařilo víc, líp, tohle to měl si nějaký průser, že jo. A vždycky si prostě nikdy si neřekl, já končím, já to seru. Vždycky si to období dokázal nějak prostě přebouchat a jít dál. Určitě jo, nicméně zase tady nebudu hrát hrdinu, že to všechno šlo jenom tak, že jsem to svoukl. No to určitě ne. Protože se mnou mávali různé věci a jako hodně, jednak v soukromí nebo pak zdravotně, takže jako nikdy to nebylo jednoduché, ale samozřejmě je to prioritně nastavení hlavy. Jo, teď nechci tady dělat nějakou odbornou přednášku, ale důležité je to, že souvisí to s tím topovým mindsetem, který už učíme u nás v klubu i ty děti, i ty juniory a samozřejmě i pak dospělé. U dětí daleko lepší tvárnost, protože dospělí už ti přijde hotový, že? To je rozdíl třeba mezi prací v klubu a v nároďáku. V nároďáku ty lidi nemůžeš jim prostě měnit techniky a všechno, když máš týden do mistrovství světa nebo 3 měsíce do mistrovství světa na těch kempech, nebo co jsme dělali spolu, tak vlastně obrušuješ jenom hrany, říkáš ty detaily a snažíš se spíš pozitivně naladit, než tam toho člověka tepat. Jo? V klub, ale ty ho neovlivňuješ, protože nevíš, co ovlivnilo to prostě, v které vyrůstá jeho trenér v klubu. Jo? Ale v klubu, když přijde 6leté dítě, že jo, tak protože spoustu jich přišlo, byli třeba talentovaní a spoustu věcí neuměli, jo, i dopředu kotouli, dozadu, někteří to dělali hned samozřejmě a někteří ne, ale ti, co to i neuměli, se to za 10-12 let naučili luxusně, protože my jsme jeden z mála oddílů a já jsem to i tak byl, nebo zažil, nebo měl jsem to štěstí, že když jsem viděl Poláky v hluboké totalitě, trénovat, jak jeli gymnastiku na tréninku, tak já jsem na to hleděl, mi se gymnastika vždycky líbila, ale nic nebylo, jo. Takže jsem se to musel i tvrdě dřít, jakoby, jo? Když jsem se chtěl naučit salta, přemety, prostě musel jsem to fakt dřít. Jako. Jo? Byli někteří, co to měli dané a šlo jim to hned. A to byli třeba sourozenci Křížkové, kteří s náma ten oddíl začínali. Že? A to je neskutečná dynamika, to byly daleko lepší gymnasty od 10, než jsem byl já, nebo kolega Frišera, který měl nohy. Já tvrdím, že Pepa má dodnes nohy, které jsem málo kde viděl, rychle, technické, tvrdé, dynamické. Jo? Bez rozdílu stylu a bez rozdílu lidí, které jsem jí trénoval v nároďáku. A jinak nejlepší backy, co jsem viděl na světě, musím říct, Muslim Salichov. Jo? Šestinásobný mistr světa v Sandě, K1 vlastně teď zkoušeli nějaké zápasy, myslím, v UFC. Já jsem měl tu možnost, že hovořím několika jazyky a ruština je jeden z nich, takže nebyla jazyková bariéra. Inteligentní, skromný kluk, což tady někdy chybí. Spousta frajerů, to za prvé, nemají ani třetinovou výkonnost a už jsou tam 10metrové rohy, že to je paráda. Ne, zdravá sebevědomí je výborná, to není arogance, zdravě si věřit není arogance. Arogance je to, co se potom děje kolem, anebo nepracovat dál, to je arogance, abychom si rozuměli. Tohle je možná ten dobrý bod. Jako. Jo, pozor, protože já jsem tu dneska zmínil Píňáka. Píňák prostě dostal vlastně na závěr kariéry to, co si zasloužil, nebo to, co mu ty časy toho sportu vrátili tu popularitu do jisté míry tady, protože Píňák byl velmi známý v KSV v Polsku. A tady nic, jako. Já jsem zažil, když jsme tam byli 2009 na mistrovství Evropy, když jsem ho tam jel. Tak prostě byl postaven nový Merior a já pro ty kluky jsem chtěl vždycky ještě něco udělat, aby si odpočinuli, tak jsem hledal vždycky nějaké wellness nebo něco a šli jsme si a udělali jsme si takovou dobrou atmosféru a stojíme v lobby a tam se na recepci prostě bavím a ten najednou ta hluka prostě toho rozumím, říká, to tam za váma 5 metrů stojí Pino Ondruš a já normálně mi oblilo a říkám, no,
Ona, a hned podpisy a na recepci to a hlouček, jo, takže Píňák byl už v roce 2009 v Polsku velmi známá osobnost díky své výkonnosti, díky tomu, co tam v těch zápasech předvedl, že víme, že zápasil tam se zlomenou rukou. Jo? Nevím, jestli to by všichni vlastně, ale tehdy jel normálně regulárně se zlomenou rukou a jel normálně na zemi bomby. To jiní už by plakali. Se zlomenou rukou má za sebou víc. No, tak já jsem poslední akce se zlomenou rukou je místo se tam sandě v Jakartě, kdy Píňák přijde po finále, které těsně mu ujelo prostě. A zápas o finálu mu těsně ujel a říká mi, je to zlomené. Já říkám, toto, že je v rukavice, co blbne, že on říká, no ne, udělej pohyb do strany. Protože tam samozřejmě jsou osmičky, jo, tam jsou jiné rukavice než desítky tady a je to samozřejmě šněrovačka, je to zatejpované všechno, takže to je beton. No a jak jsem udělal do strany, říkám, no, takže paráda, no, že je dostřihávačka a potom 4-hodinový koncert po nemocnicích tam. A to je někde, nějak to asi má někde na sociálních sítích, protože mě to velký příznivec vlastně, jak mu tam dali, jak lámali dlahu. Vlastně v 21. století a mu říkám, Píňas, oni tu nemají dlahu. On říká, to není možné. On tam ležel, smál se, že, protože on to bere jak rýmu, jako, jo, nic. No a frajer tam skákal za skříněma prostě a z dvoumetrové lišty mu lámali dlahu, jako, no. To tady vyprávěl, no. No a pak jsme ještě přelítali, takže on si tam dával vařešku, pak tu dlahu, co mu tam samozřejmě nebyla na míru, že? Že to neuskočíš na míru. takže vařeška s tím, takže Píňák to je úplně prostě jako výjimka, no, jako, jo. Jo. Jo, a je to jeden z těch lidí, který má za sebou jak to amatérskou, tak tu profesionální kariéru. To je obrovské plus, to je obrovské plus a musím říct zcela upřímně, já ten med moc nemažu, že to víš, tebe jsem taky trénoval, takže to víš. A Píno, ty, Kuča, prostě, Eva Lišková, Martina Jindrova, Alena Holá, Renda Blažejovský, Wolf, určitě, Lukin, jo. Nechci zapomenout teď na všechny, jo, i Bursič svým způsobem. Byli extrémně chytří fajteři, ale i výborní lidi jako v životě, jo. I chytří lidé jako by v životě, jo. Bursič sice tento má takové postavené, že tam to je takové, ten proto moc nechodí daleko. Takový jako přímočařejší. Tak, přímočařejší, jo, ale musím říct, že vy všichni jste byli prostě víc než podměrně inteligentní v životě i v tom fajtu, což je excelentní kombinace. Že to se kaučuje potom úplně jinak, než když to někdo nemá, je samorost a jede to jenom přes bomby. A jde se tam poprat, jo? Protože víme, že vezmu zápas o titul mistra světa. Prostě víme, že vyhraje ten, když je stejná kondice, stejná technika, stejná vlastně mentální připravenost, tak vyhraje ten, kdo je chytřejší. To znamená, už jsem ten krok dva před tím soupeřem a hlavně poslouchám toho trenéra. Který vidí víc prostě. No hlavně, já nemám takový adrenalin, jo? Ne, že by mi to bylo jedno, to nikdy ne, ale vy jste nikdy necítili, že já bych byl nervózní, že je to tak, jo? Prostě já jsem se vždycky snažil dělat humor, i na těch rostličkách, přesně tak, jo? A já jsem, nebo ten trenér obecně, je tam to, že nemá ten adrenalin, co vy, a vidí to úplně jinak. Mnohdy zpomaleně, může přehrávat vy ne, protože vy to máte v setinách sekund, že? Já vždycky vysvětluji, když je nováček, toto je rozdíl mezi nějakým sportem, reakcí a u nás. Protože toto je setina sekundy a v té setině sekundy já musím poznat, jestli mě půjdeš po nohách, jestli mě chceš hodit teda, nebo bude nasazovaný nějaký armbar z nějakého polochvatu nebo z nějakého pohybu, byť klamného nebo ostrého, nebo to bude úder, nebo to bude kop. A já v tomto okamžiku, který jsem předvedl, musím umět reakci. Čili buď si povolím a jedu kontr, nebo z toho jdu pryč, anebo tam teda zůstávám a chci to přepálit. A to není jednoduché se naučit, že? To já tvrdím, že je to minimálně při velkém talentu 3 roky. Jo? Jo, 3 roky a víc, jo? Doba se dá určitě zkrátit, když se narodí výjimečný člověk, má výjimečné vedení, okay. Tak v tom případě se to dá třeba na rok a půl zkrátit, ale to už je trénink 6 dnů v týdnu, 1 volno. Hned ale od počátku s tím talentem, že jinak to není možné. Jo? Protože 14 let u nároďáku, nevím, tak my to vždycky někde dáváme, když máme, příští rok bude 30 let. Vyjde velká ročenka, dvoujazyčně chystám to, i kontakty, přijedete, to je jasný. Nice. Jo, že chystáme tam vlastně 2 hodiny, jakoby takové budo show, či pozveme ty kamarády z různých, já nevím, capoeira, prostě ukážeme, co se dá trénovat. A večer uděláme galu, dneska se asi do tom projektu ještě budeme bavit vlastně, tak uděláme 4 zápasy v sandě a 4 asi ringové. Jo? Uvidíme, co se podaří prostě s trenérama všeobecně domluvit. Ale teď jsem zapomněl, co jsem ti chtěl říct. Tam byla myšlenka na něco.
Jakmile tím pantem někdy, tak mi to, tak mi to prostě ujde. Možná se na to vrátím. Vlastně čas máme, bavili jsme se o tom tréninku vlastně. A o těch možnostech. No, říkám, je třeba to hned rozprostřit na začátku a říct, na co ten člověk má, co ne a jakým způsobem půjdeme. Jo, protože zpátky se mi zdá, tak nevím, 7-10 let, strašný trend, že kdekdo je tady odborník na všechno, včetně těch bojových sportů a na sebeobranu, jsou to mnohdy mokré certifikáty. Nechci to paušalizovat. Použil bych Paretovo pravidlo, které je akceptovatelné skoro všude, 80% nimandi, 20% normálka. Jo, takže tak asi bych to udělal. Jo. No, jo. Už vím, co jsem chtěl říct, jo, že ty výsledky nikde moc ani nezveřejňujeme, nebo tak. Ty asi víš, nebo prostě ti lidi, co se kolem nás točí, tak my k dnešnímu datu z toho 16 tisícového města máme nějakých 947 medailí. Jo. Já si to počítám, sleduju to. Já mám skoro přes 2000 už odkaučovaných zápasů. Předtím, že děti, národňák a všechno v různých stylech. Ať to bylo tatami, lejtaj, prostě ring, jako i oktagon. Tak prostě to dneska, to už je, si myslím, nějaká porce, že můžu tady dneska ty myšlenky říkat. Kdybych to dělal 3 roky, tak bych asi byl na zemi a možná bych nejel jako bomby. Jo, ale dneska mám a mám to hlavně vyzkoušené na sobě a na těch lidech, že na dětech, na juniorech, na dospělých. Je to 12 titulů mistr světa, 15 titulů mistr Evropy, mezi ně patří VAKO. VAKO dneska je jednoznačně nejsilnější organizace. Tak a těch medailí je pár, co se jo? Musí, jakože fakt jo? Pár. A já jsem vychoval ve svém klubu, ten neberu reproše, které jsem tam měl možnost kaučovat, ale ode mě jsou 4 vítězové VAKO. A jeden je ringový, čili full contact, to byl Pavel Majer v juniorech, který tehdy extrémně talentovaný šik a chtěl to. To byla fáze, kdy to chtěl. Tak měl nejrychlejší krokauty ve všech zápasech tam. To neměli ani v dospělých Rusáci a vyhrál tedy 150 euro bonus. Jako junior, jo, pozor. Jo, protože pak Rusáky tam řezal vlastně dneska vlastně Matěj Many peněz. To byl potom, co jsem viděl. Jo. A jinak holky, musím vzpomenout rok 2009, kdy tehdejší šéftrenér, zdraví Mácu, a děkuju taky za všechno, za celou kooperaci Macák, a za to, že to držíme. Dušan Macák, pro jistotu, no, no, no. V obraze. Čili dneska M-Gym Team Pardubice, předtím to byl Macák s Gym, jo, kde je výborná vazba, hodně jsem se naučil vlastně a mám tam ty kruky strašně rád. Tak, co jsem to zase chtěl říct, to jede bomby, už mi jedou zase bomby. Výsledky. Jo, já se trošku napiju, ať si to srovnám. Nikam nespěchy, na kartě mám místo na 5 hodin záznamu, takže můžeme zpomalit, ale to bude to úplně... Já jdu bomby, no, jak se rozjede počítač, tak... Buď to naplno, nebo vůbec. Jasné, no, přesně, jo. Takže je to VAKO a už vím, 2009, Dušan už tehdy jakoby končil reprezentace, chtěl se vysoustředit na klub a na tehdejší aktivity a já jsem měl možnost tam jít jako hlavní trenér. A tehdy byl můj asistent, současný trenér ČSV fullkontaktní disciplín, plnokontaktní Lojzik, jo, Škeřík. A nevím, komu se to podaří ještě, ale my jsme tam tehdy měli Martinu Mindrovou, Alenu Holou a po operaci asi 3 měsíce kolena Evu Liškovou. A musím říct, že ty holky to sesekaly. Ale dnes, co chci říct vlastně, že to jsou opravdové šampionky, protože už jenom z té přípravy na rozcvičkách, z toho celého přístupu, oni to jeli vyhrát, jo. Já o tom hovořím, že mnohokrát ti lidi je šikovní a potom se v poslední chvíli zeserou a nevyhrají to. Jo, protože to nemají právě nastavené v té hlavě a ta hlava couvne, protože víme, že bez rozdílu sportu, to je jedno, jestli to jsou plové sporty nebo šipky nebo skok, protože sousedmu je Frantaješ a vlastně vítěz poslední světového poháru, který měl výsledky, je Jakub Janda, takže s nima taky hodně jsme diskutovali a něco jsem tam dělal do tréninkové přípravy, tak prostě je to hlava. 90% sportovního výkonu je fakt hlava, jo? Protože jak ta hlava se posere, tak veškerá ta dřina trvala 3 měsíce, 6 měsíců, je prostě vnímeš. A v tom my neděláme sport, kde je remíza, čili v tom je to nesmírně kruté. Jo? A to je jedno, jestli to teď dítě, junior nebo dospělý. Vždycky říkám, že jo? U nás není, jo? Prostě jsi vítěz jenom poražený. Přesně tak, nic jo? Tím, no. přesně tak. Jo? Čili měl jsem možnost kaučovat a vidět celý ten proces a rozcvičovat tyto dámy a musím říct dodnes ke všem třem těm jenom, co jsem tu řekl, hlubouk a uklon až na zem, jo? Protože to byly opravdu jako prostě profesionálky a ty to fakt chtěli. A neřešili, kdo tam je, jo? Protože spousta lidí dneska bohužel si zasírává hlavu a to je teď třeba pro nováčky, co začínáte, ne, a trenéři s váma nemůžou pohnout. Prostě minimálně 48 hodin před zápasem, zaprvé už skoro žádné tréninky, upravte stravu, nedávejte tam maso. To je další věc. A nezasírejte si hlavu informacema ze sociálních sítí o soupeři. Neboť, když jste vy dobře připraveni, chcete to a jste opravdu šikovní, tak to
dokážete porazit. A to je jedno, jestli tam přijde dvou nebo trojnásobný nebo sedminásobný mistr světa. Protože on vás většinou může jít trošku podcenit. A vy můžete předvést svůj nejlepší výkon. Ale musíte to chtít na 100%. Na 85 to nestačí, protože těch 15 je rozdílových, nebo těch 10, a ten to má, ten nedělá ty chyby v těch 15%, a vy, když si přestanete věřit, protože i sebe menší myšlenka negativní naruší největší frajery na světě. Proto já vždycky říkám, i ten nejlepší se dá porazit, protože on nebyl třeba 7 let pod tlakem. Mm-hmm. Měl těžké zápasy, ale nikdo ho nedostal přitlačit tak, aby dělal chyby, proto to i vyhrál, byť o bod o dva. Jo, že ti nejlepší to tak má, to víš sám, tak jsi ty zápasy měl, to je kolikrát fakt mikro, že nevíš ještě 40 sekund nebo 20 před zápasem, proto se řve těch posledních 10-15, závěr, jedem, vysyp to, jo. Kolikrát je vám na zvracení, už se tam potácíte a teď musíte, ti nejlepší to dělají, jo. Protože existuje strašně mouder, ale jedno z nich je, pokud jsi připraven na nejhorší, pak jsi fakt připraven, jo. No. Mě tady to hráč mám hrozně rád. No. Ten nejhorší možný scénář, pokud s ním jsi srovnaný, tak prostě tě nemůže nic překvapit, všechno je ready. Mm. A ještě jak jsi říkal, ten závěr toho zápasu a tohleto, mám pocit, že některý lidi, někteří závodníci mají tendenci uvěřit tomu vítězství dřív, než přijde. Vyhráli dvě kola, ve třetím v půlce jsou ještě v pohodě a povolej tam tu hlavu. A to můžou sežrat KO, super může dohnat body, může se cokoliv podělat. Faktorů strašně moc, že víme, že se to, je to jako na houpačce, že jo, je to strašně rychle, protože já to teď, to, co řeknu, nemyslím špatně, takže nechci, aby se hokejisti nebo fotbalisti prostě urazili, ale oni, když poserou, když poserou první půlku, mají druhý 45 minut na to, aby se něco stalo, jo, trenér může poměnit sestavu a je tam dost ještě poměrně času, zvlášť, když se prohrává třeba jedna, i někdy 2-0, jo, 3-0, to už je asi, to by muselo být zázrak, jakoby, jo, nebo nastoupit tam Barry a fouknout to tam, jo. Ale a v hokeji taky jsou to 3/3, čili můžu posrát 1-2 a v té třetí udělám, nevím, vzpomenu teď mistrovství světa poslední, se Švédskem jsme to otočili v 5 minutách, protože ti kluci, kteří to umí fakt, tak to tam předvedli, že to umí. No. Bohužel se to nepodařilo dát asi chemicky dohromady, nevím, nebyl jsem v té šatně, ale samozřejmě tím, že se pohybuješ, tak tě kontaktuje moc, takže nějaký feedback tam je, nebylo to úplně šťastné, to nechci tady prostě rozebírat, to si musí hokej vyřešit sám. Jo. Ale já, když můžu za sebe říct jako za trenéra, který byl, říkám, skoro 15 let u nároďáku a 35 let se s tím prostě skoro denně zabývám, i když jakoby koníčka, já jsem to nikdy nedělal jako hlavní, jo, to chci říct, že prostě spousta lidí si myslelo, že ty výsledky jsou, že já se tím zabývám 12 hodin denně, tak ne, jo, protože to by muselo celé se ještě jako trošku úplně změnit a možná by to, ale někdy jsem se zamýšlel, že vlastně možná tím, že jsem plaval 3 metry nad tím úplně v klidu a netlačil jsem nikdy na to tolik, tak možná proto se to tak podařilo. To jsem se taky někdy tak zamýšlel, jo, že kdybych chtěl pořád jo, tlačit, to s tím souvisí další, že ten šampion a ten skutečný vítěz, i dobrý trenér, nelpí na tom, netlačí to na medaily, že moje filozofie nebo jedna z těch trenérských je, že nejdřív sportovec, pak medaile. Či všechno chci, aby měl, všechno se mu snažím dát a potom si pojďme mluvit o tom, co tu chceme, ale reálně. Jo? Jo? Když ten, kdo byl nový v repre nebo něco, tak mu říká, hele, jdeme se tam, já neříkám, že úplně zkusit, ale jdeme se poměřit s těmi nejlepšími. Jo? Nikdy jsem neřekl, jedeme pro zlato tom. Jo? Těm, co na to měli, tak určitě ano, že? Protože by byla škoda, aby ho nezískali jenom díky tomu, že by něco povolili, nebo prostě by tam přišla nějaká, ale to se může na druhou stranu stát. I těm nejlepším se to stává. Jo? U artistů se to jmenuje takzvaný záskok, odborně se tomu říká záskok, že vlastně jedeš xkrát těžké varianty salta, vezmu hrazdaře v cirkuse. Typický příklad, jo? Těžká varianta, on spadne do té sítě, když tam je teda ta síť. Jo? On to musí jít hned, protože když to týden nepůjde, tak už se z toho posera, už se na tu hrazdu nikdy nevrátí. Jako. Yep. Jo, pozor na to. No a to je to samé. A tady je to strašně těžké. Prohraješ jednou, dvakrát, třikrát a už se to na tebe lepí. Či mimo jiné, ten Fajdal, to už říkal Ali, Tyson, prostě všechny ty jména, že tě to rýsuje, fakt tě to staví po všech stránkách, ale zejména po té psychické. Na druhou stranu chci říct, že prohrávat samozřejmě nechce nikdo, že? Jo? Rozumíme si, všichni chtějí být vítězové, ale není to v reálu pak možné. Čili pro začátečníky zejména. Musíte 100x, 10x prohrávat, abyste jednou byli šampioni. Protože málo kdo je takový talentovaný, že přijde a vyčistí tu republiku v K1, vyčistí Evropu v K1 a vyčistí svět v K1. To jsem já nezažil. Neznám někoho takový. Přesně tak. Jo? Čili takhle to není. Takhle to nefunguje. Ale někdy mám pocit právě v určitých aspektech, nebo když to sleduju občas, tak jako... Že si někteří myslí, že to tak funguje. No, protože jo. Máme odprezentovaný ty hezký příběhy, ale máme odprezentovaný výseč toho příběhu. Jasné. Jo, Conorova cesta UFCčkem. Krásný příběh.
co bylo předtím, to nebylo úplně hezký. Co se děje teď, můžeme se bavit, jestli je to dobře nebo špatně. Vždycky je tam něco za něco. Já prezentuju se ty hezký příběhy. Když to začal vlastně, tak já třeba pořád podporuji stand-upové disciplíny, mě se to líbí, že můj trénink byl vždycky univerzální. To je jedno, jestli to teď je fenomén nebo není, prostě my jsme tak trénovali vždycky. Jsou to jenom nové názvy, dneska je spoustu nových metod a co vidím nebo i z Instagramu, tak strašně lidi dneska spojuje třeba věci, i já se s tou pořád učím, protože mě by to třeba nenapadlo, takhle spojit úhly nebo tyto dvě nářadí nebo dvě cvičení, čili to je zase fajn. Jo, a ono to souvisí s tím otevřeným tréninkovým systémem, že máš vlastně 60-70% pevnou kostru a 30-40% variabilně doplňuješ, ale doplňuješ věci, které tě posouvají. Protože když furt jenom doplňuješ, no tak se točíš 5-7 let a furt hovno. Jo, rozumíš? Jo? Protože to jsou taky borci tady takový, jo? Nebo co jsem se s nimi jako by měl možnost potkat. Když aplikuješ cokoliv, tak to musíš zaaplikovat, změřit předtím, změřit potom přesně a ověřit výsledky. Tak, samozřejmě, něco. MMA, fenomen. Všeobecně, bojové sporty, jakékoliv, byly, budou, prostě a jsou fenomen, jednoznačně. Teď je dobrý, že už to začínají cvičit ve větší míře i prostě hodně vzdělaní lidí, což tomu hodně pomáhá, protože pořád si myslím, že přesto, že jsou sítě, filmy, tak většina populace strašně pořád zkresleno. Pořád si myslí, že to cvičí blbci, že to trénují blbci, jo? Prostě není to tak. Jo? A já tvrdím úplně jednoduše, že když někdo přijde a trenéři, kteří pracují nebo špičkoví zápasníci, nebo ti normálně teď rozumí, že když učíte někoho boxerskou chůzi, tak dejte mu ji udělat rychle. Na tom poznáte, jestli je koordinačně schopný nebo ne. Neudělal to nikdo, ani hokejisty, které já jsem trénoval a byli třeba v NHL nebo v CHL nebo ACHL hráli, tak neudělal to nikdo na poprvé. A byli šikovní, že? Ale neudělali to. Jo? Čili to chci říct, že i trouba to nemůže dělat. Jo? A říkal jsem už tady dneska, to se nerad opakuju, že vlastně vyhrávají fakt ti nejlepší, co mají všechno. To znamená kondičku, techniku, taktiku a topový mindset na vítěze, protože je to ještě takhle. Když se chováš a jednáš jako šampion, tak i vystupuješ a vítězíš. Když to neděláš, nebude to. Tohle to si zmínil už několikrát, topový nastavení hlavy. Jak ty tohle to pojímáš? Nebo jak bys to popsal, ten ideální stav a jak se k němu dostat? Začnu obecně. Dneska tisíce knih, tisíce autorů na celém světě v různých jazycích, co o tom píšou. Někteří to mají přežvástané a nikdy nic. A někteří opravdu to zažili a postavili to, tak to je velký rozdíl. Takové knižky je třeba číst a brát si vzory. Jo? S tím souvisí. Nikdy nebýt špatnou kopií někoho jiného, ale být vždycky svým dobrým originálem. Můj vzor je dodnes Bruce, přestože jsou hvězdy dneska MMA a filmové hvězdy. Pro mě Bruce. Já jsem si v totalitě nechal vozit knižky z Německa, večer jsem to překládal a podle toho jsem i trénoval. Dobře, já v začátcích jsem neskočil na švihadle ani 3 minuty v kuse. A i když jsem byl naběhaný, úplně na zátěž. Jo? No ale začal jsem to skládat a pak jsem se dostal během 3-5 let, že jsem nespadl za 30 minut v kuse pod 180 otočení za minutu. Kdo skáčete, si to zkuste. To už je solidní kondička. Jo? Hezky. Jo, takže a topový mindset, je to jednoduché. Vstávám a budím se s tím, že jsem fakt dobrý, že jsem fakt vítěz. V čemkoliv, to je jedno, v kopání zahrádky prostě, v umývání auta, potažmo v bojových sportech, v tréninku a takhle i vystupuju a takhle se i chovám. A chci to. Ale mluvím o tom samozřejmě na druhé straně s pokorou, že to souvisí s dualitou. Čili na jedné straně třeba má někdo ty talenty a jde rychlejš nahoru, ale mnohdy tam chybí ta pokora. Už to nestačí brzdit trenér, už to nestačí brzdit rodiče. Jo? A to je potom velká chyba. Že? Protože chystáme takovou knihu vydat teďkom, že fakt nějaké zkušenosti jsou. Projeli jsme dnešnímu dní 54 států a viděli jsme v jejich stylech fakt trénovat ty nejlepší. Že? Měl jsem možnost vidět ty Rusáky, kde samozřejmě za Ruskou federaci z 90% nastupují Dagestánci. A víme, že Machačkala patří pořád k tomu zrodu těch neskutečných zápasníků. Ano. A skoro se všema, co jsou dneska v UFC, já jsem se potkával na Sandě vlastně. Jo, Sanda je tu, to ještě se snad pobavíme o tom. Určitě. Podceňovaná, jo, ale to povím ať se, protože rozumíš, lidé většinou, nebo takhle, lidský mozek je nastaven všeobecně na přežití. Přijdeme na planetu, narodíme se, máme různé talenty, jenom na nás, jak je rozvineme, nikdo to za nás neudělá. Teď je třeba, aby to někdo ale rozklíčoval, když jsme ve věku, že to ještě nevíme. A už nás tam směroval. To bohužel nedělají školy, jo, protože neučí nás poznat sebe sama, to s tím souvisí velmi. Jo. A pak nestrácím v životě čas, mimo jiné. Jo. A to povím mindset, že nikdy nic nevzdám, mimo jiné. Jo.
Rozdíl mezi amatérským a profesionálním přístupem v čemkoliv je to, že první překážka amatér se točí. Jo, profík ne, ten to bere jako výzvu a hopne to, přijde druhá překážka, těžší. Samozřejmě. A on hledá ty důvody. Jo. Vlastně to je i o tom, že hledejme, jak to udělat, hledejme 9 důvodů, proč to nejde. Že většinou lidí hned alibisticky, to je stejné i v biznisu, já proto tvrdím, a dneska už jsem rád, že to zaznívá od, dá se říct, jako lidí, co mají třeba větší zkušenosti v jiných oborech a říkají, ano, biznis, topový biznis a topový sport, bez rozdílu disciplíny a bez rozdílu komodity, s kterou obchodujete, 90% stejné základy. Každodenní pevný řád, sebedisciplína, protože bez toho zero, jo? A teď ten přístup, houževnatost a vášeň. Vášeň je silná a strašně nás nese v životě daleko. Jo? Či když něco dělám z vášní, jo? A mi se taky kolikrát po 35 letech nechce jít na trenál, ale když jsem v půlce a vidím tam ty nováčky, ty nové děti, jo, tam v koroně my máme nárůst, jo. No. My jsme nezastavili tréninky, já jsem jel prostě přes všechny ty bomby, jako. My jsme trénovali venku, v dešti prostě, je to na Instagramu, Fini 2.1, tam si to může každý rozkliknout vlastně, protože já jsem, jsem koumal furt a tak rok trošku odpočívám i biznisově a tak, takže jedu jenom takhle, že plážil, dal jsem si takové povolení ventilů. A říkal jsem si, tak 30 let v biznise, 35 let v tělocvičně, tak jsem si udělal projekt Fininvest, znamená to vlastně, že trénuji, starej se o své zdraví vlastně, ale trošku rozumějí svým penězům. No. Protože je špatně, když něco vyděláváš a jde to do kanálu, jakoby, jo. A to s tím všechno vlastně, to všechno je jakoby jeden šuplí, protože s tím souvisí samozřejmě pak finanční gramotnost, která je tady plošně mizerná, ale ona je mizerná na Slovensku, v Polsku, téměř všude, jo, jenom západní země, protože nebyly jebnuté tím systémem, tak je tam učí prostě hospodařit. Tady rozumí penězům 19% lidí, 29% úplně tma, nic, katastrofa, jo. Jo, a pak je něco mezi tím a lidé se strašně bojí, jo, čehokoliv, protože zprofanované věci, přišli o peníze, jo, tak zase rada, tak jak s trenérama, hledejte dobré trenéry, ti, co za sebou fakt něco mají, nehledejte 7 lháře, prostě ti, co něco a publiku a potom zjistíte, že tréninkově úplná nula, rozbitý soukromý život prostě a v knížkách, které vydají 90% nalhaných a 10 jenom jejich, jo. Tak to je něco jiného, já mám 50% teď, co budeme tvořit tu novou knížku fakt ze sebe. Ale samozřejmě čtu, takže 25% tam bude načtených věcí, co jsem já nastudoval, nejsou moje, jakoby. Ale stojí, jo, za nima. Ale stojím za nima a potom 25%, co mám naviděných, naposlouchaných, jo. Co jsem viděl dokumenty s trenérama třeba z různých oborů světovýma, s Mourinhem, že jo, protože tady je dobrý dokument na Netflixu, jako kde mluví x těch trenérů a říkají tam perfektní myšlenky, takže já vždycky tuška, hned to zapisuju a hned to do toho dávám, že. Jo? No, takže... Zase zvolím příklad, prostě děti, že jo, děcka naše přijdou na trénál a my trénál začínáme, prostě, a já se jich ptám rasantně, jaký je čas? A oni všichni zborově, ale to nejenom děti, tam jsme měli spojené tréninky, čili ti junoři, ti dospělí, a oni zakřičí zborově, training time, jo, a na závěr všichni hua, a to hua jsem vytáhl, protože já když jsem byl u červených baretů, tak velitel jednotky říká, hoši, vy si uvědomte, když máte kurva červený baret, jste o metr vyšší než všichni ostatní. Jo. To dneska se ten výcvik posunul. Jo. My jsme tam měli dřinu, měli jsme tam nějakou taktiku, já jsem naskakal strašně moc skoku, když já jsem tu vojnu měl vynikající, mohl jsem trénovat, či luxus. Jo. Dneska je to ještě posunuté, myslím si, že se to hodně zkvalitnilo, protože byly tehdy prapory, kde neviděli padák, nebo měli jeden seskok, to mě nehrozilo, to, já jsem měl fakt super tady v tom. Ještě musím povědět. Jo, to jsem měl fakt výborné tady v tomto. A to hua, to jsem stáhl ze speciálních jednotek, vlastně z různých filmů, mimo jiné Černý jestřáb se střelen, tak je tam prostě fáze, kdy oni jsou v krizi, tam někdo umřel, teď někoho dávají dohromady a říkají si plán, co budou dělat. Oni to řeknou a všichni ti frajeři v té místě, hua. A já když jsem to potom četl, proč to je, nebo proč to dělají, jo. To je potvrzení toho, že jsme si to řekli, necouvneme za jakékoliv situace. To je další z těch bodů nastavení topové hlavy, že přesto, že přijde jakýkoliv průser, který já jsem neosnoval, že život je takový, že hraje příběhy, že si v roli, ano, si v roli druhák a pak ti přijde informace a totální průser, sračky kolem tebe a je třeba to řešit, že? Jít do kouta, brečet je možné, ale chvilku. Pak je třeba hned valit, protože život je boj, life is the fight, to je jako pravda. Yes. Prostě není to jenom růžová, ty jsi na začátku říkal, že to jsou mnohdy různé ty taky. A já chci říct, že život běží i tréninkový a prostě výkonnost sportovní ve vlnách. Není to jenom růžová zahrada, to všichni asi ví, co se na to budou dívat. Jo. Ale ten, kdo pochopí, že když se ty vlny protnou,
a snažíš se jet tím středem, tak se mu ten život žije daleko lépe a daleko snadněji, než když se potácí od těch hran, které si mnohdy lidi přivádějí sami. A tím chci říct, že lidi mají spoustu výchovným procesem v prostředí, v jakém byli vychovávani, ze školského prostředí, kdo je trénoval třeba v dětech, jo, nebo v dětské kategorii, tak mají různé opony. A ty jim potom brání se třeba rozvíjet. Ty opony jdou odstraňovat, ale musíš přijít někomu, kdo to fakt umí. Ne k cymbálovi, že? Jo? Protože to je ztráta času i peněz. No ne, je jich moc v různých oborech. Jo? No jasně, jo. Pozor na to. K cymbálovi. Jo? Mě zjímavý, to je moravský pojmy. No dokonavý. Tak ještě potom ostravský cip, že? Takže pro ty, kdo neví, co to je cip, tak byl to pomocník zkušeného horníka. Jo? To není nadávka, no. I když to někdo tak bere, jako, ale okay. To je vlastně pomocník vlastně zkušeného horníka v dole. To byl cip. To jsem nevěděl, no, tak jasný, to informace. No pozor, já jsem v Ostravě studoval 5 let, taky jsem to dlouho nevěděl. Že? Taky jsem musel jít na pivo se zkušenýma a zase mi doplnili tu životní mozaiku. Jo, Jo, tak já to vždycky říkám, že proto já jsem říkal, že každé soustředko, každý výjezd nebo vždycky být někde s partou někde, tak vznikne buď nová hláška, nebo se objeví někdo, kdo ti tu životní mozaiku doplní, co, a ty jsi to dlouho hledal třeba, no, tak na tom to je fajn. No. Jeden můj známý říká, že on užívá ve velkém drogy, říká, já říkám, ty vole, ti jebe nebo co? A on říká, no, život. Život je největší droga, každý den. Já jedu na 100%, říkám, nice. Tak to už jsem doma. Okay. To ano, to okay. Sedí. A to bylo hezké, to se mi třeba líbilo. Že to, když jsme mluvili o tom, že je to prostě nahoru dolů trošku ten život, že jo? Chce, měl by maličko směřovat nahoru, když se jako daří. A ještě, Honzík, podstatná věc a k tomu, co se ptal, k tomu to povím mindsetu. Lidský mozek je schopen realizovat všemu, čemu uvěříš. Čili jestliže máš nějaký talent na sochařinu, a fakt tě v tom někdo podporuje a dáš si to, že uděláš nejlepší skulpturu v Evropě nebo ve světě, tak nic ti nebrání, je to jenom na tobě. Akorát lidé mají strachy a toto a nebudu mít tamto a zbytečně si to nasazujou. Jo? Já třeba teďkom doporučuji jednak buď knihu, nebo je to teď namluvené, je to výborně namluvené. Je to Transurfing, ovlivňování reality, jsou to 3 díly a pak vyšel ještě mix z té knihy. A je to od ruského autora a tuším, že je to Vadim Zeland. Mm-hmm. A to teď jedu třeba hodně. Jo? A tam jsou třeba věci, které mě i posouvá nebo rozkryvám, jak to tady vůbec je. Protože nevím, jestli se o tom ještě dneska budeme bavit o nějakých nových projektech nebo něco. To budeme se bavit o všem. Jo, tak dej, anebo já můžu pokračovat. Jako, jo? To je jedno. Jenom dokončím to, co začal, abych to nezapomněl já. Jo. Vlnovka života nahoru dolů tohleto. Ano. A samozřejmě, když jsi nahoře, cítíš super, že jo, pán světa, spadneš dolů, cítíš se úplně v prdeli, což je asi v pořádku, prostě tyhle ty věci tě utvářejí. Mimo jiné. Mimo jiné. Mm. A mám hrozně rád Jocko Willink, nevím, jestli něco říká, bývalý americký SEAL, který taky je svůj hodně, takový jako přímočárej, ale... Oni jsou díky tomu prostředí, kde byli, že? Ale názorově, jakoby, si myslím, že má poskládání dobře, a on vždycky říká, mějte pod kontrolou své emoce. Což, že to ti dává možnost fungovat. A to je samozřejmě velmi těžké, protože já těžké. Jako trenér s tím někdy bojuju, že já když jsem se učil, no, tak jsem samozřejmě řval, to ještě Kuba Bambuch, který jsem byl na mistrovství světa juniorů na Bali 2008 a měl tam jako první Čech bronz a porazili jsme Číňana. Celá ta hala Čeko. A já samozřejmě úplně na Kubu, ale ještě na jiné, co tam byli s náma, co se dívali třeba po časomíře, což zápasník ne, ten se musí fokusovat, nebo měl by se fokusovat, slovo musí, je deka, řetěz, čili nepoužívat, doporučuji, protože to je vždycky svazující, takže měl by, tak já na něho nečum tam jak farář, jo, to už bych dneska nezakřičel, že? Jo, rozumíš mi, jo, to jako prostě, už bych to jinak, anebo bych to řekl v pauze, čili člověk se učí, to jo, taky jsem se prostě učil a učil se dodnes, že, a pozoroval jsem ty nejlepší trenéry vlastně, jak to dělají, ale dobré je mít jako ten svůj návod, že, ale určitě si nechali poradit, ale od zkušených, ne od ňupu, to je ztráta času a jenom tě to katapultuje zpět, že, pozor na to, no, to je, protože spousta lidí to neumí rozeznat, mladí lidi, dneska oni nemají problém si najít informace, že je jich moc a oni znají ty zdroje. Ale problém je ten správný filtr. Mm-hmm. No, to, kdo je ten problém obrácený. Když to neřekne rodič, nebo neví, co, čím se ten 14, 15, 16 letý zrovna zajímá a co tam nastřebává a neví, že to nastřebává od totálních nimandů, že to tak vůbec není v tom oboru, jo, nebo v té disciplíně, pozor na to. Jo, čili toto je velký problém, dneska ta filtrace těch informací, že jich je strašně moc. Jo. Přehršel vlastně ve všem. Jo. On dřív byl nedostatek, jo, jasný, byl si rád za každou, jasný, teďka naopak jasný, je toho strašně moc, jasný. Takže ten problém je obrácení, ale je tady pořád. No. Přesně tak. To každopádně. No. A najít dobrý zdroj, zase to vyžaduje nějaký čas, prostě chviličku to sledovat, porovnat to s nějakýma věcma, stojí to energii prostě, ale je to určitě dobrý krok tu energii investovat do toho, aby si vybral ten správný zdroj. Protože pak tomu budeš věnovat svůj čas a ten je nejdražší, co máme, že jo. Máme ho omezený prostě a mizí ti, no. Teď vlastně, jak mi jdou, tak když jsem tu vzpomenul vlastně ty výsledky, že
že říkám, jsme 35 let praxe, tak si to můžeme tady dovolit, si myslím, s klidným říct, dneska je to v klubu mojem 136 titulů mistr České republiky. V X disciplínách, včetně olympijského boxu, protože Kuba Bambuch byl dvojnásobný v 70. vlastně, jo. Takže my jsme to řezali, nebo máme ty výsledky v X těch disciplínách, nejenom v jedné, jako je třeba, já nevím, stolní tenis, je. Jedeme, takže tam se potvrzuje, že ta metodika, kterou pořád samozřejmě se snažím nějak modelovat, ale ta kostra je daná, že je zřejmě dobrá asi. Že když z nějakého 16 tisícového města dáváme na prdeli těm velkým abaka, vlastně se vychovali mistři Evropy i světa v ringu a my jsme ring neměli. Já nemám vůbec takovou tělocvičnou dispozici, která je tady kousek od nás, kde to točíme, jo? Nebo vy máte krásnou arenu s ringem, to my v Rožnově vůbec nemáme. Že? My trénujeme normálně, pořád taháme žiněnky a stará Sokolovna, jsme rádi za ní a teď je udělaná ta velká část tělocvičny, jakože na sportovní gymnastiku, ale my to využíváme a nemá, máme tam jeden pytel, ne, dva tam máme, pár láb a toto a na tomto všechno já jedu, jo? Prostě. Masakr. Jako, ale chystáme něco do budoucna určitě udělat, jakoby, jo? Protože se to jeví, že vždycky přichází nové děti a umíme s tím pracovat, že pak je... Přijde vždycky ten bod, že dáváš tomu 5-10 let a potom je ta střední škola, čili někteří jsou v regionu, tak je máš ještě, no ale někteří už jdou pryč a už ta vazba potom je to. Takže někteří dneska už mají rodiny samozřejmě, že protože my už vychováváme, dnešnímu datu jsme udělali, když počítáme sebe, tak 23 reprezentantů. Jo? Vlastně pro Český svaz full kontaktu a Českou federaci vůšu v sandě, že? Jo, takže masakr, to si myslím, že to je slušné. Jako no, když si nakus ty tréninkové podmínky, tak samozřejmě ten sport roste, daří se, přichází do toho víc peněz, takže vznikají krásný gymy se super zázemím. Některý fungují výborně, některý mají jenom to zázemí, ale to není to, co určuje tu kvalitu toho sportovce. Že? Určuje to ten přístup. A já jsem první placku podle mě vyhrál z republiky ve fullu, kdy jsme ještě natahovali provazy, normální hrubý provazy, jako něco jako ring mezi sloupy. Tak já si tě pamatuju, že jo, takže my se vlastně známe od roku 2003, 4 tam někde, no, tam jo, protože s Kučou jsem se poznal z jeho brachu Zvenco 2-3 vlastně na mistrovství světa v Antwerpách. Vlastně, jo, a od té doby už ta vazba, úzká vazba, bože, jsme si rozuměli na život, na ten sport, toto. Já bych si teď vzal takovou pomůcku k tomu tréninkovému procesu. Udělám tady trojúhelník, protože nemám tu nic napsaný. Klasický tréninkový trojúhelník, Ačko, Bčko, Cčko. Ačko je trenér, který tomu rozumí, ne hňup. Opravdu se v tom vyzná, má zkušenost, umí pracovat, jestli přijde dorostenec nebo dospělý. Protože je další věta. Když neumíš pracovat s osobnostma, nemůžeš trénovat nikoho. To si spousta lidí neuvědomuje. Jo? A ty osobnosti budou přicházet, už dětské osobnosti. Jo? Protože už jsou vytvarované třeba z prostředí nebo přestoupil z golfu, kde, pozor, to je úplně někde jinde, že? Materiálně, namistrovanost, jako mnohdy, to nechci říct, že mezi nimi nejsou normální lidi, aby si to zase někdo nebral špatně, jo? Ale víme, o čem hovoříme. Jo? Čili je třeba, aby to fakt byl člověk, který tomu rozumí. Teď sportovec, který má talent a chce to, nebo někde mezi tím průměrem a tím dobrým, ale chce to hlavně dělat, má z toho radost. Že v dětském věku zejména, oni musí mít z toho radost, že? Jo. Protože když přijdeš na hokejové tréninky, tak to je zděšení mnohdy, co tam s těma klukama dělají, 5-6 letýma. Jak po ní hřvou prostě a toto a kreslím tam na cedulí, jak v repre. V NHL kombin, no vůbec, jako ten je rád, že má půga, že se něco děje a je rád, že je v partě, rozumíš? To je další věc. A tři jsou ty sociální podmínky. My jsme příkladem z malého města, že bez ringu úplně na, nechci říct, že nulových, ale podprůměrných podmínkách jsme vychovali mistry Evropy, mistry světa, mistry České republiky a reprezentanty. Takže není to vždycky o tom vybavení, jo. Je to o tom komplexu a je to souhra všech třech bodů. A teď, aby tomu rozuměli ti, co třeba začínají, nebo neví, co tady říkám, jo. Když je dobrý trenér a nebude mít ten materiál, ty podmínky, tak umře jako neznámý. Protože mimo jiné, dobrého trenéra tvoří dobří sportovci. Kdybych já je neměl ty talenty, tak by se u mě nevědělo, nikdy bychom ty výsledky neměli, nikdy bych nebyl u nároďáku tak dlouho. Jo? Jo. Ale samozřejmě tím, že jsem tomu rozuměl a ti šikovní lidi přišli z toho regionu nebo i mimo region a zřejmě asi jsem dokázal s nima pracovat nějakým způsobem, tak proto to bylo. Jo? Jo. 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 Tím nechci říct, že jsem dodnes všechno dělal dobře, určitě ne, dělal jsem určitě chyby. No, jsem, jasné, ale to jsem jim vždycky říkal a říkám, já nejsem ten nejmoudřejší a já jsem taky nikdy nezakazoval jezdit tam trénovat, tamto, protože někteří to dělají. Já ne, chcete tam jet, jenom komunikujte, chci to vědět, že to je fér. Jo. Jo? Jste tu se mnou 7 let a když chcete jedné dělat na soustředí nebo jinde, já vůbec ještě to podpořím, ale jenom mi dejte tu informaci, to je celá. Jo? Souhlas. Jo? A jdeme dál. Nulový trenér, ale výborný svěřenec, extra talentem. No nemá ale s kým, že?
a nemá podmínky, nebude nic. Jo? A teď blbec, blbec a parádní podmínky, taky nebude nic. Jo? V biznesu stejné prostě. Jo? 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 Takže musí to být, nebo mělo by to korespondovat prostě v nějaké vyváženosti. No. Pak to funguje. Jo? A teď podle disciplíny a podle charakteru lidí, protože všechno je o lidech. Jo? Je to všechno o lidech. Jo? Tento spor relativně ještě není zkažen, protože se v něm netočí takové peníze jako ve fotbale a v hokeji. Kdyby ano, je to katastrofa. Když jsem četl už před 25 lety, nebo jak to je dlouho, co vycházel Reflex, Exoftla v Anglii, nevím ale jméno toho novináře, celý život psal jenom o boxu. A tady jsem četl na stránkách Reflexu. Box, kdyby do něho nevstoupili peníze, tak by byl nejčistějším a nejuznávanějším sportem na světě. Tehdy, že už jsou nové disciplíny a vznikly nové sporty, že jo? Floorball a prostě to, co tehdy nebylo, jo? Ale prostě tak to je a víme, že to tak je na 100%. Jako jo, ta amatérská úroveň tohohle sportu, kde ty peníze ještě nejsou, no, tak je vlastně jako hezčí. Je. No. Já musím říct, že i protože jsem zažil různé prostředí, že jo, protože trénuješ ty lidi, měl jsem neteř a brácha je tenisový trenér, vynikající tenisový trenér, 5 let spolupracoval s Martinou Hingis, ona byla tehdy světová jednička, takže já jsem měl přes něho možnost nakouknout do té tehdy tréninkové nejlepší kuchyně na světě a Melana, její máma byla tehdy nejlepší trenérkou vyhlášená na světě, že jo, když ta Martina to měla, takže zase jsou to přenášené informace a znám se ze spoustou lidma, jo, i s panem doktorem Černošem, který pro mě je v jistých směrech velkým vzorem, jo, z TK Plus vlastně prostě a pořadatel vlastně tady Zlaté tretry atletiky vlastně, protože málo lidí ví, že Usain Bolt běžel nejvíce 100 metrů u nás. Všichni si myslí, že někde ve Švarcu na Diamond, ne, v Česku, ale lidé to akorát nechápou, jo. Hlavně nevidí to, co je třeba pro to udělat, aby takový frajer tady přijel, že? To není úplně, No jasné. A Davis Cup a Fed Cup a jiné projekty, jo, čili vlastně jsou to informace, ke kterým se mnohdy ani lidi třeba nedostanou. Já je ale vím a dokážu je vyhodnotit a z toho vím, co to stojí a těch kontaktů si vážím a snažím se s nich i čerpat, že, pro svůj život, ať už soukromý, nebo sportovní, nebo podnikatelský, jo. Takže toto je takový, bych řekl, jako základ a potom s tím souvisí další životní filozofický kruh, jo. Nevím, čím ho tady to, ale postavme tady tu plechovku. Rozdělíme je vlastně na 4 díly a půjdeme po 20 letech, protože jsme zdraví, staráme se o sebe, tak se dožijeme 80 let. Okay. Jo? 0 až 20, zkušenost a učíš se. 20 až 40, už máš něco naučeno, ale stavíš na tom. 40 až 60, už čerpáš z té půlky a předáváš ty zkušenosti dál. Mm-hmm. Jo? No a ta poslední fáze, když doběhne, do bodu 0, a vezmu to teď na to, ať to pořád nevztahujeme na bojové sporty, třeba na hru na piano, tak zjišťuješ asi virtuos, který lítal po celém světě, že ty nejtěžší skladby, co se zúčil a strávil tam hodiny, leží vedle těch nejjednodušších tónů. Jo? A když to vezmu na techniky, tak asi zdravý, vitální, tak v 75 se zpátky vracíš k direktu a piluješ ho furt, přestože už ho umíš majstrštichovky. Mm-hmm. Jestli mě rozumíš teď. Že toto se neučí ve školách. Jo? Jo, toto se neučí ve školách a lidi ani nechápou, co to je, nebo jak by to mělo, protože to vím. Jeden z nových projektů je vlastně Zákon jednoty Akademie jednoty, který vlastně od mého bývalého svěřence Dana Křišky vlastně, syn, objevil neskutečné talenty. Je mu 26, vzdělává se, studuje v angličtině, prostě všechno, ale je neuvěřitelné bomby. Má svůj kanál, dneska už možná 70 videí na různá témata. Okay. A já mám v 55 letech spadlou bradu, na co on jede, protože já mám velký přehled. Je to ten, který zpíval? Jo. Aha. Já mám velký přehled, ale ten frajer, co jede za bomby, je neskutečný. Takže mu teď dělám takového externího mentora, lektora, protože projekt je jeho, nápad je jeho. Aby si někdo myslel, že já se tady přivlastňuju. Jo, a teď už rozděl další Ryu Akademie, už to bude online dělat, protože dělalo se několik workshopů a ty byly naplněné hned, ale nechce se dělat masovka, čili my tam máme vždycky mezi 15-20 lidmi a konec. Mm-hmm. Jo? A je to dneska široký průstřel. A nikdy bych nevěděl, kdyby jsme to nedělali, nebo neměl bych feedback od něho, že lidé ve věku 16, 18, 19, a je jich strašně moc, to bych nevěděl vůbec, nekomunikují doma s rodiči, nemají partu, neví, kam se mají zařadit a silné deprese. Pozor, i lidé, co třeba byli v reprezentacích jiných sportů. Takový vzdělaní lidé, jo? A najednou přijde fáze a neví co. Jo? Tak zaprvé se to snažíme nějak dávat a zaprvé je to jiný náhled na člověka. Je to, v principu je to holistické, ale snažíme se tam dávat i trošku něco z moderny, potom je tam ten systém, že Dan studuje toho Polčeka,
jo, HCK, ne CZH, jo, takže kdo vládne angličtinou, si může najet, co to je za frajera, ten jede taky velké bomby, jo, Dan dokonce byl v San Diego vlastně, takže teď a chceme udělat fakt z toho postupně takový systém fakt širokého vzdělávání pro lidi i pro mladé, jakoby. To zní super zajímavé. Ne, myslím si, že jo, protože Michal Frapša je taky velmi vzdělaný člověk a ten to nasál minulý rok, že Danovi jsem dal na soustředění, protože máme 28 let příští rok soustředění, co jezdíme. Ty jsi tam byl vlastně několik, tak víš, tak ten model znáš. A Michal tam taky vede občas něco a přednáší tam taky, protože učí, že jo, na univerzitách, nebo Lukin taky, Wolf, přednáší, je to vysokoškolsky vzdělaný člověk a přednáší. A Dan tam naťukl a Michala to zaujalo, že? A Michal je taky nesmírně, že jo, ten ví za ty roky, že jo. Už jednak jako právník a v tom prostředí, kde se pohyboval a ví, jestli něco je katastrofa nebo ne, že? A hodnotil to velmi kladně, jo. Mm-hmm. Jo. Myslím, na kousek to období, řeknu 15 až 18, kdy jakoby je samozřejmě zlomový a těžký to období. Je to tím, že se lidi hledají, to si říkali v tom kruhu, že prostě tam jakoby nějako se učíš vlastně všecko a zjišťuješ, co jak funguje. 100%, protože přicházíš tu, aby si se zlepšil, že všichni, co tu jsme, už jsme tu jednou byli. OK. To je jedna věc. Druhá věc, máš tady zasedané talenty, aby se posunul. Je třeba jenom to rozklíčovat, co tě skutečně baví, co tě fakt naplňuje, protože ono to mluví i Milfight vlastně, že jo, který byl dlouhé roky vlastně pravou rukou nebo jedním z topových manažerů vlastně Billa Gatese jednu dobu a taky měl, nevím, jestli se to dá v jeho případě nazvat jako syndrom vyhoření, ale bylo to špatný, byla tam taky prostě čas, kdy musel vypustit tu práci, všechno. On sám o tom mluví vlastně i v té 13. komnatě a já ho i poslouchám, jo, protože to dělá s některými sportovci, protože dělá třeba dělá s tenistama, že, nebo dělá s atletama, nebo dělal vlastně se Svobodou. Nevím, jestli dělá teď s Krpošem, že Krpoše ví, že ten byl, že tam má úzkou vazbu na Lukáše a tak dále. Jo. Je to o tom, ti lidi se motají hlavně proto, že nikdo jim neukázal tu cestu. A nekomunikují to hlavně. A nemají s kým, anebo špatná parta, že dneska prostě my co, za totality ti, když jsi byl mladý, tak vůbec na alkohol neměl šanci. A tvrdá droga možná byla v Praze, nebo nevím, ve větším městě, ale určitě, odkud pocházím já, z Valašského regionu, ne. Jo? Dneska je to zděšení a velké, jako. Jo? Čili tam ta práce asi těch rodičů musí být velká. Jo? Nicméně vždycky je to o člověku. Buď tam chceš spadnout, nebo ne. Já jsem to třeba nikdy nepotřeboval, ani jsem si nikdy nic nepíchal, abych měl větší svaly nebo něco, snažil jsem se to dělat normálně, že? Yes. Takže prostě je to o tom mít ty dobrý vzory, bo to slovo už jsem párkrát použil. 100%. Prostě mít jakoby 100%. Někoho, ke komu se podíváš, řekni si, hele, ten to asi dělá dobře, tím se bych chtěl jít. Fakt je důležitý nějaký ten mentor a ten mentor může být i trenér, protože já říkám, že tréninkový proces je zároveň výchovným procesem. Určitě. Ale výchova je nesmírně složitá, protože vezmeme tady ke mně dalších 10 lidí, a řekneme životní příklad a 9 z toho bude mít úplně jiný názor na to, než třeba já nebo ty. Jo? A teď kde je ten střed? To bychom se tady mohli bavit, co to je společenská norma, kdo ji vymyslel a proč to tak je. Jo? Protože něco řekneme a někdo to má tady a někdo to má tady. Že? Jo? Rozumíš? To je... Proto asi myslím, že mimo jiné, demokracie spočívá v tom, že když tam máš právě ten průstřed, tak si sám libovolně šaháš a hledáš si to, co tobě vyhovuje. Jo? Potom by to mělo být, že máš tu možnosti to vybrat. Přesně tak, tohle přesně jako... tak. A dneska ti mladí jako mají možnosti, ale hlavně, aby chtěli. Že já to nevidím už mezi, zaprvé, samozřejmě to, že se hodně staví, jim bere ty plochy, takže když tam není ten kroužek, který někdo nastartuje nebo ho nenastartují sami, tak dneska je to počítač. A to je katastrofa. No. Na celý, protože plošně se to zhoršilo. Jo, s totalitou. Protože já jsem vyrůstal na skautských táborech, a my jsme pořád, taška se hodila a už něco bylo. Už se něco stavilo, už jsme hráli za barákem na popelnice hokej nebo něco, to tam dneska nevidíš. Zaprvé říkám, nemají ten prostor, jo, nebo mají ho málo, ale zase na druhou stranu rostou hřiště, takže tam i to vidím, jo. Ale plošně si myslím, že celkově to šlo dolů. Stejně jako vzdělanost národa jde plošně dolů. Jo, že to není dobře. Jako. Já jsem vzdělaností. Jak to říkal Elon Musk, teď někde prohlásil, že výška je nepotřebná věc, že všechno, co potřebuješ, vlastně to, jak se učí, bys měl umět postřední, což se můžeme bavit, že u nás se ve škole neučíš učit samozřejmě, ale na své vzdálenosti, ale jeme tomu, že jsi trošku chytřejší, jak to jako dojde. A vlastně to, co se učíš na vejšce, pokud se nebavíme o medicíně, která je specifická, tak vlastně všechny ty informace už někde jsou a ty si můžeš prostě vybrat přesně to, co chceš a tomu se věnovat naplno, což je vlastně hrozně skvělý. Jo, je. Mimo jiné, život jako takový, kromě toho, že se dělává, že je fakt o selském rozumu.
ten rozhoduje 24 hodin denně. Jo. Já jsem měl dědu, který byl kovář a když si zápasil s Vreštenským a pamatuju si, že bylo 10-12 v dílně, ještě si pamatuju Měchy kovářské, tak jsme tam čuměli, že toto a ten říkal synku Ogare, víš, to je tak, on vždycky takhle pál, hral ještě na harmoniku a říká, jo, to vypadá, že ty budeš palit na víš, ale kurva, pamatuj si, dva tituly za jménem, dva před jménem, ale jak si koko, jde ti to na piču. Selský rozum. No. Yes. Takže to si tak vždycky nějak jako uvědomí. To je právě pak ta druhá věc v tom vzdělání, že to není jako zárukou toho, že ty lidi budou přemýšlet. No. Přesně tak. Bohužel teda, ale... No. Já v tomhle všeobecně si myslím, že ty bojový sporty, okolo kterých se točíme od začátku a je to náš život, tak ti do toho života dají strašně moc, protože ti naservírují to příjemný, to nepříjemný, občas sakra těžký a řešíš to primárně sám. No těm, co to doposud nepoznali nebo nezažili žádnou krizi, takový člověk může být, jako i do toho teenagerovského nebo pozdního věku, který fakt zatím měl zahradu a najednou přijde na tréninku někdo, kdo ho bije. A dostává se potlak, že? Dostává se na zem, nebo přijdou cvičení, které absolutně nezvládá. Kondičně, technicky, takticky si neví vůbec rady s tou situací, no a teď najednou nikdy tam nebyl, že? No tak to je velmi důležité, protože teď poznává, že i toto v životě může přijít, a nejenom v tělocvičně, ale mimo tělocvičně, a kdykoliv. No. Já to vždycky, když jsme dělali sebeobranu vlastně, protože jednu dobu jsme se fakt 3 roky intenzivně věnovali, jak to na ulici je, protože je to jiné, je to bez pravidel, není tam rozhodčí a nože. Já dneska, když vidím spoustu materiálu, to je katastrofa. 90 věcí vůbec nefunguje, jako, jo? Myslím si, že fungují 3, možná 4 základní věci. Zbytek jsou jenom balasty, jo? Na kterých to mají komerčně založené. Protože mimo jiné, už jsem to psal, nebo i někde jsem to říkal do časopisu, že všechno dávno bylo vymyšleno. Co se týče i bojových sportů sebeobrany, za těch tisíce let, co lidé válčí, co jsou lidi lidmi, tak je všechno, nikdo už nevymyslí nic nového. Jenom může vymyslet nový materiál, novou pomůcku, ale technika nebo něco nového ne. Jako, jo? To už je všechno vymyšlené dávno. A je to rizí, protože opustíme ten film a něco hobby, pojďme fakt na to, že je to na život a na smrt, jo? Tak tam se ukazují ty věci. Jo? Jo? A skončíš u toho nejjednoduššího, nejrychlejšího. Ano, přesně tak, protože když jsem někde četl, že kdyby plivanec měl vítězit na ulici, tak ho plivnu. Jo? No to sedí. Jo? To sedí. Jo? Yes. Jo, protože trénink tam, vzpomenuli jsme ty speciální jednotky nebo nejvíce, nebo dneska ty barety, protože v Rusku třeba ten krepový baret, jo, to je pořád, jako, to, jako kdo tam má, to je topka, že je uznávaný tak někde, když přijde mimo to vojenské prostředí a tak dále. Jo. Je něco fakt prošel, že? A dneska oni si tam, ty výběry víme, že jsou nesmírně jako náročné, jo, takže to neprojde jenom každý. A tam ti kluci taky to vidíš, když si pustíš na to YouTube, že Rusáci už taky teď pustili nějaké věci, jo, když ti zkušení instruktoři tam nastoupí a to vidíš, že ti umí, jo, a jak ti začátečníci tam plavou, ale za rok potom vidíš a naučil se, že, jako, že taky prostě je to, že jsem, mimo jiné, další zlatá věc je to, že sílu sebe poznáš, že okolí tě tlačí k zemi a ty pořád dokážeš stát, jo. To je další taková věta, která je jakoby do motivačních bonmotů, že? Že nějakých 25, které já jsem třeba vybral, co chci do té knižky třeba dát připravované a kromě nějakých 40 pravidel pro trenéry a to je jedno, jestli to trénujeme bojové sporty nebo hokej nebo stolní tenis, prostě myslím si, že těch 40 pravidel tam platí, že? Že to první z nich je, že umět trénovat a vést lidi je dar. A vlastně mě naplňuje pořád, že vidím tu transformaci těch lidí, ten transformační proces. Jo, to, že získáme titul nebo co, to mě nenaplňuje, protože pro mě třeba novou motivaci dneska, jestli Vako se prosadí to, že bude kickboxing na olympijských hrách, to znamená zřejmě asi v ringu to bude K1, jo? Tak pro mě novou motivaci, jestli by bude sloužit zdraví, vychovat olympionika. Neříkám, že získáme medaily, ale vychovat někoho, kdo splní ten nominační klíč. To je teď moje motivace po asi 2 měsíce nových obdržených informací. Yes. No, tam jako ten bonus toho trénování je za mě v tom, máme kickbox, máme MMA. Jasno. A ty kluci, když přijdou, tak někteří jsou prostě dravcí a funguje to a jede to, někteří jsou prostě na půl ňoumové, který ale po nějaký době prostě se z nich stávají víc chlapi, což si myslím, že je hrozně dobře, protože to v dnešní době není úplně populární pojem, ale furt si myslím, že tak by to mělo být. Ne, ten pojem je na místě, protože samozřejmě tím, že se zrušila vojenská povinnost, což já osobně, a je to můj osobní ale názor, byla chyba. Jo, mělo se 3 nebo 6 měsíců nechat. Jo, protože spousta těch frajerů, co je dneska do 35 let na mama hoteli, by hned vystřízlivěli. A za prvé by zjistili, co to je zodpovědnost, co to je pevný řád a každodenní disciplína. Jo, prostě mimo jiných teda věcí. Jo. A posuňme to dál. Hodnota,
co to je vlast, vlajka a hymna. Nevím úplně dneska, jestli to vnímá ta mladá generace, jako jsme to vnímali my. No vnímat to nemůže, protože jednak, co tě k tomu váže? To, co se tady děje, není vůbec veselý. To, co vidíš v novinách, není vůbec veselý. Co by tě k tomu mělo jako vázat? Je to těžký. Jo, já díky tomu, že jsem na vojně jsem nebyl, byl jsem schopen odveden, ale zrušili to, než jsem šel na výšku. Tak zápasy pod vlajkou v reprezentaci jsou něco, čeho si nesmírně vážím. Do dneška prostě to je pro mě jako hrozně důležitá věc. Ač mě tady sere ta vláda, sere mě tady strašně moc věcí, tak tohle to prostě pro mě znamená hodně. Ale to běžný člověk jakoby nezažije, protože prostě do represe dostane pár lidí v každém sportu, takže tuhle tu vazbu mít nebudou. A kde jinde tohle to získat? Máš nějaký nápad, jak tohle to v lidech probudit? Nevím, tak začíná to určitě v rodině, bez diskuze, okay. Pak by na to měla pracovat škola. Já tvrdím prostě, že chybí dneska předmět na druhém stupni, který by učil, co to je hodnota, jak se vlastně vytváří, co to jsou peníze, proč, co to vůbec jsou peníze, podstata a tak dále, ne keci obecné, ale co to skutečně znamená a vůbec to vysvětlit dobře, jak to vlastně funguje. Jo? Základy gentlemanství pro frajery, protože nejsem si úplně jistý, když nebyli v tanečních, jestli ví, jak se mají dneska chovat holkám, jestli co to je, když s ní přijdu restaurace, kdo jde první do dveří, kdo jde první ze schodu a takové ty základy. Nebo když přijde do společnosti a sedí starší lidi, kdo se první představuje a tak dále, protože myslím si, že je katastrofa pro většina lidí. Jak se umět trošku jako ošatit, protože je něco pravdu na tom, že šaty dělají člověka. Jo, a spoustu jiných věcí, jakoby, jo. A to tam, nevím, oni mají nějaké předměty, ale nevím, jestli to úplně splňuje to, co já o čem teď mluvím, protože určitě. My to děláme v rámci klubu, nebo když se bavíme večer, no tak ti kluci vidí, že kde se pohybuje, s kým se bavíš, jak to vlastně, že si umíš oblézt i jako glopatě, ale potom se umíš oblézt i jako businessman, jo, nebo něco mezi tím, jo. Nejsem si úplně jistý, jakože to tak jako plošně ta společnost má. Já jsem když si četl dopis, ten nevím, jestli ho psal Adina Mandlová nebo někdo. Nebo někdo z těch populárních hereček, a kdyby se to dneska zveřejnilo, tak to platí úplně jako spoustu jiných věcí na dnešní dobu. A ona tam strašně popisuje první republiku, a já to taky mám rád i ty filmy, které se točí z toho prostředí, že? Protože tam byly ty čaje opáté, prostě byla ta retorika, určité povolání byly na úrovni, což dneska není, že naopak jsou ty povolání haněné, což je třeba učitel. Učitel a doktor byl a pan řídící školy byli na vesnici nebo na malém městě tehdy největší persony a bylo, to dneska 100% není, že? Jo. Jako že není spoustu jiných věcí. A tam právě i v tom předmětu, co to je hymna, proč se to dělalo, co to je vlajka a co to je státní znak, a kdyby nahoru tu vlast chtěl někdo napadnout, takže první, co je, tak skáčeme a jdeme to bránit. Protože když se dívám na ty dokumenty, a to mám rád, ty starší generace, když o tom mluvím o chlapi dneska, který je mezi 80 a 90 a byli tehdy na té čáře, a byli ochotní dát to nejcennější hned bez váhání, což je život, že to je největší dar, jo, tak nejsem si úplně jistý, jestli dneska ti mladí by to tak jako s houfem chtěli jako bránit. Jo, a s tím souvisí další věc, že já jsem nikdy nebyl rasista, ale už mě vadí, co se jí děje nejenom tady, ale i mezinárodně. Jo? Jak celý ten muslimský svět se tady chce za každou cenu tlačit, jak se chce rozbít Evropa, její kultura, její historie, jo? A není to úplně dobře, že nedokážeme tomu říct rasantně ne. Protože my tam, to si málo kdo uvědomuje, bychom nemohli aplikovat absolutně nic. Jo? Pozor na to. A jestliže včera jsem viděl nějakou reporterku na CNN, úplně mi to cinklo, úplně nahoru mi to najelo a ta tam chválila, že dělala rozhovor s těma talibancema, že to je paráda, tak to se mi chtělo zvracet. Jako. No, tohle je jako velká otázka. Jo. Ten svět se propojuje čím dál tím víc, už jako roky samozřejmě, ale když to jde jakoby nějakou přirozenou rychlostí a poměrem, tak je to asi normální. I v historii byly kultury, které byly hodně propojené a fungovalo to, takže to je v pořádku. Teďko to nejde podle mě úplně dobrým směrem a celý je to propojený s tím, co jsi říkal. Základ gentlemanství pro chlapy. Hrozně hezký pojem, byl bych strašně rád, kdyby to fungovalo, ale dneska je tohle to skoro neslušný, že jo? Protože, no, protože to víme, co se děje všude okolo. Za mě je to taky špatná cesta. To je zle. Ale ta společnost tímhle směrem směřuje. Přijde mi, že je to jako úpadek Římský říše, trošku to se děje, no. Prostě už jsme na tom dojezdu a jdeme do háje. 100 největších firem na světě v lednu 2020 mělo takový, dá se říct, kongres a vyšla tam závěrečná zpráva a citace, nebo jedna z citací v tom závěru je, že stálý tlak na stále zvyšování se růstových obratových čísel je sebedestrukční. Mm-hmm. No tak jestli už to dneska udělalo takový závěr 100 nejbohatších firem na světě, kde je Microsoft, kde jsou největší automobilky, jo? A lidi, co točí největší peníze, jo? No tak něco asi na tom může, že to je zla.
je třeba to trošku jakoby změnit, že? No. Pak se baví s lidma, kteří dělají šamanské techniky léčení a žili 3, 6, 9, 15, 24 měsíců v pralese s těmi kmeny a ty ti řeknou, ti ví všechno, my víme hovno. A neměli nikdy počítač a neměli elektřinu, jestli mi rozumíš. Uh-huh. Jo, že to tělo jejich s tou přírodou je úplně jinak, prostě úplně jiná vazba, než máme mongdy my. Jo. Teď jsem slyšel v nějakém rozhovoru, že staří Slované i Keltové dokázali spoustu věcí se svým tělem, o čem my ani netušíme. To určitě. Jo? To určitě. Jo? Tak jako jo. Měli. Proto se to i vrací, nebo lidé, kteří mají ty dary, tak se to snaží vlastně jakoby pracovat a makat na tom. Jakoby, jo? Že není to jenom ta doba toho, té komputerizace té společnosti a těch technologií, protože je samozřejmě taková zajímavá otázka, že kde je ten konec, kde je ten strop toho vývoje. Jako, jo? Není. Jo? Protože jednou podle mě bude taky tlak na to, že na olympiádě už ty vole, stovka za 9, 4, 9, 6 je málo. My to chceme, protože do toho dáváme prachy, aby to běhali 8, 7. No ale pak přijde někdo, řekne ty, ale anatomicky a biomechanicky to není možné. Už tak, že se běhá po 10, je neuvěřitelné, jo? Že lidské tělo na to není postaveno. Jo? A teď to bude chtít někdo za 8, 5 právě, aby na to vydělal. No tak pak už to povede k tomu, že čip. Jo, a tak, protože oni chtějí vzít jako hotovost prostě lidem a chtějí všechno na elektronické převody. Jo, celé to tak jako směřuje. To je mimo jiné, je to obrovský zásah do osobní svobody a neuvěřitelné omezení. Jo. Nevím, jestli si to jako lidé plošně uvědomujou. Jo? No plošně ne, jo? Protože všem je pohodlný platit kartou. Já jsem tenhle v tom taky. Ač jsem si vždycky myslel, že jsem jako relativně v hlavě progresivní a přemýšlím dopředu a snažím se vidět věci s nadhledem, jasně. Tak prostě mám rád hotovost. Rád jdu na motorce, která nemá elektronické systémy. Prostě tyhle ty věci pro mě něco znamenají. Vím, že to nemůže přežít navždycky. Ale ty vole. U těch kart je třeba si, ano, je to pohodlné, je to rychle, ale je třeba si uvědomit, že podle karty platební do 30 minut ti vlčáci, když to dostanou za úkol, udělají tvůj psychologický profil hned. Jo? Už jenom podle toho, za co utrácíš, jak často, kde, kdy a tak dál. Jo? Nevím, jestli si to zase úplně všichni uvědomují. No, jo? Určitě ne. Jo? Tak jako si neuvědomí, že ten bankovní systém, my jsme na něm všichni, že není nic jiného, no tak jsme na něm závislí, ale to není to spásné, co tady je, jo, bacha. A to mě zrovna taky zajímá. Banka je normálně tvrdý hráč, jako banka je schopná, když bude průser, změnit regule během 24 hodin, aniž by ti to dala vědět, protože málo kdo ví, jo, zase plošně z normálních lidí prostě, když se o to nezdělává, nežije v tom, že celý bankovní systém na světě je nežalovatelný. Nežalovatelný, bacha. A od 1.1.2020 mají všechny banky na světě povolené ti ze 100 korun regulérně udělat 65 a nemusí to zdůvodňovat. Vlastně ti znehodnocují peníze. No. Samozřejmě jedna věc je inflace nástrojů, který vznikl někde v 70. letech minulého století, protože byl zrušený zlatý standard 1:1, kdy vlastně si mohl vyměňovat bankovky za zlato a bylo to vyvážené. Dneska je velký tlak některých odborníků, aby se to vrátilo a je to jedna z cest, jak to vybalancovat, ten průser, protože světová ekonomika je ve velkém průseru. Už před covidem, jo? A teď, jak jsi mluvil o tom, že jsou prolínání těch kultur, že je to přirozené, tak pojďme teď úplně selským rozumem, že? Dáme všechno stranou. Už od prvobytně pospolné společnosti přes středověk. Za prvé, často slyšíš, ty vole, toto nemůžeš začínat, protože je zlá doba. A já na to řeknu, kurva, kdy byla dobrá doba? Byli lidi ve válce, kteří určitým způsobem dokázali obchodovat, že? A to vidíš mrtvoly, máš tam velký psychický stres a přesto někteří lidi dokázali být číkovně a pec chleba a umět ho prodat, jo, třeba, jo, nebo cokoliv jiného, nebo Schindlerův seznam, úplně typický příklad, že, jo, a ještě zachránil vlastně životy, jo, takže kdy bude ta dobrá, proto já chci říct třeba i těm mladým lidem, nebo nevím, jaká je sledovanost, nebo jaké spektrum tady toho koláče, jakoby, ale nenechte se nikdy prostě zlákat těmi pesimistickými názory. Takové lidi je třeba ostřihávat hned pryč a nevěnovat jenom sekundu, protože je to pro vás brzda. Jo, je třeba fakt mít tu vizi. Jo. Viděl jsem to na sebe, v našem podnikání a viděl jsem to na sportovním klubu. Že jo. Protože my ty obě ty cesty máme od nuly. Z nula. Žádná podpora, z nuly jsme to vybudovali. Jo. Jak firmu vlastně bývalou moji, tak vlastně klub. Jo. Takže, ale abych to dokončil. O co vždycky běží? O nerostné suroviny? Protože jenom si vezme, že na čem dodnes sedí Rusko? Z toho jsou všichni nervozy, všichni Ameriky. A pořád, bacha na to. Jo? Pozor na to. Jo? Ať je to Rusko, jaké chce, tak sedí na obrovském nerostné vejci. Všichni by ho chtěli, že? No, jo? Ale do Ruska nikdo nepůjde, naštěstí. No, zatím. Jo? Pozor na to. Jo? Pozor na to. No jasné, jasné. Jo? O co šlo potom? O politickou, ekonomickou nadvládu s tímto spojenou. A když půjdeme do válek, no tak víme, že za rohem byla
krásná kočka, já ji chci, mám jinou manželku, vyměním to, beru armádu a jdu si pro tu frajerku. A samozřejmě to tam vyčistím, že? Jo, když to jako zjednoduším, ale pořád to tak je. Jo, místo studené války je dneska vlastně válka o data a o informace. Jo, a to pokračuje pořád, to si vlastně běžný člověk z hodníku ani neuvědomuje. Jo, a to je neskutečně tvrdý boj. Jo, a proto to všechno je a proto to nastává. Jo, jo, protože já samozřejmě jsme se tady dneska bavili o nějakých autorech, tak šáhneme do toho, z čeho já, někomu to může být blízké, někomu ne, určitě Deepak Chopra, co se týče zdraví vlastně, spousta dalších titulů, co se týče gentlemanství vůbec toho, jak by se člověk, paní profesorka, tuším, že Jana Hogenová se jmenuje, vynikající prostě hovory, jo, vynikající prostě názor na život, jakoby. Jo, tento Poláčeka jsme už tady, toto já třeba čerpám hodně z lidí, Ray Dalio, bilionář vlastně, ale dneska on na tom systému vydělal a dneska ho celé vlastně kritizuje, říká, že to je špatně postavené, protože měl tu zkušenost a dneska to chce prostě učí, že ho přednáší, jak by se to mělo dělat jinak. Mm-hmm. Jo? Čili toto Dan Peňa, který mimo jiné, jestli se nepletu, taky speciální jednotky a potom vybudoval vlastně firmu, tak ten dneska taky lítá a učí. A všichni jsou to lidé už ve věku, čili nesmírná zkušenost a hlavně praktické věci, ne nějaké teoretické žvásty, které mnohdy se učí na těch školách, jsou na život úplně pro hovno teda, musím říct. Jo? Jo, protože píš stať o direktu, když ho nikdy nedělal. Jo? Jo, jako rozumíš, jo? To je prostě, když tě nikdo silně nechytl do klíče, nenasázal tam ti ty kolena, tak vůbec do té doby nevíš, co to kurva je. Jo. No, ale jsou tady odborníci na to, že? Kteří nikdy nic a neudělali jeden klik, ale mistři světa, vole. To je jasný. No, jasný. Když si nějakou bankovní systém a tohle dobře pohybuješ se v této oblasti taky už jako x let a zlatý standard, tím, jak se to vyvíjí, tak se děje to, že peníze jakoby se devalvují, bude se furt tisknout další a další a tak nějak to plus minus teda se jako drží, aby to nespadlo. Ano. Nicméně jsou státy, kde už to stalo, prostě řekli, škrtli 3-0 a bylo to. No, začnu tím. Já jsem původně vystudovaný ekonom. A když jsme začali dělat vlastně vůbec do těch kovů nebo do klenutu před 30 lety, tak jsem se musel všechno učit znovu, tak jako od zlatníků, od lidí, co v tom oboru dělali. A teď jsem se za poslední 4 roky musel dovzdělat celé, jak to fakt funguje. Naposlouchat spoustu dokumentů, nejenom tady, od lidí, kteří nejsou puštěni do tisku a tak dále, ale zvenku, abych to celé vlastně fakt si rozklíčoval, jak to je postaveno. A musím říct, že těch přes 300 let ten monetární systém, který se dneska třepe v těch základech, je fakt udělaný tak, že je to jeden z nejvíce vydělávajících biznisů, jo. A to by ale jako klientovi dávají úplně hovno. No, tak proto může to vydělávat. Tak, přesně tak, přesně tak, jo. Protože v momentě, kdy byl standard, tak za prvé úplně jiná regulace, jo. Jenomže Amerika bohužel už byla tehdy v rámci mezinárodních obchodů tak zadlužena, že to ti partneři nechtěli akceptovat, takže se to prostě bylo nuceno zrušit, jo. Dneska velký tlak, aby se na to vracelo, jo, protože já jsem ani neznal ty měny a bylo možná i stovky měn na světě, které se nikde neučí, nikde se to neříká. A protože neměli právě žádné krytí, tak během 10 až 40 letého horizontu spadly. Mm-hmm. Zero, nula, roztočila si periflační spirála, konec. Jo? Oni dneska samozřejmě používají nástroje a ne všechny jsou fair play, proto byla i velká krize 2008-2009 a spoustu se zametlo. Čili i kdyby nebyla korona, vznikla by tu nebo by se nastartovala další druhá prostě fáze té finanční prostě krize, která tady je a teď to korona celé přikryla vlastně ty dva roky. Jo? No, ale peníze od letošního ledna 4x rychleji padají denně a to se nikde nepíše. 4x rychleji, to tak je. Jo? A když jsme u kovů, tak kovy nikde nebyly nula. Nejbližší je lidem asi zlato nebylo nikdy nula. A nikdy ani nebude, protože vždycky se to bartruje, to málo kdo ví, speciální jednotky na celém světě, když jsou nasazované, nedostávají měnu toho státu, dostávají zlaté slitky, že kdyby se něco stalo a oni se dostali do civilního sektoru, tak ten ví, že za ten zlatý slitek všude. Dostane všechno všude, na celém světě, v každé prdeli. Jo, protože v každé prdeli ti lidi to zlato znají a ví, že ho vždycky můžou vyměnit. Proto to tak bude, co je lidstvo lidstvem. Prostě jo, dokud se to nezmění. Nevím, co chystají, kdyby to celé spadlo. Jestli budou přechodně kovy, nebo by byly jenom elektronické převody, to nechci si tady hrát na mistra světa, jo, to nevím. Mm-hmm. Ale vím určitě, že když mám doma 10 gram nebo unci, tak za ně vždycky cokoliv dostanu, to vím 100%, protože to tak je. A procestoval jsem něco a taky jsme byli v různých situacích, tak to mám vyzkoušené, že to tak fakt funguje. Nahledě na to, že za druhé světové války spousta Židů zachránili ty brdoše jako život, že? Bylo to minimum, ale zachránili se, jo? Protože ten gestapák nějaký nebo ten sesák se nechal uplatit. Nebylo to samozřejmě asi velké množství, ale některé životy to určitě zachránilo, že? Jo? A to je taky dobré téma, druhá světová, protože já mám rád historii faktů,
A teď existuje na YouTube výborný materiál, myslím, že pan profesor Sláma tam je a má tam dva hosty vlastně a tam ten jeden říká právě, že říká pozor, pánové, sledujte tok peněz a od toho se všechno odvíjelo. A musím říct, že jsem se tam dozvěděl fakta, které jsem se nikde nedočetl, nebyly v žádném dokumentu a jsou fakt zarážející. Jak fungovaly třeba Spojené státy a spoustu jiných věcí, takže není to tak, jak se to v těch filmech nebo jak v čem já jsem vyrůstal a tak dále, že jako spousta jiných věcí, že. Jo? Takže je třeba se fakt vzdělávat a já doporučuji všem, že nemít strach, koho nebaví ekonomika nebo vůbec ta oblast, ale aspoň ty základy si jich poslechnout a umět ze svou výplatou manipulovat. Jo? Prostě. No, jasně, jo? Jo? Protože ani jsem mockrát neviděl, že se učí ten vzorec, že 7 plus 2 plus 1 je, jestli se nepletu, prostě 10. A těch 10, že si vysvětluješ dětem nebo teenagerům, že těch 10 je, může být 10 korun, 10 tisíc, 100 tisíc, milion. Jak jsou šikovní, tolik si vydělají. Ale že 70 jsou náklady, čili nějaký leasing, bydlení, ošacení, telefon. 20 je rezerva, kterou si do něčeho dávám, smysluplného, s prominutím za ten výraz, ne do pičovin. Jo, že jsou tu na trhu nabízené úplné nesmysly i ve finančním sektoru a moc. A moc. Jenomže lidi to neví a právě se cíleně vlastně spolehá na to, že ti lidi nejsou vzdělaní, tak se jim to nabízí. A lidi potom neumí vzít kalkulačku a spočítat si feedbacky. A ta jednička poslední znamená, že se můžu za těch 30 dnů nebo 20 dnů, protože zbytek je víkend nebo odpočívám, za těch 20 dnů té dřiny nebo toho výkonu odměnit. Čili můžu si koupit dobrý wellness třeba za tu jedničku. Jo? No a mnohdy ale víme, že lidi to mají pomíchané, proto vznikají nesmyslné to, že lidi si dneska půjčují na Vánoce, na dárky, na dovolené a potom je to prostě dohání. Ale to samozřejmě souvisí s tím, že chci se tlačit do životního stylu, na který zatím nemám, nebo chci věc, na kterou si neumím zatím vydělat, jo, protože používat hypotéku, leasing je standardní, jenom to musí mít dobře spočítané a nesmí mě to prostě zvalcovat. Jo. Musí to být do té sedmičky prostě. Jasné. Toto by se mělo učit už, nevím, na základní, na střední školách, jako, jo. No. Jo, a to tam, nevím, jestli to tak s nima dělají, ale myslím si, že ne, no, jo, v těch předmětech, protože mnohdy to učí tělocvikáři, jo, a proto to tak vypadá, 90% knížek tady napsali banky o finanční gramotnosti, jo. Učí tam, jak se vlastně otevřít toto. Já říkám, jo, učte to, ale pak jim řekněte taky, že ty peníze máte drahé a že když nesplní toto, tak je to dožené, úplně to zrujnuje. Mm-hmm. Jo, protože to ty lidi neví, já ti nechci tady obavit, protože je tu strašně moc exekucí, jo, ale to procento těch exekucí je tu taky proto, že ten stát nevzdělává ty lidi. Spousta lidí si to zaměnilo samozřejmě sami, že jsou prostě hloupí nebo dělají kroky, které by normální člověk nedělal, jo? To bez diskuse. Ale taky je tam procento, že je to tomu systému, že nevěděli. Jo? Tím to nechci omlouvat samozřejmě, jo? Ale je to tak, to je třeba si uvědomit. Jo? Že to se jmenuje vlastně takzvaný index finanční gramotnosti a říkám, u nás je mizerný. My jsme v rámci investování, přestože tady jsou lidé, kteří vydělali velké peníze a investují, jsou šikovní. Tak ale plošně, když to vezmu, tak v rámci světa jsme tady za pravěk, prostě, jo? Stejně jako Slováci, stejně jako Poláci, jo, pozor, jo, jo. Takže celá varšavská smlouva je tohle trošku pasti. No a jinak vlastně odborně se těm tištěným penězům, které nejsou ničím podložené, říká takzvané fiat měny, že? A dneska je to roztočený rotátor a tiskárny jedou a valí, že? Jo? A tím a oni to samozřejmě regulují a ne úplně dobře, že? Jo? Takže, no, když přišla ta první korona krize, tak někde vylezla informace ve zprávách, že průměrný úspory české rodiny jsou asi 30 000 korun. No. To je na tip-top na měsíc života pro rodinu. No, jakože tak my jsme se za 30 let neposunuli a takové ty, jak byly ty bonmoty pravicových stran, že utáhneme si na 7 let do pasky a doženeme rakouskou hovno, že? Jedna věc je to vyhlásila, ale druhá, aby oni to nastavili a fakt to komunikovali a sami to dělali. Že vidíme to teď, něco vyhlásili a sami to nedodržují, že těch afér bylo moc. No, tak to je zděšení, že? To nejsou elity. Nás neřídí elity, že? Že vůbec to je potom, co to je definice elit, jak to vypadá. Jo? A to taky se nevysvětluje ve školách, že? Protože pak bychom je uměli vychovat. Jo? Nikdo nechce. No jasně. Že je pohodlnější by dali bysta. Dneska je takový výborný pojem, že politicky korektní nebo politická korektnost. No to se rovná dneska lež, jo? Rovná se lež, úplně jasně. Jo? To je katastrofa, kde jsme se dopracovali. Jo. No, dopracovali jsme se do doby, kdy přemýšlíš, co můžeš říct, což si myslím, že je ten největší. To je velmi špatně, protože já jsem v 89. byl jeden z prvních, kteří skákali z lavic, aby se to změnilo. A jsem z toho úplně deklasovaný.
kde to jde, no. Jak politicky, tak ekonomicky. Jo? Nejde to prostě dobrým směrem. A taky jsem neslyšel, že by někdo řekl dlouhé roky, my jsme byli na startovní čáře v rámci RVHP jedničky a jsme ve středu Evropy. Takže co by nám jako mohlo špatného hrozit, když tu jsou šikovní lidé a šli bychom těma vlastníma cestama, ale těma správnýma. Je? Ne tím, že rozdělíme republiku na dva malé státy, jo? Tím, že ji rozprodáme v kuponové privatizaci a spoustu dalších věcí. Že? Jo? A to se nebavme teď, kolik miliard tady vlčáci vydělali na celé koroně, že? A cíleně. Jo? To je jako no, prostě jasný. Ve stavu války je to na kulku, bez soudu. Jako, jo? To určitě. Jo? Určitě, no. Když jsi nakous Fiat Money a tyhle ty věci, jak ty koukáš na kryptoměny? Určitě si o tom něco musel přečíst, zaslechnout. Já sám v tom nemám nic, jakoby, ale znám firmy, které na tom profitují, anebo profitují na takzvaných těch blockchainech, to znamená profitují na těch tisíce operací, které každý den na světě vlastně jasně. probíhá a oni z toho inkasují mikroprocenta a ty strádají. To má smysl, protože si myslím, že to není přímá investice do těch kryptoměn, že jo? Protože ta kryptoměna vidíme, jak zaprvé skáče, že ta nestabilita nebo ty rizika jsou tam dost velké, ale asi pro dynamický typ investorů a pro ty mladé lidi to asi má smysl. Jo? Takže přijímáš to jako regulární možnost investice? Asi jo, ale já bych tam dal jenom peníze nebo část peněz, které vím, že můžu hodit do kanálu. Jo? To se vůbec neporučuje. Že prostě asi to tak je, jo? Ale to nechci říct, prostě, že to nemůže něco vydělat, jestli mě rozumíš, jo? Nebo tak jako, proč to vlastně vzniklo, je třeba si říct, je? No protože ten systém, který tu monetární je, už to ty lidi sralo, tak chtěli to vlastně obejít. Ale pozor na to, protože víme, že některé země to zakázaly. A docela pod tvrdými sankcemi, buď je to zabavení majetku, nebo i prostě tepláky na nějakou chvilku, aby si se zpamatoval. Jo? Nevím, jestli je to úplně dobře, ale zakázali to. Jo? Protože pořád to funguje na nějakém systému a energie, že? A zatím to tolik nenarušuje ten současný systém, protože bankovní a politický systém za posledních 25 let mají nesmírně silné pouto, které to nikdy nebylo. Což není jako dobrý výsledek, že? O tom se nepíše, ale není to nic dobrého. Jo, plošně. Jasně. Jasně, je to tak provázané, že to je nezdravé, nezdravé. Jo? A v momentě, kdy jim tady tento kšeft nebo podobné kšefty, co budou a chytří lidé něco vždycky vymyslí, narušovat, no tak se najde to, že jim to někdo vypne, že? No. A pak nevím, co lidi, když tam mají neinvestované, zasne to, zero, jo? Je to stejně tak, jak ti může zmizet prostě tvoje konto, jo? Prostě to není nic jako garantovaného, protože ty garance se mají vyplácet z takzvaného garančního rezervního fondu a to víme, že ten nemá prachy pro všechny, to se akorát nikde nepíše. Jo? To lidi tam jdou do té banky, protože tam chodí všichni, nemáme kdy jinde jít, jako, jo? Ale pozor na to, kdyby přišel fakt velký smeták, jako tak nic, to je dominovým efektem. Teorie říká, že možná každý 12. by něco dostal, určitě ne celé své prachy. A jinak je uzákoněné, vlastně on to přednáší doktor Staně, nebo já ho pana profesora poslouchám rád, jako, ten říká, jestli se nepletu, že v České republice v horizontu jednoho roku v 7 splátkách, takže aby jsme byli konkrétní, když tam bude 100 000 a bude velký průser, a tak do 94 si oni berou na sanaci záchranu banky, nemusí ti to zdůvodňovat, protože nemusí, tobě zůstává 6 tisíc, 6% a dostaneš to v 7 splátkách v horizontu jednoho roku, Slováci jsou na tom o něco líp, dostanou 8. Toto, co jsem teď řekl, si myslím, že neví 90% lidí v tomto státě. No, určitě ne. Jo? To znamená, že co máš v bance, tak je takhle na hranici. Dneska platí, a to není žádná teď jako nějaký bonmot nebo nějaká reklamní fabulace, prostě dneska čím víc peněz máš na účtě, tím více tam ztrácíš. Čili já dneska říkám lidem, mějte tam jenom fakt nějakou nutnou rezervu a zbytek určitě rozinvestujte. Část do nemovitostí, část do kovu a část třeba buď do nějaké kryptoměny, co třeba uželíš, když bude průser, anebo do nějakého smysluplného finančního produktu, ale smysluplného. Že tu jich je 80% na tomto trhu nesmyslných. Prostě. Jo? A nic z toho nebude. Nehledě na to, že za 20 let, když vám řeknu, že tam máte nastraných 1,5 milionu, tak ten 1,5 milionu bude mít za 20 let hodnotu 1/3 současných peněz. Jestli peníze budou v takové podobě, to taky nevíme, že? Jo, tak, čili jo, tak to je, čili doporučuju toto ono, takhle. Jako. No, to je jako hrozný masakr, když to takhle nakreslíš celý, no, je, ne. Tak tyhle, ne, jak to když vlastně opravdu začneš studovat, jak to všecko je a kdo hýbe světem, tak je to na posrání. Jako. No, ale i přesto je třeba být pozitivní, že? A hledat ty cesty, tak já vždycky říkám, každodenní heslo, hlavně jíst neposrat. No. No. Hlavně jíst neposrat, ráno se probudíš a hlavně jíst neposrat. No, přesně. Yes. Přesně, tak to taky patří k tomu topovému nastavení té hlavy, že? Jako těch oblastí, co musíš vlastně, čím jsi starší, tím víc zjistíš, kolik toho musíš řešit, nebo by si měl. Ano.
A je to jako docela fičák samozřejmě, je, ale je, tak je, je to tak prostě. No. Je a právě proto je, protože dneska ti lidi, zejména mladí, je, je třeba, aby byli hlavně dobří time manažeři. Je tlak velký, velký tlak informací a je, je třeba umět si to dobře rozvrhnout. Proto my tam vlastně dáváme i to, že je dobré, aby v tom životě doprovázeli vlastně ti čtyři doktoři. To znamená doktor strava, doktor klid, doktor pohyb a doktor štěstí. A štěstí je ta cesta. Když to vezmeme na bojové sporty, vrcholem štěstí není získat titul mistra republiky, mistra Evropy, mistra světa. Je to příjemné pro tebe jako pro fightera, pro trenéra, pro celé okolí. Ale je třeba, aby už od toho dětství ti někdo vysvětloval, anebo když si teenager, že ta cesta, co jsi vydržel, je vlastně to největší štěstí. Jo? I ty krásy, i ty útrapy, které to přináší. Protože nejsou to jenom krásy, že? No, rozhodně. Jo? A je dobré i občas prohrát, protože ta prohra je, je feedback. Je to sebereflexe, co jsem třeba nezvládl, nebo co jsem udělal špatně, nebo už jsem byl moc namotivovaný, nebo už jsem byl moc v úvozovkách namistrovaný, že ho smáznu a najednou se to ukázalo, že byl jsem já ten, kdo byl sekundantem, kdo neučoval primární tempo. Jo? Jo. Jo. No. Jo. Ještě jsme chtěli probrat tu sandu trošku víc. Já pro, na, na úvod jenom pro ty, kdo neznáte pravidla sandy, čínský box se tomu taky říká. Ano. Je to v podstatě kickbox s low kickem, ve kterým je možný házet soupeře, ano. Zapasit se na vyvýšené platformě, která je 8x8, jestli se nepletu. No, je to oproti normálnímu ringu Maracana, no. Je to velikánský a je možný soupeře házet dolů z té platformy, což je taková specialitka čínská prostě. Tak, výška je necelých 90 cm a je to obloženo ještě dvakrát, vlastně 2 metry od té platformy, na výšku asi 30 cm, buď žněnkama, nebo takovou, ty originální čínské platformy tam mají foukačku anebo, nebo odpružení, protože ti lidi fakt lítají z velké výšky. Nejsou tam teda provazy, je to čtverec a na rozdíl od MMA nebo samba už se nezápasí na zemi. Jinak co se týče stand-upů a těch nástupových věcí vlastně, tak jsou naprosto zhodné, tam není žádný rozdíl. Amatéři vesta a osmičky, rukavice, profi bez chráničů, můžou být i dneska MMA rukavice, když se to domluví na profi titulech, nice. Jo, ano, ano, a z koleny. A to může být i na lejtaj, ale už byly dávno, jmenuje se to King of Sanda, hodně materiálu je na YouTube. Právě Muslim Salichov, kterého jsem tady vlastně zmiňoval, je jediný vlastně doposud, který dokázal těm Číňanům dávat na prdel. A potom jsou takové porovnávací zápasy vlastně mezi Čínou a Tajskem. Taky. Jo, takže ten King of Sanda tam má jako velkou reguli, mimo jiné člověk, který když začínalo v Americe MMA, UFC. Já teď to vyslovím asi podle toho, jak mě učili vyslovat angličtinu, ale vím, že někdo to říká jako Kungli, já řeknu, že Sungli, jo, protože tak si myslím, že asi to je, ale on možná sám někde prezentuje, že Kungli, tak když si vezmete jeho staré videa, tak on když přišel do Ameriky a zápasil, a to byl sandista, tak je všechny cvičil. Za prvé excelentně uměl nástupy, zamykání kopuře sanda, na rozdíl od těch jiných plnokontaktní disciplín se liší tím, že je tam takzvané specifické zamykání kopů, a to i hajky, které já jsem nikde neviděl tak zamykat. A ještě to umí z toho hodit ti frajeři. Jo, protože když jsme u Muslima Salichova, tak toho jsem viděl jednou normálně puška neboli front kick prostě z přední nohy na něho. A on vlastně v té rychlosti, v boxerce, krátký sidestep, přední ruka, přední noha, to bral a hodil frajera ven. Jo, si to zkuste na tréninku, jak je to strašně jednoduché. Hodit frajera 4 metry v rukavici, chytit ho vlastně v té rychlosti, rychlý kop, ne nějaká pomalá zračka. Jo? Yes. Salichov byl výborný, tam jako komplexní všechno. Ne, hlavně uměl všechno a neskutečně inteligentní kluk a skromný. Výkonnost neuvěřitelná jako, jako kondice a hlavně oni na těch místocích světa dělal takové, to je pán zápasník. On když viděl, že dostal soupeře a už z prvního komba, tak viděl celý ten turnaj, takže viděl ten průběh, že kdo na něho jde. Ať to byl Čínan nebo Iránec nebo jakákoliv země. A pustil tam dvě komba a zjistil, že borec už to nedává. Tak normálně povolil a nechal ho ten zápas. Jo? Někde asi, když měli tu taktiku danou, že je třeba to knockoutovat, tak jsem viděl i tvrdé knockouty, ale xkrát jsem viděl to, jak pustil frajera zpátky několikrát do zápasu, aby si to celé pinkli. Přitom ho mohlo vystřelit do 10 vteřin. A znovu to už se dneska opakuju. Backkick jsem na vlastní oči neviděl tak rychlý, tak tvrdý, jak měl on, protože přes vestu to lámalo 2-3 žebra. Yes. A znělo to, jak když štípeš dřevo a frajer letěl 2 metry a už se nezvedl. Jako. A přitom neskutečně, jo, to je taky ten paradox, že když něco fakt umíš, jak to funguje všude. A na každého, že na tom světě se nesjedou troubové, že? Mm-hmm. To jsou nejlepší frajeři z těch zemí, že? A fakt vlčáci, jako topoví fajteři, jo? Strašná už máš oko, všechno,
A všichni říkají, pozor, bude Becky, bude Becky. A stejně to tam přišlo, že? Buď hned, nebo v průběhu kola, jo? Takže je to fakt tak, že když se něco... To já vždycky říkám, dá se vyhrát i Republika, i svět, i Evropa na direct low kick, dá se to, ale pak ho musíš umět do 10 tříd lépe než všichni ostatní. To znamená, nechytatelná kombinace, pokaždé trefuje, je přesná, je rychlá, prostě je nekompromisní, pak ano. Ale jinak ne, protože jak tam dostaneš kreativního frajera, proto já to mám rád, vlastně, když lidi jsou univerzální a tak to i učím, aby, že od nás ty děti už umí prostě po 3-5 letech kopat fakt všechno. A jí se to snaží, aby to dělali v tom zápase a nedribuje za to, když to nevyjde, jo? Jo, že když si to třikrát na ten backkick nachystá a toto, tak potom si řekneme, proč to nevyšlo, ale nekolabuju tam, když to nevyjde, jo? Jo, i otočka se tam může objevit, proč ne, akorát si nezačínat, že? Protože je to ze zadní nohy a pokud ji nemáš extrémně rychlo a nevěříš si na to na 100%, je to bruser, že? Tam zkušený fraje hned ti povolí a hned si, buď tam přijde cinga nebo nějaká odměna hned, že? Jo, čili, ale to se samozřejmě, to taky s tím souvisí, že? Protože ti topoví, ti si to dovolí, že? Jo, to jsme se bavili vlastně o tom o Procházkovi vlastně teďkom, že? Protože je to jistý fenomén a zajímá tím, že má na to náhled než 90% těch jiných frajerů. Žije to, opravdu to žije, není to žádná maska, není to hrané divadlo vlastně. Jo? A mluví o flow, což málo kdo z těch jako borců o tom hovoří. Jo? A ten, co předvedl vlastně ten loket z otočky, tak byl parádní, že já bych to chtěl akorát potom, když v tom rozhovoru, nebo pro lidi, co to třeba nemají tolik nastudovat, nebo začínají se mít sporty, nebo i ti trenéři, že pracovat ve flow je to, když 3letému dítěti dáte Merkur, stavebnici, a ono si 6 hodin hraje a zapomene na ten čas. A tvoří, nikdy to nevidělo a jede prostě, bere a tvoří. A nezasekává se a ten čas mu uteče, jak kdyby 1 minuta. To je flow, jo? Ale flow, o kterém mluví Prochy, tak to už je flow, kde už jsou nachystané věci. Mm-hmm. Jo, protože nikdy by ten loket z otočky tam nebyl, kdyby ho neměl v rejstříku, kdyby ho neměl natrénovaný. To nikdy nevytáhneš takový trumf. Jo. To se neděje a bohužel mnoho lidí si myslí, že to udělá, nebo že v zápase přijde něco, ne. V zápase funguje to, co máš natrénováno a to samé je sebeobrana, tvrdá, protože ta je jiná. Já znovu se zopakuju, není tam rozhodčí, nejsou tam žádná pravidla na ulici, že? Jo, takže ti, co stojí kluci na dveřích, nebo co jste se prali na ulici prostě i z ničeho, nebo z provokace, nebo něco, tak to víte, jak to tam chodí, že tam prostě to je buď a nebo, že? Jako, jo. A tam není čas na rozcvičení, na bandáže, na masáž, na prohlídku předtím, jo, tam se jede hned, z fleku, jo, takzvaně z fleku. Takže, no. Jsi narazil na tu flow a na to, že to prostě uděláš nějak jako zázračně na jednu out of blue, to se neděje. To samé je jako hodně skloňovaný téma, to je jakoby mentální trénink, prostě přemýšlení o věcech, imaginace a tyhle ty věci. Ano. Všechno si myslím, že má svůj význam a má to něco do sebe, ale musí tam být pod tím ten základ toho, že jsi to jako někdy dělal. Takže když si budeš furt představovat přední zadní a nikdy si ji neudělal, tak ti najednou neudáš skvěl. Ne, to je bez diskuze. Jedná se o určitou formu takzvaného ideomotorického tréninku, já to používám dlouho. Děláme třeba to, že já nejsem zastánce, protože zase každý trénink to má jinak a každý organismus potřebuje něco jiného. Ale já už týden předtím padáme dolů, když jedeme, třeba teď jedeme na Republiku příští den do Teplic, jo. Takže v neděli ještě taková střední úroveň tréninku, už to není nějaký záběr, jakoby. 10 dnů už nešáhy na činky, už ani neposílu nic, prostě aby to bylo jenom všechno ve švihu. A děláme v různých fázích tréninku, zejména to dávám na závěr, jak už mají tu tréninkovou lehčí jednotku třeba za sebou, nebo tu střední. Postavím je do gardu, zavřou oči a představují si svoji nejrychlejší kombinaci. Mentálně je klid, oni to jedou a já pak na impuls natlesknutí otevírají ty oči a jedou to s nasazením jako pitbull, kdyby 14 dnů nežral a viděli tam toho frajera. A takhle třeba udělám jenom 5 kombinací, já nejsem zastánce jich dělat 20. Stejně jako však pamatuješ moje rozcvičky, že já jsem vždycky dával 5-6 základní a pak jsem se ptal, chceš ještě něco nebo ne. Ale někteří zase Jirka Havránek, ten potřeboval třeba hodinu skákat. Jo, nebo poprvé jsme viděli toho Salichova, vzpomínáš, 2006 v Itálii, co ti Dagestánci tam dělali. Já říkám, ty vole, snad to nejde za chvilku na zápas, ne? To byla šílená rozcvička, jo? Ale jim to asi sedělo, jo? Nebo prostě nevím, no, jako. Jo, mě to někdy připadá jako moc, ale u někoho to funguje, no. Tak proto vždycky říkám, že třeba si, nebo věřit tomu, co víš, že ti maká, že? Najít si ten svůj způsob. Přesně tak. A každý ho může mít jiný, že? Jo. Takže. Když jsme byli na Vaku, tak tam ruský nároďák během celého turnaje regulárně trénoval. Prostě ráno šli výběh, pak se normální trénink a prostě během celého turnaje. Čili ti, co aj by vypadli, tak jeli furt vlastně. No, ale i ty, co postupovali. Oni prostě... musím říct, že toto je samozřejmě tvrdá nekompromisní škola. Ne každý to chce akceptovat, jo.
A pořád vlastně Rusko za prvé ty úpolové disciplíny, oni to mají v rámci výuky na základních, na středních i na vysokých školách. U nás to není, je to velká chyba. Poláci v tom byli, oni byli vždycky teda vepředu oproti tomu a Poláci to měli. Jo. Já jsem dlouho nevěděl, že za totality vlastně, když byl v Polsku na škole tělocvikář, tak měl ruského asistenta. Mm-hmm. Proto Poláci, když dneska přijdou na jakýkoliv zápas nebo na jakékoliv fullkontaktní nebo bojové sporty, tak tomu rozumí, protože všichni to cvičili. Ať jim je 70, 60, 30, všichni to mají ve škole. Aspoň ty základy. Což tady není, že? Když to sám nenašel, tak jsi tomu nerozuměl. Ani jsi nevěděl, jak se naučit pát, na to, že nějakou techniku, hod, kop nebo něco. Jo, a to je podle mě chyba, protože to souvisí s tím, kdyby se něco semlelo, tak jak na tom budem vlastně. Jo? A nikdy nevíš, co. Jo? Je vždycky dobrý být, jo? Prostě aspoň ten základ mít a být připraven. Jo? A vždycky říkám, já to nikomu nepřeju, ale když si zítra bude třeba kdo trénuje rok, dva, tři, půjčit někdo bez dovolení 1000 korun na parkovišti, tak je třeba to řešit, že? Že bez dovolení to nejde. A teď je x způsobu řešení, že? Ano. Jo, nikomu to nepřeju, ale já říkám, když se do té situace dostanete a trénujete 3 roky, tak za 3 roky už ta technika by měla být už rasantní, tvrdá, přesná, anebo to kombo, jo? Tak prostě já jsem byl chovaný dvakrát, říkám po třetí lískám, jo? Když je ten prostor, že tam dvakrát vysvětlím, že se ta 1000 nebude půjčovat bez dovolení, tak se to snažím vyřešit verbálně. Po třetí už to neříkám. Po třetí lítají Livance. Jo? Prostě. Ale v tom případě už nekompromisní, protože tam už není jako řešení. Jo? To jsme na tom, že někdo mi něco bere nebo mi chce ublížit. Že? Jo? Což není sport. Že? Jo? A právě to je rozdíl. Jako je dobré si zatrénovat občas bez rukavic, úplně to změnit. Bez bandáží, bez ničeho a takové věci si udělat. Jo, nebo někdo, že mě chce zbít tyčkou nebo naraženým půl litrem, protože to je změna, protože když 15 let trénuješ v ringu, máš tam ty rukavice, si střelec, výborné. No ale najednou se v tom oseš taky, to je překvapení. Já zažil jsem to, takže to vím, jak ti kluci byli špičkoví a najednou, jo, nebo naopak se přizpůsobili, jo, parádě, jo, ale to je menšina. Jo, je to jiné, je to dobré si to občas změnit, jo. My jsme se třeba nikdy nespecializovali na zem, ani jsem nikdy netvrdil, že známe ty základy. On vlastně hodně, jelo se to jednu dobu, když Veřma přišel k nám vlastně, že Radek, že ten to měl zmaklet tady z Pentagimu a je v tom excelentně, to je zemář parádní, jo. A takže ty základy, jo, ale spíš my jsme zaměřili na ten stand-up a na to, jo, ale aspoň na té zemi umíme, když by se, dobře, většinou to taky bylo, že jedna, dvě nevyšlo a už to šlo na zem, že. Tak aspoň ty základy, že kdyby ti někdo chtěl armbar nasadit nebo triangle nebo to, tak aby člověk věděl, co má dělat, že? A mimo jiné i ty rozcvičky z toho grapplingu nebo z toho BJJ jsou výborné. Je to zase změna do těch stand-upových jakoby rozcviček, čili to je fajn, že se to dá jakoby střídat. No. Yes. Řekl si být připravený, což je věc, která je mi hrozně blízká. Být připravený na to, že ti někdo bude chtít si půjčit 1000 korun bez dovolení. Být připravený na to, že banka škrtne 3-0. Být připravený na tyhle ty věci. Platí to kocorskovské srži, to skáču furt ve střehu. Tak, jako jo, prostě. Jo, já vím, že je to možná trošku psycho, ale nemusíš být jako bláznivý pre, co má bunkr pod zemí a všechno ready. Jasné. Jsou takový taky. Jsou taky takový, budíš jim země lehká. Jsou nachystáni ještě víc než my. Ty to mají těžký, jako. Ale myslím si, že aspoň ten základní nějaký tenhle ten bys měl mít pošéfovaný prostě. No. Ne, tak viděl jsi to, když zašla korona, pár informací vymasírované přes média a lidi jdou a valí a berou regály jako náběhem, jo. To bylo strašidelné. Já teda do těch supermarketů moc nechodím, jenom výjimečně. Spíš nakupuju v malých, jo, a tady toto a v kamenných těch u nás to spíš podporu než to. Občas tam teda musím na něco, ale že bych tam byl každý týden, to ne. Jo. Ale to je strašně, jo. To taky chci říct, že s tím souvisí ten selský rozum, buďte nad tím, že nehltejte všechno, co je v televizi a co se píše, že je to pravdivé, nebo že to někdo říká, že je v nějaké funkci. Jo, protože on může být tlačený lobbysticky, jako že jsou tlačený lobby a tak dále. Že? Říkám, poslechnout si toho, tuším, že profesor Turanský, to je co bývalý člen Akademie věd, jo? Na téma očkování, na téma vývoju vůbec vakcín. Jo? A ono to s tím, ten COVID souvisí s tím rozdělením toho světa. Jo? Jak ono se v tom schovalo, jako strašnou to věcí. No jasně, že on říká, to se, a oni to vždycky parádně přikryjou něčím. Jo, humbukem a tak dále a tady toto, jo. A mimo jiné pozor na to, že prostě že povinnost očkování je úplně nesmysl. Jako prostě měla by být volba a ne, už dneska vím, že lidi, co nastupují do prváku na výšku, tak některé školy, že když nebudete očkování, tak nenastupujete do učňáku na výšku. Jo? No, co to je? To jako, jsme dotáhli. No to je strašidelné. Jako, ne, to je fakt katastrofa. Jako, jo? To je pro mě osobně je to neakceptovatelné.
Jo? Nějaký test, jako že jsem zdravý, OK, už toto, na dětech vůbec, co si dovolili. To je prostě porušení veškerých lidských práv, jednoznačně. Děti vůbec ve školách neměly být testované. Junioři taky si myslím, že ne, podle toho, co člověk prostě nastudoval a máme ty kontakty zase ještě jiné, než lidi normálně z chodníku. Jo? Jo. Jo? A dospělí OK, jo? Nebo ta starší generace je dobře, tak tam je to rizikové, nebo umí to dělat paseku, ale Turánský zrovna o tomu mluví. Z 10,5 nebo 11 nějakých milionů, necech 12 milionů, jo? Půl milionu, ale říká, tak to je 5%. O čem se tady bavíme? O čem se tady bavíme? Jo? A pozor, ne všichni trpěli tou nejtěžší to, ty nemocnice, no ne, tak ty nemocnice se zaplnily to, že lidi byli doma, 4 dny byli vystrašení, měli 37,5 a už si všichni volali a takhle se zasekali ty sály. Jo? No, a to nebyly případy na ventilace a potom samozřejmě přijeli novináři, ty volné nemocnice plné a už to všude bylo. Jo, ale oni to tak samozřejmě neřeknou, jak my se o tom bavíme my. No. Nebo jak dělají ty čísla. Jako jasně, že jo? Ty informace Ale pravda je tady ta. No. Jo, že je to všechno naservirované, zkreslené a všechno. Já to nechci zjednodušovat, je to tady, ale je to prostě, nemá to tu morbiditu a není to tak vážné, jak se z toho dělá. A mimo jiné, je to zejména prioritně medicínské téma a je z toho politické téma. Tak. A luxusně. A biznisové a politické skupiny si na tom teď dělají kariéru rok a půl a cíleně ničí malé střední podnikatele určitý obor, jo? Protože já tomu nerozumím. Když jsme mohli jezdit, i když za omezených podmínek, autobusem, vlakem, proč restaurátor, který má kapacitu 60 míst, nemohl mít meníčka s 25-30 lidma, které by si sám ukočíroval? Proč jsme ho museli zavřít? Jo? A jinde se mohlo plezírovat, jakože se plezírovalo. Jo? A nebo víme, o kom teď budu mluvit, vlastně velké obí a tady ty jeli. Jo, že jsou tam nějaké osobní vazby, takže všechno pozavírané, ale obíjelo jak svině. Jo? Tak, rozumíš, no to je... To je crazy, no. Ne, tak buď ten metr je na všechny stejný, jo. Jo? A nebo je to na hovno. No. Jo? A tu je hodně roku, hodně věcí na hovno. Jo? Takže... No, to zajímavé úvaha na tohle, že je to poprvé v historii, co jsme obětovali svoje děti pro zdraví dospělých. To je vždycky měli děti přednost, to je ta budoucnost, do ní se staráš nejvíc. Ne, a teďko jsme řekli, hele, děti budou doma, nebudou se vzdělávat, budou sociální do hajzlu, ne, to je v pohodě, proto aby jsme my přežili. Zaprvé nevím, jestli ti frajeři, co to dělali ne. Zase od stolu, si uvědomili, kolik zatížili rodiny a tak dále. Jako, jo. Jako v něčem to bylo pozitivní, spousta lidí se zastavilo v tom, že kolikrát mají, nemají právě ten smysl života a jedou tím stereotypem a toto, tak ti se třeba zastaví, řekli, vole, něco se tu děje, tak pojďme to změnit. Mm-hmm. Nebo si to řekli v rámci rodiny, změníme teď pravidla a ty vole, to se ukázalo dobře, tak pojďme další život. Jo, určitě to mělo i pozitiva, jo. Jo, ale prostě celkově je to jenom biznis a je to uměle vytvořené celá. Jako. Jo, protože protože na rovinu paní Peková byla ve světě už dávno známá ve svém oboru a tady za špičku, než byla nějaká korona. A když řekla své názory, tak jich měli tendenci jako tipnout a tvrdě, že? Mm-hmm. Jo? Jako, tak jako kde jsme? Teď to bylo úplně šílené. Jako, jo? A spoustu jiných věcí, že? Které jdou, nebo jsem slyšel ten výraz vlastně dvakrát recyklovatelný minister zdravotnictví. No, tak, no. Jako, co to je za odbornost, nebo co to je? Tenhle ta strava, že však jsem koukal, jestli není 1. apríla, protože jsem tomu nechtěl věřit, že to jako je možný. Fakt je špatné to, že ten stará, to není jenom náš problém, že jo? To je asi teď celosvětový, že nejsou ty ryzy elity. Jo? Celé to jde někde špatně, prostě nejsou ty ryzy elity, které by to fakt nastavovaly a sami by žili tím, jako tím příkladem. Tím nechci říct, že jako nikdo nebude 100%, nikdo není ideál, že nikdo nebude čistý. Vždycky má někdo nějaký přešlap, ale důležité, že se k tomu přešlapu umím postavit a jsem schopen nést jeho následky a říct si to, jo, toto byla chyba, to jsem posral. Jo. Jo? Jo. Jo, a snažím se to změnit, protože ty chyby jsem dělal já. A devět je skvělá rada do života, prostě průsery se stanou, tomu jasné, se nikdo nevyhne. Jasné, ale oni tady neumí se postavit a říct, hele, toto jsme úplně posrali. Jo. Ale my se za to omlouváme a chceme to teď, protože mimo jiné, když takového něco přijede, tak co dělá fakt jako topový krizový manažer, ale topový, ne kreten. Ten nastaví plán, který je neměnný, aby se z toho dostal, ale hlavně ten plán komunikuje. Nejenom vůči sobě, ale vůči těm, které má jako pravé ruky a které si vybere na tu krizi, protože ne každý na to má. Jo, a nemá na to 80% obyvatelstva, takže musím dát nějakou nebo měl bych dát nějakou informaci, aby těch 80% se nedeklasoval. A hlavně těch 20%, co na to má, to musí dodržovat, nebo mělo by dodržovat. Jo? A hlavně to každý týden komunikovat, ale regulérně, fair play, a nedělat si na tom biznis.
Je to strašidelné, že nás tady dají do roušek, do všeho, přitom vidíš sám, že odborný svět rozpolcený. Jo. Neproběhla žádná nějaká parádní diskuze, ale fakt parádní diskuze, studio, kde by všichni zvali. To vůbec, jo? To nikdo nechtěl. Jo, není. A není vlastně jo? Ani studie na to, nakolik to má efektivní. Všichni ty opatření se zavedly a nevyhodnotili. Pádem je otázka, jestli to k něčemu bylo nebo nebylo. No, přesně tak. A těch otázek jako hrozně moc. Přesně tak. A není to vůbec veselý. Nicméně, takhle. Je třeba každý den stávat s tím a dívat se na to pozitivně a hledat na tom ty dobré věci. Jo? Protože jakmile si zasereš hlavu, ono odborně se tomu říká ty bludičky, že pustíš tam na tu ledovou plochu jeden puk, no začne jezdit. Jak tam nedáš tu hokejku, přidá se k tomu druhý, třetí puk, no a za tři měsíce tě to může dostat do úplně jiného stadia, než si chtěl. Jakoby, jo? Jo, to určitě. No. To určitě. Jako furt jsme tady... Seš ty, těch pár blízkých lidí okolo tebe, ty potřebuješ mě se tak, no, spousta lidí se ani neuvědomuje, když teď pomíneme korunou všechno, co jsme tu dneska probrali, že my žijeme v neskutečném blahobytu. A mimo jiné, ty jsi taky cestoval hodně, takže jsi viděl Thajsko, Indii a tak dále, jaká tam je bída. To tady o tom nikdo vůbec neví, jo? Pozor na to. Jo? To si neuvědomuje, protože než to všechno začalo, tak věci vlastně z celého světa z různých těch, nebo ti, co se zabývají vůbec, to víme, časová osa posunutá, že jo? Pyramidy, já jsem se učil 3-4 tisíce let, dneska víme, že až 14 tisíc let, čili všechno je jinak. Aha. Včetně technologií a tak dále, či nějaké lana, že to stavili sami, na to můžeme zapomenout už teď hned, v úvodu, jo? Co jsem to chtěl říct, ale s tou časovou osou, mi to trošku zase ujelo, no. Nevím, já se k tomu asi dostanu potom. Pojď. Byli jsme u toho cestování, že někde je to jinak? Jo, že lidi tu mnohdy pláčou nad tím, co jinde je nedosažitelné. Uh-huh. A věci, už vím, co jsem chtěl říct, že věci tehdy, asi 3-4 roky zpátky byl takový dokument, běželo to tuším na Discovery, že říkali, že vyváženost vlastně umírání a rození nových životů je relativně OK, ale největší průser je to, že roste spotřeba lidí. A neuměrně. Jo? Rozumím. Jo, čili nestačí bavorák, chce se sedmičkový bavorák. Nestačí sedmičkový bavorák, už se chce jachta. Jasně, ale každý 3 roky nový a to je ten průsob. Tak, jo, a neuměrně hlavně. Jo. A vlastně, když jsme se bavili o těch mladých, vlastně, tak si myslím, že dneska strašně mladých by chtělo. Parádní mobil, ten nejlepší, co je, parádní babu, parádní barák, parádní zaměstnání a parádní káru. 5 bodů, ale hned. Ono je to realizovatelné, ale neuvědomuji si, že to je step by step. Mm-hmm. Jo? A že něco musím nejdřív předvést, že mám nějaké talenty a makám na sobě a vytvářím nějakou hodnotu, nebo předávám něco, nebo prodávám něco, co má smysl. A na základě toho si to vytvořím. Proč ne? A i 3 vrtulníky a i 4 letadla. Ale něco předveď. Jo. A to už mi málo kdo z těch kecalistů, že? To je taky ve sportu jako ve všem, že? Protože mudrlantů a chytráků v obyváku jsou miliony. Na fotbal, na hokej, na naše sporty, že? Na všechno. Každá diskuze. Jo? No ne, já nejsem právě, já jsem rád, že toto nemám, jo? Nemám Facebook, chaty, protože nemám na to ani prostor a já nebudu nýmandům, kteří nedokázali se něco vysvětlovat, že? Proč to je tak, nebo tak, to je pro mě už dneska ztráta času. Tak. Rozhodně, no. S tím, jak jsi říkal, že máme se vlastně strašně dobře, to je jako pravda. Ale zase kvůli tomu, že se tady máme teď vlastně fajn, tak to nechat celý jako uletět a zkazit se mi přijde hloupý. No to určitě ne. Takže máme se dobře, buďme za to hrozně rádi. Ne, pojďme na tom, že teď jsme dokázali se mít dobře, nebo někde ta společnost se dostala, tak pojďme se toho odpíchnout a trošku to nakočírovat jiným směrem. A to bohužel není, že? Jo? Ono to kočírují jednotlivci, proto vznikají ty workshopy, proto vznikají takový lidi jako Polček nebo Deepak Chopra nebo další autory bych tady mohl vlastně. Vraťme to zpátky o 100 let, 1918, 1920, Dale Carnegie. To byl vlastně zakladatel workshopu, že? Jo? Já si pamatuju, jsem končil vojnu, malej, v Kroměříži jsem šel, jo, s baretem na vycházku toto a vidím, malek se tam otevřelo a jak působit na lidi a získávat přátelé, myslím, jeho první kniha, protože on napsal další asi 3 nebo 4 ty bestsellery, které pokaždé, když se vydají, tak jsou vyprodané, jo? A to bylo úplně, říkám, to je rok 91, že? 91, 92. Tak už jsem to tedy četl, už jsem si dělal poznámku, že já když tu a zajímá mě to, beru fix a potrávám barevným fixem a potom se k tomu někdy vracím a pak si to někde píšu, jo? Jasně. A snažím se to dávat i do toho procesu, mluvit tak s těma dětma, jak s nima nemluví ty rodiče, nebo jak s nima nemluví ani ten učitel, jo? A uběhlo 100 let a je to furt stejné. Ty knihy jsou vyprodané, takže vidíme, že charaktery lidí a povahy se vůbec nemění. Před 100 lety už hledali to pomoc, jak najít smysl života, jak se uplatnit, jak být vlastně úspěšný. A to jsou pořád aktuální témata. Uběhlo 100 let.
Či v tomto jsme se jakoby, rozumíš, neposunuli skoro nikde. Užíváme jenom lepší auta, lepší technologie, ale ta podstata se mi zdá, že se jakoby, víš, neposouvá, jo? Že většina té společnosti, protože jako všichni máme lenocha v sobě, že? Ale my tady, co sedíme a spousta lidí, co něco dokázali v různých oborech, tak prostě dokázali nějakým způsobem nebo naučit i často lenocha porazit, že? Mm-hmm. Jo? Protože ono úspěch má tisíce rozměrů. Já můžu být úspěšný, když si vypěstuju doma dobrou květinu. A to je taky úspěch, jestli mě rozumíš. Jo. A pak 100%. Je rozdíl a Krpoš vyhraje po druhé olympiádu. Jo? A mezi tím je dalších tisíce jakoby úrovní. Takže to je taky s tím, že lidi hledají furt zlatý grál a to je tisíce knížek a videí, jak být úspěšný. A toto vytahuju z lidí prachy a přitom ta podstata, já neříkám, že to je návod, protože ten asi obecně neexistuje, ale jsou to nějaké pravidla, které třeba dodržet. Že? Některé už tu padly, jo, prostě pevný osobní řád, každodenní disciplína. Nic nevzdávám, jo, jsem houževnatý, mám vášeň a hlavně chci dělat to, co mě baví, že? Jo, že dneska svět je slabý v tom, že to někde zaznělo taky na přednáškách, že 86 nebo 87% lidí v celé planetě nedělá práci. Která je baví. Ano, a chodí na sraní a ještě serou tu druhou půlku. Jo? A jenom těch 14 nebo 13% je šťastných, protože čas jim plyne ve flow, je tam 8 hodin, ale protože to miluje, tak je jak kdyby tam byl hodinu. A peníze ví, že to dělá dobře, vždycky přijdou. Takže se ničím nestresuje, nesere se. Jo? Protože dneska si lidi spoustu stresu dělají sami. Ono málo kdo ví, nebo nevím, jestli to někdo zaznamenal, DVTV má různé zajímavé hosty. Asi dneska už to bude rok a půl, byl tam kluk z Masarykovy univerzity v Brně. A Masarykova univerzita v Brně udělala parádní dotazník na stresy, už to chcou po nich speciální jednotky, jo? Protože Boris v rozhovoru říká, pozor, je to trošku jinak. My jsme vyskupem a tomu řekli, že si stres všichni způsobují sami, že to je spíš takový fabulační výraz. A uvadí to tam na parádním jako příkladu, jak novomanželé vyletí na svět a hvězda má vysněný pětihvězdový hotel s výhledem na moře, velký apartmán to. A vlastně celý týden, co oni si naplánovali, tak každý den byl jinak. Ale ona, protože to měla vysněné, no tak přiletěla za ním a že vy jste nám udělali, já se rozvadím, to je neschopný hňub a toto. A on říkal, uklidněte se, toto. A začal to s ní rozebírat větu po větě, okamžiku celý týden. A nakonec zjistil, že ona je ta kráva, která měla nějakou představu, ale protože to nebylo podle ní, tak všechno špatně a vyvolávala emočně hysterické hádky, že? A chtěla za týden střihnout vztah, který může mít třeba trvání 40 let, jo? Vlastně to souvisí s těma emocema, co jsi říkal, protože emoce nás v životě jednoznačně ovlivňují nejvíc. Mm-hmm. Nejvíc. A učit se s těma pracovat je těžké. Jo. Já jsem taky cholerik trochu, jo? Takže vím, co to, že někdy taky by se měl brzdit nebo něco a vypálím, nebo já pak si říkám, ty, to šlo řešit úplně jinak. No, ale někdy zase jsou situace, že to jinak nevyřešíš. Jo. Jako zase to všechno je... Je to život, no. Není růžový, je to fakt život, no. Není černobílej, to je to všechno jasný, že ale někdo, být když... schopný si to aspoň uvědomit, jo, tak pak s tím můžeš pracovat, jo, že ta sebereflexe je důležitá, no, že? No, no. Hlavně tě i směruje potom, nebo ukazuje ti mnohdy ten správný směr, že? Protože s tím souvisí další rčení, že nejdále dojdou v životě ti, kteří jsou ochotní na té životní cestě trpět, že? To znamená, jsem ochoten na tréninku snést ty největší tréninky, co mi trenér dává, aby se mnou byl jednou šampion. Jo? Jo. Jo? Ten, co to neumí snést, nebo nechce opakovat ty drily, nechce dělat. Teď jsem taky četl, šampioni a vítězové se liší od toho průměru tím, že dělají úplně věci jinak a dělají navíc. Jo? Jo? No. A to tak fakt je. Jo? Já nevím, četl jsem Borise Beckera, on trénink, trenér mu nahazoval míčky, jiní se šli napít, on už byl nazbíraný, už čekal na druhém rohu, kdy už začne ta série druhá. Už to chtěl. Ale potom, jak byl na špici paradox, Wimbledon s Lendlem, roztřepaný v šatně, nebyli schopni ho z té šatny dostat. Mm-hmm. Úplně posraný z toho vítězství. Čili ti šampioni taky můžou mít nejenom strach z toho, že prostě prohrajou, ale jisté výhry. On ví ten den, že je lepší a najednou se z toho posede. Jo, to taky se může stát. Jo. Jo. Tak to byl příklad i Jágr, který prostě dělal všechno navíc, ještě dělal věci ve vestě. A ano. Jako to něco navíc může být různý, nemusí to být o tom, že uděláš těžší práci. Můžeš jenom trošku víc přemýšlet, nebo líp naplánovat, nebo cokoliv, ale prostě makáš na tom. To je ten, to jsem tam taky vlastně psal o toho, že přemíra přemýšlení a přemíra nesmyslné snahy, ale nesmyslné snahy je brzdou, obrovskou. Jo? To taky o tom se učení vlastně, že? A teď je to na tom trenérovi, kolik má zkušeností a kolik
dokáže vlastně z toho vymanevrovat. Jo? Že uvedu takový příklad tady zrovna na to, že měl jsem šikovné holčičky, které teď nejsou v klubu, bylo jim tak kolem 12, obě dvě výborné, mm-hmm. a vzal jsem je na, když zapasili u nás doma, měli dvě takové pinkačky jenom doma, tak super. A pak jsem je vyvezl na první takový turnaj, myslím, že to ani nebyla republika, jednalo se o lightové disciplíny, čili light contact a kicklight. Mm-hmm. Jo? Naštěstí byli kluci, kteří sice začínali, ale hráli hokej, takže byli vystrkaní z toho hokeje, nebyli připosraní. Protože ta panika potom se šíří jako cholera. A ty holky normálně se mě zesypaly i v těch zápasech, jim to se mi nikdy nestalo. A normálně na zem, těžké hyperventilační křeče. No, a 30 minut jsme nebyli schopni to uklidnit. A jediné, co zabralo, když jsem potom po 30 minutách řekl, já to celé ruším, nebudete zápasit už. Tak normálně obrovská úleva, ale do té doby ta věta mě ani celé nenapadla, jenom tak přišla. A ven a zvracení a to, rodiče se tam o to museli starat. Naštěstí to nelehlo na nikoho, protože zaprvé ti velci už byli zkušení nebo junioři a ti kluci, co tam byli s nimi nováčci, ti hráli už 3-4 roky hokej. Takže ti byli vymazlení z toho hokeje tady, že ti se neposrali. Ale mít tam další 6 nováčků, kteří nikdy nic nedělali, žádný sport. Jede jak domino. Tak, no, jak domino a musel by škrtnout všechny. 100%. Jo? Ty situace, s kterou jsem se nikdy nesetkal, no a protože to je kolik, 4 roky dejme tomu zpátky, jo, tak po nějakých 31 letech jsem byl v situaci, kdy jsem si fakt neviděl rady. Jo? Žiju to jako bomboniéra. Jo, jo. Nikdy nevíš, co uchutná. Ale přesně. Jo, to sedí, no. To tak prostě je. No, ale zrovna přišel takový bombonek, jako který bych nečekal. No. No, a prostě jsme to museli vyškrkat nic a oni pak chodili trénovat, ještě asi 2 roky cvičili. Jo. Pak už přestali, jako, ale to zápasení prostě nebyla jí domena. No. Tak to zápasení prostě je těžká věc, jako to. A to, tak oni si všichni myslí, že ne, že? Ale jako prostě to není jako prostě pravda. Sranda, no. Hlavně tam, kde to lítá fakt naplno, že prostě tam fakt lítá i mrdy, že? Ne nějaké jako procházky růžovým sadem, jo, že? Takže, no, to jsou potom, jo, to bychom tady mohli načílit to téma, ale my jsme chtěli ještě o Sandě mluvit trošku. To je pravda, oni jsme nějak odešli. No, tak Sanda samozřejmě je to druhé odvětví wushu, protože wushu v Číně je národním sportem, jako u nás je fotbal, hokej, tenis, tak tam je wushu, že jo? Potom jsou mezery a pak jsou další sporty, ale wushu tam jednoznačně vede, že já jsem byl v Číně 3x a mohl jsem fakt vidět, že když ráno v 6 se probudíš na tom hotelu a podíváš se ven, tak ty ulice, ty stadiony, ty parky, ale i normální ulice jsou zaplněné. Necvičí možná děti, co mají 3-4 roky a potom na smrt nemocní, jak cvičí úplně všichni. A vidíš tam věci, co u nás nevidíš, protože vidíš chůzi dozadu. Já jsem nikdy neviděl chodit lidi dozadu. Jo? Jak to myslíš? No, oni chodí normálně pospátku třeba. No, i běhali pospátku, neběhali rovně. Aha. Jo? Já jsem taky na to čuměl, že do té doby jsem o tom ani nečetl, jsem to neviděl. Pak mi to nedalo, tak samozřejmě přes překladatelku, protože já čínsku měl asi 22, ale to není na konverzaci a tam ještě mandarinština, že, takže je to úplně jinak. A já říkám, zeptej se jich, co to, no tak ona samozřejmě překladala, že do toho a říká, my vyrovnáváme energie, protože celý život chodíme rovně. Zajímavý. Říkám, ty vole. Zajímavý. No, ale tak samozřejmě z jogy jsem věděl, že vymysleli asany, že stojíš na hlavě, aby si odlehčil orgány. Jo, že celý život na tebe působí vlastně lidská přitažlivost, že? Takže jsi tlačený vlastně k zemi, že? Jo? A to mi ale nedošlo, abych ti pravdu řekl, jo? Že když jsem je viděl, jo? A pak vlastně jdeš tím parkem a tam fakt vidíš na čikung vlastně jako ne jedno, ale desítky různých cvičení, jo? Jo? To je, nebo jeden ze zážitků byl, protože se nám podařilo vlastně být v Šaolíně a zažít tam takové věci, které normálně ne. A vlastně už tak tě osypalo, když jsi viděl a znal z toho z filmu, že 9. století, jak tam přišel ten Bodhidharma, všechno, teď si uvědomil, že stojíš fakt tam, když ono je to hodně dneska komercionalizované, že vlevo už jsou stánky na prodej kdejakých nesmyslů. Jo, ale viděl jsi tu starou branu, kterou jsem znal do té doby jenom z filmu nebo z fotek, tak to tě fakt zamrazilo. Jo, silný zážitek a pak se nám ještě podařilo s jedním mnichem vlastně nám dělat kaligrafii a tehdy poprvé, že já na to věřím dneska, musím říct, že to, co jsem si prošel i se zdravím a v životě, tak říkám, že věta víra tva tě uzdraví platí ne na 100, ale na 1000%. Tak to skutečně je. A tehdy, do té doby já jsem viděl, že ty energie jsou, nemusel jsem o tom koumat, ale tehdy poprvé jsem se setkal s člověkem, který měl v ruce žehličku. Dal ti ji na hlavu a druhou rukou ti dělal kaligrafie a trefoval se, ty jsi byl 16,5 tisíce kilometrů, viděl tě poprvé z domu, a trefoval tě celý život na 85-87 až 90% šel po časové ose a na základě toho ti dělal kaligrafii. A zeptal se tě předtím, co je pro tebe nejdůležitější, jedno slovo.
Já jsem řekl freedom, svoboda, že jak nejsi svobody, nemáš nic. Jako? Jo? Byl tam se mnou ještě Richard Gonzor vlastně a kluci potom z Vušu vlastně a vlastně známý funkcionář Sláva Svoboda, že? Takže všichni jsme ten zážitek měli, že? Jo? Takže tedy poprvé jsem se setkal s tím, že to opravdu někdo má v sobě, jo? Jdu právě jen provodím baterku. Jo. A že to prostě skutečně reálně existuje, co ty lidi takový talent a takový dar mají. Jo. A mě když vyhořel tehdy dům, tak to byla jediná věc, která na stěně nezhořela. Tak? No. Zhořelo tam je všechno a toto normálně vedle toho krbu od těch teplotučních rozhovů, kde to chytlo, tak to tam normálně zůstalo. Takže to je pro mě jako další takový normální důkaz, jako kromě toho, že jsem to zažil, tak vlastně toto, že ty věci prostě jednoznačně jsou, ne, o tom polemizovat je zcela jako ztráta času, protože dneska už profesor Rak ve svých přednáškách v projektu Goša říká, že už dokázali spočítat myšlenku a že myšlenka je dneska prioritní. Že, protože já jsem ze systému původně, že vlastně hmota byla prioritní, že a myšlenka je druhotná. Dneska už se ví, že je to naopak. A že myšlenka je nesmírně silná, čili proto, když jsem říkal, že lidský mozek je schopen realizovat vše, čemu věříte, tak to tak fakt je. Jo? Když fakt jdeš step by step a máš tu trpělivost, máš všechno k tomu, ty podmínky a ještě ten talent, tak není možné, aby jsi to nedokázal prostě. To bys, nevím, co by tam muselo vstoupit do toho. Jo. Jo. Akorát lidé si nechtějí připustit, že to je tak relativně na jednu stranu jednoduché, byť to stojí práce a hledají právě mnohdy zbytečné důvody. Jo. A strašně to vidíš i kolem sebe, že? Vidíš to v rodině, ve známých prostě a nakonec i v tom tréninkovém procesu, že? Jo, že? Každý se chová jinak v té situaci a ten si myslí, že to nebudu potřebovat a to tam tady toto, ale potom zjistí nebo dostane se v zápase do toho. V zápase je i k situaci, zase když jsme tu dneska to u Shirogery nebo ten backkick vzpomínali, kdy se na tom dá vyhrát hodně zápasů a nemusí se tam drbat tři kola. Mm-hmm. Ale když ho neumíš, když já ti to řeknu, je tam ta pozice, ale ty ho neumíš, nebo si na něho nevěříš, no tak ho tam nikdy nekopneš a pak si ty tři kola musíš odpinkat jinak. Jo? Protože ten backkick není naučený, nebo jakákoliv jiná technika. Jo? Takže to je, bych řekl, takový příklad úplně typicky. Určitě. Jo? S tím, jakože jestli je to důležité nebo zbytečné, nebo trénuju, nebo budu to někdy potřebovat, nebo nebudu to potřebovat. Jo? A ročník jsi jel poprvé jako už se Sandou, nebo se podívat, protože tě zajímala země? Vždycky jsem tam byl přes sport, jakoby, takže dvakrát to byla vlastně Sanda a po třetí jsme se tam ocitli úplně nechtěně, protože vlastně, když jsme se vraceli z Maka z mistrovství světa juniorů 2012, tak tam normálně v Pekingu uletělo letadlo, což se mi nikdy nestalo. Takže to byl taky zážitek jako hit parádovi, takže řeší to tam. Tehdy jsem si děkoval, že jsem se učil jazyky, protože nedokážu si to tam představit, i tak to byla morda. Tak mohl bys mít někoho na telefonu, že? No, jasně. Ale je to raketa a všecko komplikované, a dalo by se to určitě. Že? Tak každá situace prostě má řešení, že? Vždycky jenom záleží na tom způsobu. Takže díky tomu a pak jsme s nich ještě vykopali, když nám to všechno přeložili, že nejdřív chtěli všechno zaplatit a tak dále, takže to jsme všechno, já jsem to konzultoval, co mám říkat a na cestovce mi poradili, takže zatím jsem si stál něco vnucem. Samozřejmě projít životem, že jo, z biznisu a z toho, protože kdyby tam letěl nějaký začátečník, tak ty letenky zaplatili a možná jsou tam dodnes, jako, jo, ale to bylo fakt jako cvičák, no. A díky tomu děcka viděli vlastně, já jsem zaplatil pak taxík, vlastně pustili nás ven normálně a viděli zakázané město, viděli Tiananmen, všechno, že. Nice. Byli jsme v centru, jo, to je jako zážitek obrovský, no, jako to je. No a Shaolini, čínská zeď, jo, to prostě, zaprvé jsou to dvě velké věci vůbec, jako i na planetě, a z hlediska těch bojových sportů, ten Shaolin je prostě, tam to někde vznikalo, že. Plus samozřejmě, že se cvičilo po těch vesnici, ale oni tehdy, protože to chtěli dostat na olympiádu, což se bohužel nestalo. To je velká chyba, protože si myslím, že by to bylo tak divatelné a natáhlo by to dalších spousta talentů, že by se to stupňovalo, protože já po 4 letech 2019 jsem byl jakoby lídr na mistrovství světa v Šangaji. A tím, že jsem skoro ty 4 roky z té mezinárodní úrovně vypadl a soustředil jsem se jenom tu a na klub, tak jsem viděl, kde se to za ty 3-4 roky posunulo, musím říct, že brutálně teda. V rychlosti a umí fakt všechno. Hmm. A jak jsme tehdy čuměli, jak se chytali low kicky. Hmm. V Lignanu 2-6 vzpomínáš na Evropě, že? Jo. To byl tvůj první turnaj, myslím si, nebo jeden z plnokontaktních taky turnajů. Tak prostě dneska to chytají z neuvěřitelných pozic a celé se to vyvíjí. Prostě umí fakt všechno už dneska. No. Takže
Už nestačí jenom umět házet, musíš umět ruce, nohy a házet, jinak nemáš šanci. S těma nejlepšíma vůbec. Jako, no. Jako ten sport je hrozně. Samozřejmě z těch 12, ano, hlavně z těch 12 finálových zápasů, které oni pak udělali už formou Gali, fakt jako na úrovni, super to bylo a přenašela to ta jejich CCTV a ještě nějaký jejich jakoby kanál, tak musím říct, že skoro všechno brali Číňané. Jeden Egypťan tam skočil, co dokázal cinknout Číňana, a ten nevím, jestli jeden Iránec nebo ne, jinak všechno Čína. No. I ti Rusáci, kteří jsou výborní a dokázali poražet, tak teď měli bronzy s odřenýma ušima. Ti Dagestanci. No. Takže úroveň neskutečná. Tak Iránci udělali v Tehránu normálně vrcholové středisko sportu, jenom na sandu, sbírají z celou Iránu talenty a jedou tam tak, jak Čína, že? Čína to jede, že když si to pustíš Chinese National Sanda Team, jo, tak oni mají spoustu, i když krátkých jenom ukázek, ale mají to, protože z toho tréninku nechtějí jim ukazovat, že oni pořád jasně to tam řeknou, že to jsou jejich ty a nebudou to dávat světu, že? Takže i tam se dostat na trénink není jednoduché vůbec to domluvit sparingy a tak, protože tam je to jiné než u nás nebo v Evropě, že? I tou mentalitou, i tím systémem, jak je to tam nastaveno, jo? A tam, když to uvidíš, tak to vidíš, jak oni na tepovku jedou třeba ty kombinace, jo? Furt je to jenom direct looky, ale jak to jedou, že? Ten stojí u nich a furt má palec na tom, a nebo má tepovku, no mají na sobě a jedou. A nic, nezvládáš, běž pryč, to je jak v Rusku, že? Jejich 100 trénink je nastaven tak, že to zvládne 10, 90 odpada, vole, a jedem. To no. Se mi stejně nemůžeme dovolit. No jasné, prostě. Ne, tak tady je to v tomto jiném, proto já i ty kluky nebo vás jsem vždycky obdivoval, že jste dokázali právě tady s těma zeměma jet vyrovnané zápasy, nebo někdo je dokázal porážet, protože je to neuvěřitelný výkon, že? Jo. A to teď řeknu informaci, kterou taky nikdo neví, že bojové sporty mnohdy přivezly víc medailí za rok než třeba atleti, že? Ale atleti jsou olympiští, je to víc vidět. Toto moc do určité doby nebylo. Teď se to propaguje víc, že? A pokud se stane kickboxing olympijským sportem, pak to bude OK. Jo? Jako. Jo? Já si myslím, že ringově tam půjde K1, že už full kontakta nepůjde jako začínající disciplína. Jako. Myslím si, že ta K1 jako to teď bude to. No. A vidíme, že i Glory je teď jakoby, jako v ústupu, že? Ve stínu. Jo? Kdysi Glory vlastně tomu, jakoby to byl top, že dostat se do Glory byl snem, že zejména těch těžších vah, že co na to jakoby měli, že dneska. No. Na druhou stranu těch projektů jakoby moc, no, ale já se vrátíme k té sandě, čili je to druhá větev. V Ušu ta sanda dneska, nebo kdo o ní četl, tak má vlastně tři rozdělení, je to sportovní sanda, pak je to, oni to učí jako street fight a pak se vyučuje sanda normálně u těch policejních jednotek. Což moc lidí jako neví, protože to jsou všechno toto informace, co jsem tahal za zahraničí, že tady k tomu nic nebylo. Že? Jo? Takže buď servery nebo knížka, že co jsme koupili a nechali jsme to překládat. Jo? Takže ty turnaje už byly někdy ve 40. 50. letech, pak se z toho udělal sporu, že ty turnaje probíhaly jako srovnávačky a někdy tam došlo i k úmrtí nebo k těžkým úrazům. Proto je v amatérech dneska ta vesta, že u těch rychlých hodů ty žebra praskají jak hovno, jak papír. Jo, tím nechci říct, že ta vesta udrží všechno, ale aspoň to eliminuje. Něco. A pak samozřejmě oni zjistili, tak nejsou taky blbí, že ti, co měli na standardní výkonnost, tak udělali tu profi divizi, jo, která funguje v Číně, funguje určitě v tom azijském světě. Francie se tady snažila to nastartovat, nevím, jak teď my jsme v Lyonu byli na takovém turnaji a úroveň obrovská, protože oni pozvali fakt ty nejlepší z Evropy a to jako fakt to mělo a jeli vlastně bez chráničů a s kolenama, takže úroveň velká jako. Jo. Jo. A hlavně univerzálnost, jo, protože to je úplně jiná kondička na těch 8x8 metrů a technická vyspělost fakt musí být tak, jak v MMA, musíš umět všechno. Nestačí jenom stand-up, nestačí dobré kopy, nestačí dobrá zem. Dneska, když chceš být dobrý v MMA a to vyhrává, fakt musíš umět všechno. No. Je to tak. Jo, když tam teda jsou solidní soupeři, že? Není domlouvaný nesmysl na poslední chvíli s nějakým handicapem, ať váhovým nebo technickým, nebo je tam absolutně jiná, jakoby úroveň těch frajerů, že víme, že těch zápasů srovnávacích na světě je moc. No a tak samozřejmě jsou tam standardní kickboxerské ruce nebo boxerské ruce, že plus spinning backfist je povolený, v juniorech ne, že seš dospělých, jakoby, kopy všechny stejné, jako v jiných stylech, jako, jo. No a ty hody se liší tím, že vlastně BJJ klasicky, řecko-římský, všichni, co vycházejí z těch gresivců nebo z těch zápasníků vlastně pro MMA tréninky, tak nastupují všichni přes koleno, nebo učí se to přes to koleno, ten rychlý nastup. Tady nesmíš. Tady všechno je v polodřepu, protože jakmile se první dotkneš té platformy, tak body má automaticky soupeř. Jo, čili to, kdyby byl někdo ze zápasu šikovný, tak se musí naučit to, že si kleká a jde tam rychle, bydě rychle, protože jak si klekne, hned se to zastavuje minus bod. Jo. No. Plus je tam to, že pokud ty soupeře hodíš a nespadneš, tak máš to se bavíme o vyhození soupeře z platformy. Tak ale myslel jsem i, že hodíš na placato, no, ale ty zůstaneš stát, no, tak je to bodově lepší, než když spadnete oba. Ano, když spadnete oba a ty na ním, je to bodované, ale je to lepší, když zůstaneš stát. Tak. Ale kolikrát se stává, že ty začínáš akci, oni ale dokáže parádně přebrat,
a on. A nebo když letí ven z platformy, že ty ho vyhazuješ, ale on se dobře chytí, jo, tak letí s tebou, tak body nikdo. A nebo ty zase si tak šikovný, že v tom letu dokážeš jít ven, zůstaneš na platformě, on se plácne ven, tak body pro tebe. V tom je to právě zajímavé, že to oni umí a jsou tam různé varianty. V tom je to jakoby živé. No a tady jsme u toho, že Píňas v té Jakartě šel s Číňanem, který ho pak celé vyhrál. Šli jsme tuším semifinále. Prohrávali jsme asi o dva body na Joko, protože on při té váze Píňák moc ty sidekicky nikdy nekopal, ale za to low kick má kosu, že jeden z nejtvrdších, co jsem vůbec zažil. Ale ten Číňan uměl však všechno, ale hlavně Píňas ho tam parádně jednou chytil a házel ho přes hlavu. Šel s ním a frajer asi, hovoříme o váze 90, a frajer asi 70-80 cm nad zemí se normálně vyvlíkl, jak had, vole. Vytočil se a spadl na Píňáka. Oni spadli, a on to tady říká v tom rozhovoru, Píňa, tu historku, a teď se na mě dívá Píňa a říká, viděl jsi to? A já říkám, no. A on říká, co bych tomu řekl? Říkám, nic, vole, to jsem nikdy v životě na světě neviděl, nevím, co bych ti k tomu řekl. Jo, a to byla jenom mikro, že jo, to byla 3-sekundová jako konverzace, že, protože hned bylo nahoru a jdeme, že, válka. No, tak to jsem nikdy neviděl, že, třeba ani nevím, jak to dodnes udělal, protože na hrané jsme to neměli, že, nikdy jsem to pak nenašel. Jo, takže, jo. Je to crazy, jako, a ten styl je atraktivní, mě se jako líbí, určitě koukatelný. Hlavně, když tam jsou fakty dagestánci, když se je pustíš, tak ti kluci taky zapasí všechno, jako, jo. A dneska je 5 už v UFC a patří tam mezi špičku, ale třeba ten Ali Abdulikov, který už to sekal od těch juniorů, tak jsem viděl jeho nějaký, tam to bylo místo si nějak v Dagestánu, už je v mužích, ale to je koncert, to je neskutečné, jako. To je fakt všechno, jako. Ale kdy chcou a co chcou, jo, to je fakt jako nádhera, tak je to stejné, jak když krasobruslář jede, tak si myslíš, ty vole, dám si brusle a no, pak si je dáš a zjistíš, že musíš absolvovat tisíce, tak je, říká teorie, že 10 000 hodin tréninku a pak se teprve dostavuje ta špičková úroveň, že tak je to zase informace pro ty, co si někde myslí, že už jsou bombardáci, že ať si doma vezmou kalkulačku, kolik mají natrénované, jo. Že to, že tady upláceli někde 3-4 zápasy, teď je úplně jedno, jestli na republice nebo v oktagonu, jak se tam dostali, protože to taky je prostě v rámci toho sportu je to dobré, že se to propaguje, ale mnohdy jsou tam lidi, kteří tam výkonnostně vůbec nepatří. Jako. A už tam nepatří ani jako vzor, ani pro děti, ani pro teenagery, absolutně ne prostě. Jo? No, jako tam určitě budou vždycky i ty horší vzory, no, protože je to vlastně show a je to business, takže tam ty lidi ukážou. Jako marketingově je to, věřím, že na kasu je to dobrý, ale prostě s tou filozofií fakt toho, co by to mělo splňovat, to mnohdy, to je od toho fakt daleko. Jako, jo. A ještě nejhorší, že ti mladí si myslí, že to jsou ti správní lidé, že? Na těch sociálních sítích a mají je pak za vzory, jo, to je strašné. Na druhou stranu, jako někteří, ne všichni, ale se poměrně dost těch lidí mluví jako dost rozumně. To jo, já no, takže jsem neříkal, že všichni, já takže říkám, pokud že tam jako ten někdo má zase otevřenější pohled a poslechne si těch lidí několik, tak furt věřím tomu, že to jde správným směrem a dávám... Vzor je procházka. Úplně, jo? Procházka. To je výkonnost a je tam i životní styl. Jo. A hlavně to je hlavě srovnané. Jo? Super. Nepotřebují se tryskáče, nepotřebují se tryskáče a nesmysly. Jo, prostě je to tam zatím. Nevím samozřejmě, když se dostane do těch sfér, co to si udělá. Jestli bude silný na tom, že víme, že spoustu lidí to právě zlomilo. Jo, to můžeme mluvit i o Maradonovi, že protože Maradona, jeho nejbližší známý, nebo když se díváš na ty dokumenty, tak prostě kluk byl ryzí, by se rozdal úplně, neměl chybu skoro. Jo? Ale obrovský tlak, potom ta sláva, všechno a nebyl tak silný vlastně vnitřně, přitom byl genius, neuvěřitelný genius, nevydržel to, že? Jo, to se všechno může stát, no. Čili to je nebezpečí taky velké. Vidím že, velkou naději v té amatérské scéně, která se rozebíhá už jakoby dnes, jako už jako x let běží prostě amatérská scéna, staví se reprezentace, jezdí se na mezinárodní turnaje a z toho teď přijdou ty nový, je určitě dobře. Tak, z toho přijdou ty noví profíci, kteří už jsou sportovci a zkušení zápasníci. Říkám, tam jsou lidi, kteří něco nazvedli, pak si ještě něco píchli, udělají si nějakou kerku, uplácnou tam 3 zápasy a už je žere celá, já nevím, republika. Jo. Tak to je prostě katastrofa. No, nicméně to se ukazuje tu úroveň toho národa. No jasné. Ale tak. Jasné. Ne, v tomhle já jsem rád, že teď máme v UFC Jirku Procházku, Davida Dvořáka, to jsou prostě výborní lidi, chytrý kluci. Určitě. To je bezva. No a Sanda šla hodně nahoru, že jo, tak ty průkopníky, ty jména, tu jsem tu říkal, vlastně, že placku, úplně první významnou placku měla Eva Liška, ta vyhrála Evropu. A protože ona byla univerzální a byla výborná, že nedala nic zadarmo, tak díky tomu. A potom určitě ode mě, samozřejmě Veřma, všichni ty, vy jste s tím prošli, Kuča, Wolfík, že?
Píněla Starytí, ale určitě Veru Kohutová, yes. Že ta tehdy jako juniorka vlastně vyhrala ženy v Tallinnu. Mm-hmm. Jo, a musím říct, že úplně bylo to neuvěřitelné, protože tam tehdy startovala boxerka, když já jsem se díval na ranking, tak byla tehdy druhá v Rusku. Takže ona zmalovala předtím obě dvě jak vajco. Rumunka, myslím, a Francouzka od ní dostali nářez hrozný a my jsme postavili taktiku a já jsem tam byl tehdy sám, ale měl jsem už kamarády, tam ty trenéry, zase si Rumuna, co byl takový vlčák, on lítal s K1 na Vako a byl takový nekompromisní a všechno, takže to mě i vyhovovalo a ona Veru někdy potřebovala být, aby tam byla trošku sekirka a musím říct, že ona, to byla asi, kdyby se mě zeptal, že když jsem se nevyzradoval Lužněnky, tak asi to, a to nebyl ani titul mistra světa. To byla Evropa, jako v uvozovkách, ale to, co ona předvedla, Ruska jí nedala ani jeden zadní direkt, úplně jsme ji vymazali a cvičila ji ze vše, to bylo neuvěřitelné. Házela ji na nástupy, všechno, to byla paráda. No. To byl jeden, bych řekl, z jejich nejlepších zápasů vůbec. No. Nice. No, tak jo, tak ona je taky, že pětinásobná, myslím, mistryně světa, 17 mistryně republiky v různých stylech, takže jo. Jeden z největších talentů, co jsem měl možnost trénovat. Že? Je škola. Jo, jo, jo. No, tak dneska už má rodinný život, že? Tak dneska už je svoje. No. Hezky. Jo, jo. No, ale... No, vystudoval taky dvě fakulty vlastně, že, takže já jsem měl lidi fakt na ty štěstí, na ty děti, že jim to vypálilo, jako z těch 80-90% byli fakt z rodin, kde se to podporovalo a výchovný proces výborný a šlo to k sobě, že, takže, takže i díky tomu, no, jako. No, takže tu jsou pravidelné mistrovství republiky, jezdí se na Evropy, teď bohužel to bude zastopované, protože tam se válčí teď, jako, takže nejenom covid, ale politicky zase toto, takže se tam odtrhly nějaké státy, takže teď se neví. Takže Evropa měla být v Rusku, ne to, a v Dallasu 2019 svět je zastopovaný, taky kvůli covidu. No. Takže nevím, jestli ta Čína se bojí díky tomu, že to bylo od nich, nebo jaký to má vliv další, takže to, že Vako otevřel tunel, jo. Evropa, svět, Vako by teď mělo na podzim normálně proběhnout, no. Takže tam kluci jakoby pojedou. No. Takže Sanda mezinárodně ne to, no a tady republika bude teďkom v listopadu. No. No. A jeden z největších zážitků asi tam byl ten turnaj postupový, tehdy, jak měla být ta olympiáda 2008, že jo, protože to byl přelom 2007-2008 v Pekingu turnaj, tehdy tam bylo 92 zemí, což bylo neuvěřitelné, jo. A konkurence obrovská v těch vahách, že jo, v těch frajerech bylo přes 50 frajerů ve váze, jo, takže to prostě tam jako, no, strašné, no. A oni původně vlastně udělali to, že nebyly by tam všechny váhy, že i kdyby to prosadili, tak chtěli jenom pár váh, a když jsem se pak díval na ty rankingy, tak samozřejmě kde měli Číňané, že? No ale pak jak zjistili, že jim to GAIFS, tehdy ještě nebylo IOC, ale byl GAIFS, který sdružoval olympijské sporty, jim to nepovolil. Ono to bylo, jako turnaj v turnaji, protože když to platila Čína, si to pořádali, tak si to udělali. Jo? Takže ti sportovci, co je pak vybrali, tak byli na té olympiádě. Akorát u nás to nebylo vysílané a nebyl to zařazené jako ukázkový sport, ale ten turnaj celý proběhl. Ale ty váhy úplně se sekaly, takže 70 nebo 80% těch lidí, co to splnilo, ty klíče z jiných států, tam nejelo, ale ti, co tam jeli, včetně těch Dagestánců, kteří tam teda byli s těma Číňanama, Salichov to vyhrál, že, tu svoji váhu, myslím tam 8 nebo 8,5, tam šel, jo. Takže ti to měli, ti mají olympijská medaile, akorát to nebylo jako standardní ceremoniál, jako tak, no, ale nepodařilo se to prosadit, podle mě je strašná škoda, protože divatelné moc, jo. To je teď otázkou, jestli kromě kickboxingu do budoucna bude chtít i třeba MMA na olympijské hry. Určitě se to snaží. Protože v momentě, když se tam dostanou, tak to bude jeden z nejsledovanějších sportů vůbec, jako v rámci celé historie olympijských her, jo. To jsem přesvědčen. Jako bez diskuze, jo, to je bez diskuze, jo, protože tam je jako, je to tak zajímavé vlastně, že nikdy nevíš, co tam může přijít, a tím, že oni musí umět všechno, tak nevíš, jestli to bude na zemi submission, nebo jestli to bude kaučko, nebo co tam jakoby přijde, takže v tom je to atraktivní. Má to ohromný backup jakoby těch profi organizací v celém světě, který se sledují ve velkým, že jo. To 100%. Takže když mít takovouhle věc na olympiádě, což je furt ten zlatý grál sportu, tak to bylo pecka. 100%. Jenom já jsem byl právě překvapen, když to má takový backup, že vlastně když dělá NSA, jako Národní sportovní agentura, ten průzkum, takže to zařadili na nějaké 73. místo, že? Takže i pan Novotný z OKTAGONu byl překvapen, že? A myslím, že tam teď je v nějakých strukturách, jako, nebo se snaží tamto, aby se to změnilo, že? Protože on to byl normálně podle jiných veřejných asi třetí nesledovanější sport, že? No, u nás dneska. V televizi je to patří to do top 5 určitě, jo? Pětce, no. Takže potom, když dělali nějaké dotazníky, nevím, kdo je dělal a kde, a vyhodnotili jako to, takže tady vidíme, co to znamená mít nesmyslný administrativní řád a armádu úředníků, jo? A. Toto jsou výsledky potom, jako v reálu. A nejenom ve sportu, že? Nebo v tom. To je vtipný. No. To je jako MMA zažívá hrozný boom. Jsem za to vlastně rád, protože prostě
po těch letech, co jsem v tom sportu strávil, se to vlastně může začít trošku vracet a to, co jsem dělal, tak má jako větší váhu, než to mělo před 10 lety, což je jako fajn. Nese to sebou i negativní věci, to je taky úplně jasný, ale dobrý, dobrý, pojďme do toho, no. Co už? Jako v globálu určitě, protože myslím si, že vzniklo na základě toho i spoustu nových jakoby gymů, nebo někteří jako změnili nebo rozšířili to portfolio. Trenéři se museli dovzdělat, ti, co se specializují na stand-up, tak museli přibrat na zem nebo jezdině, že někdo tam musel jezdit, že už to nenatrénuje, že hlavně to není hned. Protože pro mě třeba ta práce, pro mě osobně teď mluvím, byla práce na zemi vždycky složitější, říkám, to jsme se nikdy nějak nevěnovali. Než postojí, že postojí po určitých letech, nebo to zase, že máš ten pocit, co by asi ty mistři měli mít, nebo ti, co umí nejlíp, že vlastně si tam 30 rukou a furt si myslíš, že umíš hovno, jestli mi rozumíš, jo? Že včera říká, ty vole, je to tady, víš, jak to je, jo? Že pinknu to tam, nebo jak to, nebo dobře to udělám, ale už vím, co mám dělat, že? Jo, jo. Ale na té zemi já jsem to tam nikdy, rozumíš, jako to mě nikdy... Říkám, ty vole, to je těžké, jak směně. No, je zase o těch strávených letech, no. Asi jo, ale prostě viděl jsem, že je to těžší prostě, jo. Nebo pro mě to bylo těžší, jo. Na zemi, to... mám něco otrénováno na zemi, ne úplně moc, jsou lidi, kteří jsou po miliardu kilometrů dál, ale bojí mě to. Na té zemi je zajímavý to, že v postoji, když máš šmatláka, tak i ten tě může prostě cáknout. No to jo. Na té zemi, když máš šmatláka, tak prostě neudělá nic. Pokud ty víš víc než on, tak neudělá nic. V tomto je zase dobře, že? Jo. A je to hrozně pestrý, je to prostě strašně moc, furt můžeš nasávat, to je super. To určitě jo, no, zaprvé říkám, je to i obohacení tréninku, že? Určitě doporučuju, co jsou kluby jenom zaměřené na stand-up, dát si pár tréninků na zemi, zaprvé je to změna pro ty lidi, jo. A to vymysleli pro děti různé formy her a tak dále, že to třeba taky Lukáš přišel, že na soustředění, protože já pravidelně zvu různé trenéry, protože se mnou jsou pořád. To souvisí s tím mít otevřený tréninkový systém, nejenom se zavírat do té krabice, nikoho tam nepouštět, že? A naopak ty dobré věci prostě a kooperovat s těmi dobrými lidmi, že? Protože když kooperuješ, tak zdravá konkurence vytváří kvalitu, že? Jo? A jdeš pořád se to jakoby zvedá, že? Takže když tam dali pro děti takové ty soutěže různé, na to bouchneme si a sumo v kleče, jo, a toto, tak to úplně jsem viděl, jak oni ožili, že? Jo. No, což je fajn, že? Protože když vidíš, že ty děcka prostě to baví a jezdí tam rádi, a nebo chodí tě na trénink prostě s tím, že to fakt jako prostě to, tak to je výborné, že? Vzpomínám, když Wolfik tenkrát u tebe měl trénink Kyokushinu, že v té době se tomu věnoval. Ano. To bylo hrozný, hrozně bolelo. Tak Kyokushin samozřejmě patří mezi jedny z nejtvrdších stylů, že? To jsou hrozný blázni. No, jako hlavně na středě jdou bez, že? To jsou normálně tak, jak na ulici fakt, že? Takže to jako kdo to nezažil a myslí si, že je tvrdák, tak hned za první kolo 3-minutové je vystřízlivěný. Když to do té doby nejel bez rukavic, jako jo. To je hned úplně jiný šuplík, jako. To prostě strašně bolí, ať hraješ, tak strašně bolí. Tak oni jsou, to vidíš i na tom, že? Že já když se občas dívám na nějaké ty videa, jednak ti borci, co jezdí, ty zápasy, a nebo co jenom trénují, třeba nezápasili, ale potom něco ukazují a to jedno, jestli je to jedna technika nebo nějaká předážečka, to vidí, že to jsou vlčáci. Žádný papíroví borci jako nejsou, že? Tak. Že potom samozřejmě vidíš hodně lidí, co jsou šikovní na koordinaci, umí kopy z neuvěřitelných rotačních kopů, teda z rotací neuvěřitelné kopy, tam dávají neuvěřitelné techniky, ale nevím, no. Není tam ten... Ta syrová podstata, která to pak rozhodne, že? Která do toho boje patří. No, mimo jiné, no. Patří do sebe obrany, že? Protože kdyby to tam nepatřilo, tak proto speciální jednotky nebo vůbec ty zasahovky na světě toto netrénují, že? To možná můžou ukázat i, co se tam individuálně roztáhnou, ale trénují se rychle účelné věci, jo? Není čas, no, čas. To fakt jako platí, jo? No, prostě jasně, to je jasně, potom třeba rozlišovat, že bohužel, já říkám, materiál dneska spousta, a ti lidi to neumí kolikrát rozlišit, co fakt jak tak je, nebo ne, že? No, protože už se nepereme, protože jako je to asi dobře, ta společnost je bezpečnější, o to spíš, že bychom se měli věnovat bojovým sportům, aby jsme se k tomu aspoň trošku dostali, protože dneska už se na ulici úplně nepopereš. Ne, tak kvalitu té společnosti a té bezpečnosti zajistí míra kvality, co kdo umí. Jo, a když plošně tu budou všichni umět, něco aspoň, základy, no tak jsme bezpečnější. Já bych tomu chtěl věřit a chtěl bych, aby tak bylo, to se neděje. No to se neděje, no protože není ta podpora z těch míst, které by měla být, jako. Jo, kdyby to podporovala vláda, ministerstvo školství, dalo by se to do tělocviku, aspoň základy něčeho a i formou her nebo něco, no tak je to někde jinde, ne? Už za 5 let, jako jo. Teď jsme nahrál tělocvik, zakázaný kotol vzad. Vyučovat, protože je to příliš nebezpečný pro krční páteř. To slyším úplně poprvé a chce se mi teď umřít už. No.
Jako, to je pro mě úplně neakceptovatelná informace. Vůbec nevím, co na to teď mám jako říct, protože no. to slyším poprvé. Jako, já vím, že oni mají strach dneska dávat překážkou. My třeba každou neděli jim dávám překážkou a takové parkoury a to, jo, protože jsme v té tělocvičně, prostě kde to je udělané na sportovní gymnastiku, takže jim dávám různé ty a velká trampolina toto, takže oni pracují, prostě nejedeme jenom ty věci, co se týkají toho sportu, ale se snažím rozvíjet prostě jako univerzálně na všechno, že? Samozřejmě. Jo, aby prostě uměli vzít i balon prostě, nebo toto, jo. Neříkám, že to všem jde. Jo, ale jedou, že? Umí skákat na švihadle, za 3 roky my jsme jedni z mála, kteří ty základy gymnastiky jsme trénovali vždycky. Jo, protože mi se to líbilo, jak říkám, poprvé jsem to viděl v Polsku za Hluboké totality, kde to dneska lidi ani neví. A když jsem chtěl trénovat v jednom oddíle, tak já jsem tam přišel na trénál, ten trénál jsem absolvoval. 90% věcí bylo pro mě kosmos. Úplně poprvé si vzpomínám, jak jsem se dostal po 5 letech cvičení karate, a to jsme už nebyli blbce, tak prostě předpytel. Neuměl jsem udělat kombinaci. Urakengi a kucuki. Uraken Maigeri, jo? To jsem uměl rychle, výborně, ale 5 věcí spojit nebo 4, vůbec nula, katastrofa, jo, takže to úplně byla změna, že, pak jsem dostal 4 na rypa, že jsem se 14 nemohl vysmrkat, že, no jak fakt guli, vole, tak si říkám, něco je špatně, to asi kama je, nebude to ono, takže hned drb, změna, všechno, že, jako, jo, a úplně hned, boxerské ruce, už jsem volal klukům, co trénovali ve Vítkovicích tehdy a říkám, kurva, potřebuji volat toto. To nejde, no, a hlavně, já jsem ten trénink absolvoval, odešel jsem do šatny, to tam tak tehdy bylo, a oni hlasovali, jestli tam můžeš zůstat nebo ne. To dneska nikdo nezná vůbec. Okay. Jasné. A díky tomu jsem se i naučil vlastně věci a otevřelo mi to spoustu. A dneska jako úplně za to děkuju, že toto mi bylo umožněno. A poznal jsem jiné trenéry už tehdy v totalitě, kteří trénovali úplně jiné věci, než se už tu tehdy jako učili. Že? Jo? Pak tu třeba přišli pozdě, že? Nebo tak, jako jo. Ale Poláci byli dál v tom daleko, jako prostě to bylo neuvěřitelné, co udělali tady za věci. Řekl tohle, že ta skupina vlastně musela říct, jestli s nima můžeš trénovat, takový jako iniciační proces. Já si uznám tvůj odpověď, ale stejně se zeptám, jak koukáš tady na ty věci, protože jste dělali toho železného draka a takovýhle věci, prostě jako prokázat nějakou svoji výkonnost, aby se něco mohlo stát. Oddělíme to, protože železný drak byl na standard. To jsme si vymysleli, že už jsme dosáhli nějaké úrovně. Dan tehdy vlastně se rozhodl, když už mu bylo přes 30, že by si to chtěl pinknout a dostal se během roku do nároďáku, protože skoro všechno vyhrál, nebo byl mezi těma třema, jako křižka. Mně bylo něco mezi 35 a 40, za prvé už tam byl jako limit a za druhé mě úplně ten ring jako fightera, mě říkali tehdy jiné věci, že? Já jsem to chtěl prostě, že když něčemu jde na ulici, ale to prostě hned budu řešit do 3 vteřin, abych to, co jsem natrénoval, fakt uměl. Jo, takže mi osouvali tehdy jiné věci. Dneska to vidím zpětně jako chybu, že jsme si to měli tehdy všichni pinknout. Jo? Ale to je jedno, už jsme stejně byli v nějakém věku, na to já se jedu, protože já jsem měl 1000 odsparovaných hodin, protože já jsem ještě sparoval s Danem Vačakovským u toho, že to byl první medic, který měl tehdy profil licenci K1, a to nebyl žádný začátečník. Čura byl tehdy v největších letech, jo? Radek Vančura, vicemistr světa 98, a Renda Blažovský byl tehdy na topu. 63, která, když já jsem ho lapoval v nároďáku, tak to je kluk, který z hlediska biomechaniky tak zvládl techniky, že on uměl dát jednotlivou techniku v kombinacích nebo kop jako 80-kilový frajer. Jo? To bylo neuvěřitelné, jaké měl. Když se měli taky všichni mrdy, že? Ale prostě on fakt jako na tu váhu, co měl, byl neskutečný. Určitě. Jo, rychlý, tvrdý, že jo, xkrát jsem ho i kaučoval potom na gala a on, to je takový typ, jak jste byli, že on věděl, proč tam jde, jak chcel to vyhrát, že? Jo, tam nebyla nějaká slabá pasáž nebo něco, jakoby, jo. Což se kaučuje výborně, že mezi náma, protože tam radíš, ale radíš jinak, než když vidíš, že to, je to vlažné, nebo že se nechce, jo, nebo není to úplně to ono, že, jo, jestli si rozumíme. No, jasně. Jo. A my už jsme měli tehdy černý, takže jsme řekli, že může to dělat kdokoliv z republiky, jenomže mass media tak nefungovaly jak dneska, nebo sociální sítě dneska si myslím, že by to byly boom, že by to lidi chtěli, protože když rozjeli projekt Spartan, tak dneska vidíme, kolik lidí tam je, jo. Takže my jsme si to dělali jenom v rámci klubu, internet nebyl tehdy vůbec nic. Až jsme to dali na stránky, když internet začal fungovat, mi volal asi 10 lidí z republiky, tyjo, to je parádní, my bychom to chtěli. Říkám, no jaký sport děláte, jako máte úroveň. My máme jenom judo pasy zelené. Říkám, kluci, udělejte si černé, nebudem to dávat jako zeleným. Mně je to jedno, že děláte judo nebo něco, ale ukažte, že to judo umíte fakt na nějaké úrovni. Jo, to jste začátečníci, sorry. Jo? I když můžete být kondičně dobře připraveni, to nepopírám. Jo? Jo, protože tam byla podmínka buď na úrovni repre nebo černého pásu v jakémkoliv sportu a bylo tam 2 kilometry právání na nějaký limit. Jo?
To vím, že to mi šlo dobře, protože já jsem se 4 semestry na vyštědal plavání, takže to jsem měl jako to. Běh už pro mě byla katastrofa, protože mi už bylo tady nějakých 36 a to bylo od nás do Rožnov zná trošku od koupaliště přes Černou horu, vyběhnout sjezdovku ke kaplice a 4,5 km, ještě vlastně, takže 12,5 km s kurevským převýšením a bez tréninku se to nedalo vůbec zaběhnout. A to jsem tak, mě chyběla asi minuta, neudělal bych to, protože dva tě vždycky kontrolovali, u každé činnosti, to znamená, jako že sám zavolal, ne, dva to museli, vole, a já hovno. Pak tam byli 100 kliků na jeden zátah a to jsem byl fakt tehdy ještě relativně na ten věk nabušený a nemohl jsem těch tu stovku udělat. To je hodně. To člověče, já jsem měl 85, 87 a pak nic, vole, mrt. Tak jsem si říkal, kurva, co teď? Tak zpátky a začal jsem to skládat po 10, po 20 a pak jsem to za měsíc a půl udělal. Ale tam byly pravidla. 75 čísel ruce, víc ne, a žínka 5 cm a klik se počítal samozřejmě na klobě, ne na dlaních a plné propnutí. Toto nebyl klik, nepočítalo se. Takže 100 opravdu dotek, propnout. Jo? 100. 1000 lech sedů, aha. Nesměl si se zastavit. Jak si se zastavil, kralu. Nepočítalo se. Jo, měl si třeba 468, zastav, nic, vole, znovu nula. Buď příští den, nebo ten den, znovu. Břicho šlo nejrychlejš, to jsme měli do 3 nebo 4 týdnů natrénované. Bolelo to, ale šlo nejrychlejš. To jsme měli všichni jako, že 3 to máme z toho klubu hotové. Pepa si to jenom záběh, pak už ty disciplíny nedělal, už měl tehdy problémy s kolenem. Pepa Frišara, aby všichni věděli, o kom mluvím. A on byl ale vynikající běžec, on to běžel v těch časech, co, protože křižci byli v biatlonu a i v repre, takže oni to vyběhli jak hovno a já jsem se tam plazil, že? Jasně. Takže to, pak tam bylo 30 zhybů vlastně, ale skutečně tyčka tady, poloviční zhyb, ne, jako 30 zhybů, pak tam bylo tvoje váha plus 50% dřepnout jednou a tvoje váha, teď nevím jestli 30 nebo 40% vytlačit jednou na benchi. To bylo, pak bylo 30 minut na švihadle, nesměl si spadnout pod 150 nebo 160 otočení za minutu, což jsme měli tady všichni najete, takže to, ale když si zkazil do 20. minuty, nepočítalo se. Když si zkazil 22. minuta, tak už jsme to pustili, jo, protože jsme věděli, že to má natrénované, tak jeď dál. No. Ale jak počítal jsem to a nesměl spadnout ani hovno. Vole. No. Takže to bylo, jo, plavání, toto, no, to jsou myslím všechny disciplíny, no, takže to byla takové, to jsme si udělali pro sebe tehdy nadstandardní, dneska, když to vidím, co ti frajeři dělají prostě z různých oborů, ať už to je parkour, nebo se rozjel ten crossfit, co dělají na hrazdách, jo, to se mi o tom nikdy ani nezdálo, to úplně na to hledím, jak se tam dostanou technicky, silově, jsou na tom famozně, že. Z toho se dají čerpat teda pro trénink, musím říct, jako hodně, že. Není to o tom, že to víš sám, že já jsem viděl fakt na stovky zápasů, že v jednom rohu vysekaný frajer, hned by mohli na titulku Muscle Fitness, rany, vole, jak z poplašňáků, z toho šel respekt, z 10 metrů, že na psychika připravený. A v druhém rohu nebo v druhé šatně si připravil knedla, vole, paže nepoznáš, jestli má biceps nebo triceps, vole, kuželka, no ale začne zápas a do 10. vteřiny ta kuželka knockoutuje toho frajera. Yes. Jo, protože ta kuželka technicky a chce to víc srdcem, je inside game, prostě winner, jede. Jo, a to tak je, čili to chci říct taky, že lidem, kteří začínají nebo jsou někde uprostřed, že za prvé nikdy nepodceňujte, ani na ulici, ani ve fajtu, jak soupeř vypadá, a na druhou stranu to ani nepřeceňujte. Znovu říkám, každý má jenom dvě ruce, dvě nohy a každý je porazitelný. Je to jenom na vás, co se naučíte a co chcete, to je celé. Čili to byl drak a pak to tam bylo, že jsme tu jednu rovinu, že inicializace čeho, co se změtal. Já jsem byl v té polské tělocvičně, si říkal, že se tím se museli přijmout. Jako by ta inaugurace nebo něco takového. No ne, to jsem byl v Ostravské, ale byla navaznost na Poláky a oni to přivezli od těch Poláků, že já jsem u Poláků poprvé i viděl, a to se vracíme, říkám, do 88, 90, tam někde do těch let, že ta hierarchie, když, jo, to tam fakt ale fungovalo, oni třeba když tělocvičně něco vysvětlovali černé pásy, tak oni normálně nechali ty nižší pásy mají v šatně, na to já jsem úplně hleděl. Pro mě to bylo jakoby šok, že ti kluci se nemohli na to dívat, jo. A že pozvali třeba na určitou část tréninku a oni se k ním fakt chovali jak císařům, jako, jo. No ale hlavně, pozor, to nebylo vynucené, to bylo na základě výkonnosti a vychování. Jo, dneska už to tam možná taky plně není, já nevím, jo, to se všechno posunulo. Ale tehdy já jsem to takhle zažil, že? Jo. Takže jsem na to úplně jakoby hleděl, protože to jsem viděl jakoby poprvé, jo. Že, jo, a samozřejmě klasické nástupy, sejzy, všecko to tam jako, tak mi to dodnes na jednom tom typu tréninku, já to dělám, mají nástupy normálně, na žádku na konci a v té čtvrtek jsem dával i sejzy, jo, takže jsme třeba od toho jakoby upustili, ale ty nástupy dělám. Jo, nástupy tam taky na tréninku, mi přijde. A teď jsem tam dal i to nasazení, to, co jsem říkal, učíš, vlastně to, no. Jo, jaký je čas a to chci, protože viděl jsem dokument vlastně s Jordanem, že jo, vlastně tak
Air Mike, že? Jo, takže jo. To je taky cvičák, jako taky hodně poučné věci. A jak oni před tím fightem tam mají, že? Oni si říkají, jaký je čas vlastně? Čas zápasu, že? Fighting game, že? Hmm. Nebo match game, jo? Nebo něco. No, tak to ještě teď dáme jako těsně, jak jsem vlastně psal, že já je učím před zápasem zaprvé, aby nelezli na ty sociální sítě. A aby fakt se učili fokusovat v tom přítomném čase, protože teď mám zápas, teď tady, nic mě nezajímá. Jo, jestli jsem měl včera nějaký průser, nebo dostal jsem kouli ve škole, to je teď nepodstatné. Podstatné je to, že jsem teď tady, jo, a chtít by ani nemělo, to úplně podle zákona přitažlivosti není dobrá a firmačka, ale jsem tady a hlavně udělám pro to maximum. Protože když pro to udělám maximum, tak většinou to dobře dopadne. Pozor, i když prohraju a předvedcem všechno, tak je to jakoby výhra, jestli si rozumíme, jo. Že když jsem to nevzdal, odevzdal jsem fakt všechno, ale ten den je lepší soupeř, což se může stát samozřejmě úplně normálně, tak je to výborné. Že spousta to neumí vyhodnotit jako výborné. Jo, ani ti zápasníci a pak ani ti trenéři berou toto a jebou ho a to, ale neuvědomují si, jak ho prostě posouvají dolů. Že? To nechci říct, že já jsem někdy taky nevystřih. Že? Tak, jako, když tam byly nějaké fatální chyby nebo prostě... No, měl by si soudit ten výkon, ale ten výsledek. Jo, takže proto říkám, že to souvisí s těmi emocemi, že dobře toto. Jo? A potom to, co říkává i Milfight, že vlastně vítězím díky myšlení a strategii i přípravě šampiona. Mm-hmm. Jo? Tyto tři věci je učí. A nic víc, a nic prostě. Protože pak je to kyber sraček a to se projeví na tom výkonu, že? Hmm. Jo? No, já jsem Milfight ten čas trval, on se tam pak taky trošku jako zacykl v nějakým svým kolečku a už se mi to úplně nezdálo. Z toho pohledu, že podle mě ulít až moc do toho imaginačního světa a prostě odešel od toho vlastního praktikování, který je prostě neudělitelný. No to... Furt jsme fyzická osoba nějakým způsobem, zatím jsme se neoprostili od toho bytí. Jsme se bavili o tom tady... motorickém tréninku, tak jsem si vzpomněl na jeden příklad, který jsem taky četl. Dělali to v NBA, nechali týden trénovat frajery standardním vzorcem, standardní cvičení a situace na střelbu, jo, čistá střelba s obráncema, jo, prostě to. A vykousli z toho jinou skupinu, která to dělala jenom ideomotorickým tréninkem. Za týden dali dohromady a soutěž ve střelbě. Kdo si myslí, že vyhrál? Vyhrál ty ideomotorický. Ale o až 23 nebo 25 zvýšená procentuální úspěšnost ve střelbě, což je neuvěřitelné, teda jestli mě rozumíš. Aha, a oni dělali jenom ten ideomotorický nebo dělali oba? Ne, dělali jenom ideomotoriku. Nešáhli si fyzicky na nic. Nešáhli si týden na míč. Dělali to jenom v hlavě a představovali si, jak nejlíp to udělají to. Pak je tam týden vrátili a drby. Jo? Takže když se to dobře dělá, tak se fakt dají za prvé. Dají se vybrousit detaily do maxima. Určitě. A dá se dobře připravit psychicky člověk na ten fight. Jo, protože bez psychické přípravy nemá smysl tam lézt. Protože to je tutově průser. Jako. To víš sám, že to prostě to najde. Že? Yes. Tak ty to nevíš, protože ty jsi hodně vyhrával a vy jste se mi kaučovali parádně, já si vzpomínám tehdy. No, a to už ty jsi mě poznal, že už mi to šlo, ale to předtím nebylo tak můžu jít daleka. Asi jo, ale vzpomínám si tehdy na slova GoPro vlastně, že? Když já jsem tam měl nováčky, ale tebe jsem kaučoval ještě v ringu a spoustu ještě jiných lidí a přišel tehdy otec od jedné mojí svěřenky, která byla asi rok vodile, nebo dva po dvou letech jsem ji vzal, že byla šikovná. Třeba většinou ty tři roky, až po třech letech to beru. To musí být jo něco výjimečného, že to vezmu třeba po dvou letech si to zkusit. Jo. A on říká, on tě jako slyší, jo? On tě jako poslouchá. Jo? Jak si vzpomínal, že to byl Pepa Urban, on potom, a on říká, jo, já ho fakt slyším, já to fakt dělám. Kurva, on fakt šel přesně, a proto vyhrál, že? Já říkám, no nejen proto, ale dělá to fakt hodně, no. Že jsou kluci, kteří jsou výborní, ale neposlouchají, to víš sám. No, pak to nejde, jako, protože oni se tam jdou. No, protože oni se jdou porvat, a to je hlavně i taktická bitva, že jo? Jo, protože já vždycky říkám, buďte jako fakt baleťáci. Ukazuj, no ne, protože malíř a sochař ukazuje tím, jak maluje a něco tvoří, ten svůj talent, jo. Lidi, co si zvolili jako čas, buď hobby nebo zápasení, tak prostě ukazují ten talent s tím tělem, že. A mělo by to být tak naučené, jako kdyby to právě nic nebylo, že. Nic jakoby udřeného vlastně a vynuceného, že. Jo. Je to stejné jako s respektem nebo s charakterem, že vlastně víme, že rychlý úspěch většinou buduje ego, pomalý úspěch většinou buduje charakter. Mm-hmm. Jo, třeba. Jo, jedna věc taková, jo, tady k tomu, co teď diskutujeme. A pak jsem chtěl říct, když jsme se bavili o světu financí, že se říká, že peníze kazí charakter. Já bych řekl, že ho právě ukazujou. Ano, jo? Ano. Jo, znám opravdu hodně lidí, co vydělali peníze úplně jim mrdlo, jsou s nich fakt jako lidi, s kterýma se moc nenadiskutoval, furt pláčou, že nemají a toto je to také zvláštní. Jo? A potom jsou lidi, co vydělali hodně, jsou furt skromní. Toto a když cítí, tak dají, podpoří a toto. No, takže jsou to taky dva světy, jakoby. Jo?
No, tam je ten charakter úplně jiný, teda musím říct. No to určitě. No. Ale je fakt, že ty peníze to ukážou. No. To jako... Jo, takže... Yes, dobrý bod tohleto. No. No a tom Slavokoupnu, jak jsi říkal, že jsem relativně poslouchal dobře roh, to se mi vždycky dařilo. Lojza si pak dala prdel, že to je, že hraje PlayStation. Je prostě, že to vlastně funguje. No, ale to je famózní, že? Protože tohle to je vlastně topová úroveň fightera a topová úroveň vlastně kooperace toho v tom zápase, kde, jak říkám, je to strašně rychle a je na to strašně málo času. Jo? A ty to jsem možná tady odešel toto, jak jsme tu v diskuzi se bavili o tom, že jsem říkal, že ve fotbale na to jsou dva poločasy a v hokeji tři třetiny, jo? Tak tu na to jsou tři kola po dvou minutách, že? A ty v těch dvou minutách je třeba, abys rozbalil celý rejstřík a to není úplně moc času, zvlášť když jsi pod tlakem, že? No. Protože pod tlakem se to dělá hůř. Samozřejmě jsou borci, co se učí boxovat a zvládají to líp, že vítězí i z ústupu, je jich méně, ale viděl jsem to, že to měli dobře zvládnuté, že? Navíc ti ranáři furt za nima lezli, takže to jim vyhovalo, on potom z toho dělal ty kontry, anebo jim chodil do sestepu a dělali to všechno z ústupu a parádně a budovali, dělali to chytře, že? Yes. Jo, na druhou stranu, proč si nechat být do hlavy, když jsem tak chytrý a jsem tak talentovaný, abych to dělal, abych tam nafasoval co nejméně. Jako spousta lidí si myslí, že jde sparovat, abych nic nedostal. To je nesmysl, že? Protože vždycky něco přiletí. Tak. Protože ten soupeř vždycky něco umí, že? Proto já říkám, jo, ty videa, co jsou různě na po YouTube a potom, jo, tam je milionů olympijských vítězů, ale pozor, na pytlu a na lapách. To se všechno mění v momentě, kdy tam přijde borec a může být jenom průměrný, ale už umí pár kombinací je rychlý a nechce to dát zadarmo. Protože kdo se poráží nejhůř? Ten, kdo nikdy nic nevzdá. To je tak jako silný soupeř, jo, že to je peklo. Jo? Jo. Jo? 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 Takže a už to je hned jiné. Už ti to nechce dát zadarmo, což ty ta lapa neudělá. Že jo? Lapa je prostě pořád pasivní tréninkový prostředek. Ona něco rozvíjí, ale není to to, že ti je prostě chce vycvičit. Jo, jo. To je cvičák, jak přijde, tak to je úplně jiná liga, že? Úplně jiný příběh. No, úplně jiný příběh, že? No, když jsem měl tenkrát Fernanda, trenéra Jungle BJJ, tak on na závěr říká, hele, dělejte jakýkoliv sport bojový, ale vyberte si ten, kde se spáruje. Protože to je ta prověrka, to je to, co vás nejvíc rozvine. No, jasné. S tím úplně souhlasím. No. No, jasné, tak to teď zase lidi někteří nebudou mít rádi, ale je to můj názor. Proto vznikly ty... Prostě já se na to sorry, nemůžu dívat na ty pointfighty ani na ten semi kontakt, protože to nemá s reálem nic společného. Oni mají nějakou kondičku, jsou rychlí, to já neberu. I postřeh jsou tam i šikovní lidi, ale to já jim nepřeju, aby se jim něco stalo. Jo, v životě, že by si od nich zrovna chtěl někdo půjčit tu tisícovku, protože tam potom zjistí, že hazenkář prostě, když jim dá facku, tak dělají tři kotouly ještě se saltem, vole, a i ze židlí sebou berou, vole. Jo? No. Ne, protože to je svět taky vybudovaný na tom, jak oni nejsou bombardáci, že? Jo? Ne, je tam nějaká technika, je tam nějaká sportovní šikovnost, ale rozhodně to nejsou žádní bombardáci do střel. Jako jsou lidi, kteří dokázali z tohohle přejít, Raymond Daniels to jo. A tyhle jména, to je to zlomek. Jeden z milionů, jo, který je fakt univerzál, že je to i střelec, i toto, že? Jo. Tak to můžeme potom posunout i do Hollywoodu, že z těch herců, koho by si chtěl mít za zády, když by fakt to šlo na střely. Moc jich není. Moc jich nebude. Jo, jsou. Ale moc jich není, no, jo, protože to víš sám, že točíte, že se točí jedna akce 30krát a vybírá se ta, co je nejlíp a ještě přesně se ví a výborní kaskadeři, protože strašně, když přišel na obrazovky vlastně Steven Seagal, jasně, úplně jiná tvář, úplně jiné pojetí stylu, stejně jako když si svého způsobu fandám, že? Jo. No, ale víme, že ten jako v reálu, jak by to šlo fakt na bomby, tak ne, že? Jo? Segal ale dělal, vlastně to se nevědělo, dělal ochranku egyptského prezidenta, to málo kdo ví. Hezky. No, jasně. A potom tím, že vyrůstal v tom Japonsku, je to úplně jiné pojetí, že? A navíc to není čisté aikido, které on prezentuje, to už je aikijitsu. To znamená, tam jsou zprosté věci na klenk, krční, kopačky do rozkroku, prostě, jo, a tady toto, a hlavně ve filmu Excelentní kaskadéři, že? Ale to poví, jo? Protože to takhle v hospodě nefunguje, to víme, že? Já jsem neviděl žádného aikidistu, že by vyčistil hospodu, jo? Neviděl. Plně ne, no. Já ne. Ale viděl jsem tam pouliční rváče nebo hazenkáře, kteří se nasrali a byl to kolotoč teda. Yes. Jo, jako yes. Takže i na to, proto říkám, že je dobré trénovat tak nějak všecko, že? Jo, jako, jo, vůbec mít ten život bez trénu. Protože jsme něco dostali, taky jsem chodil s monclama, protože taky jsem to neviděl, přišlo to přes rameno. Jo? Jak jsi říkal, ty ruce nahoře, moje první kickboxy, jo, karaťák. No, nebo furt. Situace, kterou jsem vůbec nečekal, že, jakoby, jo, prostě. Takže proto říkám, že je třeba toto, protože ne vždycky to, tak ne,
člověk prohraje jednak v ringu, tam je to podle regulí, čili je to jasné, ten den byl někdo lepší. Nebavím se o tom, že když tě fatálně uřežil rozhodčí, protože to jsme taky viděli, to je hnus. To je no fair play, to já nemám rád jako taky, ale když tě regulí někdo porazí, to je jasný, že? Ale ta ulice taková není, že? Tam nejsou žádné pravidla, tam je to unfair, že? Jo, takže... To je jasný, tak to nikomu nepřejem, samozřejmě občas to stane a je dobrý být připravený, jak jsme říkali. Ne, to je jasné. Na druhou stranu rozumíš, jak tam přijde něco ze zadu, tak můžeš cvičit, a znám ty případy, můžeš cvičit 30 let a nezareaguješ na to, že? Protože to je vždycky taková ta oblast těch zbraní, že? To se celé mění, jakmile se tam objeví kudla, teleskopický obušek, nebudu mluvit vůbec o střelných zbraní, protože to je na 99,99%, že jsi mrtvý. Jo, to všechno, co se učí, to jenom na ukázku technik, ale v reálu bych to chtěl vidět. Opravdu, jako opravdu v reálu, že když ti dáme nabitou devítku na ostro, ji natáhnu nebo cokoliv jiného, tak mi to teď seberne ještě střelím do toho krku. Nesebereš, to ti říkám. Jsme to zkoušeli s poplašňákama, jako, a byli jsme kurevsky rychlí na šlapaní, vždycky tě střelím do toho krku. Když to mám tady přiložené, tak nic, vole, neuděláš. Jako, jo. Čili tam takové, jak to vidím pak ty videa, to jsou pičoviny. Non plus ultra, jo. Nebo když to štu, že na metr prostě mu vykoupil pistol, jako samozřejmě zase záleží, kdo to drží, jaký typ zbraně a jak je na tom psychicky, protože je rozdíl střílet na terče a potom fakt palnout frajera. Jo? To jsou úplně dva rozdílné, jako to, a na to taky každý nemá, kdo má zbroják, jo? Čili to je, jo? Jako jsou kluci ze dveří, kteří se s tím setkali a dokázali to vyřešit, samozřejmě, ale přesně pak je tam to otázka. Ale otázka, kdo to držel, že? Byl to Vlčák, který byl vystřílený a z jaké vzdálenosti, kdo byl namrdaný, byl nadrogovaný, jako rozumíš, protože když to bude při smyslech, inteligentní frajer, co tě chce zastřelit, zapomeň, neuděláš tam nic, vole. Normálně tě krochne, vole. Ne, to jenom chci to uvést na pravou míru, jak to je, že? Prostě, protože je spousta těch Vlčáků, co to učí a točí videa, a to jsou úplně nesmysly. Jo, stejně jako na ty nože, jo. Takový ten blok, vole, ze spodu, když to máš ruky, vole, na sračku, vole, hned, jako, jo. Úplně nesmysl. Spoustu těchto věcí jsem se kdysi učil. Ne, to, jako jasně, tak ty jsme si prošli, ale pak ti někdo musel ukázat, abys vystřízlivěl, no buď na to dojdeš sám, anebo ti to někdo ukáže, že zažil toto na ulici a co to udělalo s těma rukama, že. No, jasně. No a potom hned vidíš, ty vole, já jsem tady strávil, ne, my jsme hlavně měli to dobré, že když přijeli třeba z toho Bundeswehru, tedy ti borci, to jsme v roce 92-3, oni trénovali tehdy s tou SG-9, se jmenuje? Ano. Jo, z SG-9 trénovali a ten antiterorkám a to byli fakt vystřelení stejně jako Poláci, s kterými já jsem se znal tehdy z Katovic, hlídali v kasinech, že? Takže první mafiáni, co tam byli, první toto arvačky, normálně jakože, ale brutální. Tak hned ti řekli, toto netrénu, to vůbec nefunguje, vole. To jsem mu skákal 4x do kolena, nic, vole, úplně nesmysl, ještě jsem chytl, vole, bomby. Jo, takže hned jsme viděli, co věci máme vytáhnout, ale my jsme byli, mě když to řekla autorita a ještě vyzkoušené, tak fakt jsem to hned měnil. Cymbala jsem nikdy neposlouchal, protože to jsem viděl, že to je zbytečné. Jo, jako. Yes. No, ale spoustu věcí jsme se špatně učili, museli jsme se vracet na začátek, jako dělat to znovu, že? A hlavně, říkám, dneska mají lidi všechno k dispozici, takže je to jenom na nich, aby chtěli pracovat. No, my jsme neměli nic, vlastně začínal ve sklepě jedna žárovka a půlku uhlí jsem si musel odhodit, abych tam měl plac. A žádné sklo, nic. Vole. A první pytel, to se dneska normálně budou tady smát, a co jsi tady pozval za Magora, ale první pytel maminu jsem donutil a z celtoviny tehdy za totality, už je to, celtovina nebyla, jak dneska přijdeš do vojenské army shopu, koupíš si co chceš, usárnu, nic to nebylo, vole, že? Celtovina se sehnala úplně kde po známosti, ona ušila na stroji pytel. A já blb, jsem nevěděl, tak písek, že? Samozřejmě, na tvrdňáka. Mrt, ach! No a katastrofa, 3 týdny, vole, jsem si nepink, že? A kopnout, už jsem měl strach do toho. Takže to šlo hned do prdele a hned se tam spaly jadry. To zase bylo lehké, že? Takže nic to, no, takže to nespl, takže až potom jsme zjistili, že se tam dávali piliny a takové různé a potom se to mixovalo, no, takže první moje rukavice, já už ani nemám, že mi zhořeli, ale já jsem je schovával. To byly normálně rukavice na lopatu a našíte na tom ručně prostě molita, nebře, nic nebylo. S tím, kdybych tu dneska přišel, tak co to tam máš za hňupa, že? Co to tam máš za Magora? Moje první chraniče na ruce na karate byly chraniče na koleno se štými zdvěma prstama, že? No jasně, to tak ale bylo tehdy, protože nic jiného nebylo. Buď se ty chraniče a ty ještě nebyly, anebo ti to někdo ušel, že? Tak. Jo, takže to prostě byly jako takové, no jasné. Výborný. No to už úplně, jako, no. Pak si vzpomínám i to, že Eriska se jmenoval, to Ostraváci budou vědět, o kom mluvím, že tak ten měl takové to, že tě postavil do kybarači, aby to jako vytřídili,
Tak ruce za samozřejmě kyberači, stojny jako máš do boku máš, ale ze předu dozadu máš hovno. Nic, no a mrdu má vaši samozřejmě, buď ze zadu nebo ze předu, ani jsi to nevěděl, on procházel, najednou přestal mrd, samozřejmě borci padli, ty příště už nechoď. No, tak, to kdyby jsi dneska ale udělal, tak skoro nikdo nechodí na trénink. No nemáš, krásný. Jako rozumíš to vole, já jim vždycky říkám, vole, kdybych to udělal pár totalitní tréninků, se posedeš, protože samozřejmě u toho karate taky, že nebyly ty zdroje. Takže my jak blbci 40 cm nad zemí, a já si říkám, ty vole, to jsme vlčáci. Čo pak někdo za 3 roky, tady ten dřiny přinesl Kanazavu 9. dan z Německa. Který stál rovně. No ty vole, ten měl z klasický střech, vole, a všechny katy jezdil z toho. Já říkám, kurva, tady je něco špatně. Yes. Jo? No. Samozřejmě debilní, jako trenéři, kteří to nevěděli, vole, a nás to drtili a sami vystupovali, že jsou to střelci. No, dneska vím, že z hlubokého postele se kurva ani nepohneš, vole. Ale zase na druhou stranu, disciplína v tobě, že jsi to překonal a ty hluboké postoje zase byly dobré na výdrže, na svaly a na roztažení. Ano, to jo, to jo, to je jako pozor zase. Ale to nám nikdo neřekl, že je to kvůli tomu. Ale to je jasné. To je právě ten boj, jo. To je jasné, to je jasné. No ne, tak tam z 297 lidí na zkoušení šli 4 nebo 5. Jsem byl já 4 frajeři, tak nic, no, všechno odpadlo. To byly časy, no, to už dneska je jiné, jo. Já samozřejmě jsem nezažil úplně tohle, protože jsem prostě byl něco mladší, no, ale jasná, taky první nábor na karate, nás tam bylo třeba 60 dětí v tělocvičně. No, na parketách, hned kliky na klubech, nikdo ten hřeží. No ale hlavně, tehdy to byla taková, jakoby, že dá se říct, svátost a jakoby něco vzácného, jestli mě rozumíš. Dneska je to úplně jiné, dneska se to bere jako že běžná věc a skoro každý, že to dělá. No i to přehršel to zase. Jo? No tak to víme, tak říkám, má to své pro i proti. Ano, jo? Ano. Ta přehršel umí vytřídit přes si to ty talenty, které by se neobjevily. Jo, ale na druhou stranu samozřejmě s tím vyplave i ten plebs, jo, který bohužel vyplave i s politikou, ze vším. No to tak je. Horší je, když se ten plebs se právě tlačí na ty obrazovky a rozdávat, rozumí, že? Že spousta těch mladých lidí, kteří nemají tu zkušenost, si myslí, že přišel teď ten správný guru. No, a on je to vlastně píčus. To se do kamene. Nebo jak říkají Poláci, pojebus. Pojebus? Jo, to je krásný slovo. Jo, tak slušné je Mondřava, je, a pojebus je... Výborný. Yes. Bavím se. Plánuješ takovou nějakou akci, protože pořádal si turnaje u Zubří, vždycky byly velký, vždycky byly pěkný a i v době, kdy na všech ostatních turnajích byly medaile velké jak 5 koruna, tak ty jsi tam vždycky měl něco hezkýho. Za prvé to bylo, protože jsme podnikali, dávali jsme do toho svoje peníze a měl jsem vždycky dobré partnery, kteří mi tam s tím pomohli, tak proto jsem to dělal. A vždycky je to, co jsem říkal, že udělej dobré podmínky pro sportovce a celé a se ti to vrátí, protože to, co do toho dáváš, tak bys měl dostat zpátky. To je to samé, že když trénuješ na 100%, ten sport ti to na 100% vrátí. Protože nic jiného tam není, aby se to nestalo. Jo? Ale lidi chtějí do toho dávat 50 a chtějí inkasovat 100. To není možné. Stejně jako v tom životě, ani v biznisu prostě. Jo? Tak to je. Jo? Tak to je. Takže to je jedna věc. My jsme dlouho turnaj, poslední byl Czech Open u nás ve všech disciplínách, to byl zrovna ten rok, co mi to vyhořelo všechno a Jirka to nějakým způsobem podpořil, aby jsme to vlastně udělali, jo. Takže jsme to udělali, od té doby je to tady jakoby v Praze, jedna jsme spolu o tom asi dvakrát mluvili, že bychom to zase aspoň, nevím, ob 3 roky nebo něco udělali u nás, tak toto, ale rozjel jsem ten projekt na podporu vlastně těch stand-upových disciplín, zejména K1 vlastně nebo low kicku a s tím sandy, že? Protože ta sanda není moc těch turnajů, takže něco je profi normálně s kolenama, bez přílep, bez chráničů a něco je normálně, nejsou tam vesty, to se jede všechno bez vest, ale něco je bez kolen, že? Jo, junioři a toto jede bez kolen, no. Takže toto a letos bude 4. ročník, vlastně nazvali jsme to LFL, jakože Legendary Fighting League, čili někdo už tam, Lukin třeba, že jako legendární zápasník, tak tam zakončoval jakoby kariéru, jo, ale současně s tím dáváme prostor jednak našim dětem, když je tam přes zápas nějaký dětský, pak jsou třeba nějaký 2-3 junioři a pak jenom dospělí, že. No a ty předposlední 2 ročníky tam byly špičkové zápasy, protože šel to Luboš Lesa, který tu patří teď do té váhy, do špičky, jako. Určitě. A mladý Krofta taky, jo, nice. taky a přivezl jsem jim špičkové Ukrajince, jo. A pak tam šli naši kluci, naši prohráli, protože Ukrajinci byli výborní a musím teda říct, že to je klub, kde trénuje v Kyjevě. My jsme tam potom, já jsem byl sám a pak jsem tam letěl ještě s Mácou, protože Máca jednu dobu tu byl kdysi nejlepší matchmaker, že pak samozřejmě tím, že to směroval jinak, jasný, už ho přeskočili jiní, ale to má pořád prostě ten cit na toto vybrat, má to oko a navíc my si rozumíme hodně, takže letěli jsme spolu, výborný kontakt. Přes 300 lidí, velký klub a mají vaku, že? Kromě toho jiného, mají mistra Evropy nebo vícemistra světa i v sandě,
takže je dobrý zdroj na to ty zápasníky a dělat tu kvalitní zápasy, že? Protože oni byli pak Dušana v Pardubka, protože ten taky už několik roků dělá, že jo, v tom AFI vlastně akce, jo. Takže takhle, no. Takže LFL, nový projekt, hlavně říkám, na stand-upové disciplíny a další důvod ukázat regionu ty sporty. Protože my, když něco nedáme, buď na stránky, já říkám, já tím moc nežiju, takže tě informace tam moc není, jo, nebo jsou tam jenom ty základy. A když nenapíšu něco do novin, když se vrátíme, tak nikdo ani, ty kluky ani neví, že něco takového děláme, nebo že mají takovou výkonnost. Tak proto, aby ti lidi přišli a zjistili z těch 3-5 metrů, že když dostaneš excelentní techniku na solar, tak se nepokračuje dál. Jak ve filmu, že je tam dalších 30 rán a rozumíš mi, jo? Že trošku ten reál i tam ti lidi fakt vidí. A nebo naopak, že někdo dostane 2 silné high kicky a je rozbitý a jede, má tu vůli prostě pokračovat. Jo? Že ty baterky má každý nastavené jakoby jinak. Jo? Což je jako krása toho sportu, že? Protože vidíš to, že co dej vydržet, nebo co jde tím tréninkem, nebo se tak narodí, že? Protože toto zrovna moc trénovat nejde, že? Jako, tak, tam. Já si myslím, že to je o tom... Ta odolnost, jako, že někdo chytne high kick a klekne si a radši se nechá jako opočítat. Do určitý míry má jestli mě rozumíš, jo? Určitě. Jo. Na druhou stranu si myslím, že o velký procento se dá posunout tím, že to zažiješ a zjistíš, že to není tak hrozný. To stopro. To vím o sobě třeba. Tam člověče ukrajinec kluk, nepamatuju si, ale 20 a to jsem neviděl nikde za celou kariéru. Krovta ho řezal, ale jak žít. Jako, ale kluk byl šikovný taky, jo, uměl vrátit, ale prostě ten Kuba měl od začátku převahu. Ale to byly tak neuvěřitelné, jemu už pak taky, už docházela oběma kondička a on tam ten, prostě z toho malého těla dokázal těžit tvrdé, ale háky už na odkrytou bradu. Ale mordy, jako. Ten frajer rozsekaný, ty, a furt šel, ale mladý kluk, jo. Já jsem pak říkám, ty, já tobě tady začnu říkat Terminator, protože to fakt jako klobouk dolů, no. Jako, zlomený nos, všechno a furt jel. Jo, jsou i takový mezi náma, jako fakt, jako neuvěřitelné, no. Jako držák, jak svině, jako úplně houžev na to, jako s velkým H, no. Tak hala tleskala, to bylo jako úplně. No a pak šli od nás kluci, co byli v repre, a to byli, bych řekl, jako dobrá úroveň, ale toto bylo ještě někde jinde, no. Letos nevím, jestli se nám podaří, letos bych to chtěl podařit. Budeme to stavět Česko, Slovensko versus Polsko, Ukrajina. Mm-hmm. Ale jak, jestli to bude do mixu, nebo vyloženě dva týmy proti dvou týmům, nevím ještě, to jsme v začátku. No, bude to v prosinci, chceme vyzkoušet i poprvé u nás pay-per-view, tak uvidíme, jak super. To bude, protože čekáme zase nějaké omezení, protože termínový ročník jsem prostě musel udělat malý úplně mikroturnaj, aby to proběhlo. Že? Jo, bez diváků úplně v jiné hale a toto. No, tak teď zase zubří extra, liga házené, hala renomovaná, luxus je dneska Robe Arena. Zdravím kluky z Robe, protože nás podporují taky vlastně, jo. A zubří celkově a zuberská hala, takže ti nám to taky, jako, takže se máme dobré vztahy, takže tam, no, že tam je to nachystané na ty kamery, na ty přenosy, tak uvidíme, no, teď jednáme o tom, jak to udělat, no, takže, good. No, takže chci, aby se, já neříkám, že to bude do budoucna rozměr oktagonu, ale chceme, aby na stand-upové disciplíny to byly jeden z nejkvalitnějších turnajů, aby ti lidi tam prostě jezdili rádi, no. No, nechci tam spát oktagon, že ho dneska spolu všichni všude. Já vím, že je to modní trend, tak já chci zůstat u toho a příští rok, jak budeme dělat to spirit of Budo k tomu 30 letému, tak svaz vlastně Wushu, Česká federace Wushu nechala teď v Belgii, vlastně to kluci udělali parádní práci, udělat originál vlastně lejtaj, která to nikdy nebyla. A je to 6 vaků, které se dají naložit do větší dodávky, vyhodíš to, nafoukneš to, že nemusíš stavět už žádnou konstrukci, nemusíš ji podkládat, takže úplně super. Teď to bylo jako už na turnaji, co jsme byli před prázdninami, a bylo to luxusní. Úplně paráda, jako zapadá, vypadá to i jako design, je excelentní. No, takže furt jakoby jdeme. No. Nějakým způsobem něco, furt se něco děje, no, tak bez práce nejsou koláče a nedá se tam, rozumíš, já vždycky říkám, že na Valendu si umí lehnout každý kreten a nepotřebuje na to talent, jo, a na to, abys už něco dělal, tak je třeba zvednout tu prdel a něco vytvořit, že. Vy jsi říkal, že jsi dělal jako volnější rok, nebo prostě trošku si ubral v některých věcech, udělal jsi to proto, aby ses nasměroval nějak jinak, nebo jenom prostě... Taky má to víc těch, ale toto je jeden z těch důvodů, protože jsem na celé 3 roky pracoval, že jsem to změnil po 25 letech. Střelil jsem to ve své bývalé firmě, kterou jsme zmluvili dostali na top. Vlastně to se bavím teď o biznisu v Klenotech a ve snobních prstenech, to, kde jsme 2012, 2013 byli jedničky. Mm-hmm. A bývalém československém trhu nejenom co do objemu prodeje, hlavně do kvality a toho klientského servisu, tak jsem to pak měnil. Šel jsem dělat vlastně víc do těch investic drahých kovů, dělal jsem obchodního ředitele pro jednu velkou firmu.
Takže toto a tak jsem tak odpočívám. Jo, a zjistil jsem, že už se nechci tak moc rozdávat, jako, že zaprvé tam není ani ten feedback, který jak by si představoval, a 80% úplných blbců. Jo, kteří si myslí, jak nejsou špičkoví za prostě prodejci všechno a nikdy nic za ní se nepohnou. Jako tam zase těch 20%, tam to mělo smysl, že to byli lidi nesmírně inteligentní, schopní, takže pro ty jsem přednášel ráda dělal, ale pro ty, co už jsem věděl z 5 metrů, že se neumí ani oblíz, nemají vystupování, ti už to nikdy mít ani nebudou, jako, protože tam to prostě není. A to je biznis, který je takový specifický, že? Tak tam nemůžeš přijít a smrdět z 5 metrů potem prostě a přijít tam v botech z roku 78, že? Jo? To je prostě nemyslitelné, jo? Jo? A to se nebavím o znalosti produktů a komunikačních schopnostech, protože přímý prodej čehokoliv, této vody, tohoto telefonu, tohoto kabelu, prostě musí mít nějakou budoveň, abys to prodal. Jo, určitě. Jo, to patří, ono to tak nevypadá, protože denně se s těmi prodavači setkáváme u pečiva, u botu, ale prostě přímý prodej patří mezi nejtěžší obory. Jo? Být výborný prodavač, profesionální prodavač, to je tak jako ve všem. No, prostě. Chceš být ten mistr, jako ten umělec toho života, souvisí to mimo jiné s tím principem, že učit se, protože pořád se učím, že jsem taky udělal prostě fatální chyby, nebo prostě ne všecko bylo prostě korektní nebo něco, takže teď to i přehodnocuju. To je jedna věc a když se to tady stalo s tím zdravím vlastně a vyhořel vlastně ten barák, tak pro mě to bylo takové memento, jako se zastavit a udělat nějaké změny prostě, jo. To sakra, no. Jo, jakože. A když se ti se běhne tohle všecko, no. To je prostě, ono je tak, říká, chytré, to se nemůže stát, ono je tak, jo, chytré knihy píšou, že je ti naloženo tolik, kolik uneseš. Čili já to tak beru, jakoby když, jak to přijede, ten rychlík a mrdne tě, tak úplně se na to takhle nedíváš těch prvních sekundách. To si můžeme říct upřímně, jo? Že se na to nedíváš jako ten zenový mistr na diamantové cestě. To je výzva, pojďme na to. Jedu bomby, no, tak to není, že? Ne, jo, řekneš si, ty vole, co to kurva je zas? Jako, no jasné, takže hledáš to, že hledáš to nahoře, co je a pak si to nějak pospojuješ, ve finále za to poděkuješ, že pobavíš se s lidma, kteří mají jiné dáry, než máš ty a mají v tom zkušenosti, tak se jich zeptáš, konzultuješ to. Jo? Já naštěstí vím, na koho se mám dneska obrátit, že? Takže toto a vlastně, co se týkalo zdraví, tak v té první fázi to bylo vlastně hrobníkový z lopaty a v té druhé amputaci nohy. A samozřejmě, že jsem to zvládl hlavně díky tomu, že jsem hlava nastavená do topu, protože ukrutná bolest jsem takovou nezažil, před jsem měl prdel dopíchanou, jak cedník, báchor, ruce a furt bolest. Takže jediné, co na to zabíralo, vole. Není bolest, kterou bys nedal, to jsem měl denně, xkrát, půl tady tu afirmaci. Samozřejmě podpora rodiny, to je jasné, a tehdejší přítelkyně, která to, musím říct, zvládla bravurně, jako, jo. Protože my jsme zůstali jak skauti, vole, na zelené louce, jako, takže, no, takže, no, a do toho ještě tady to, takže to bylo takové, jako, aby si z toho, stejně je to zvláštní, že koumám různé věci, že, protože od 15 let, když jsem poprvé viděl nějakou knížku, tuším o Joze nebo něco, jsem uviděl, do té doby jsem to neznal, Modádu, že to jsme v roce, já nevím, 80 něco, že, jo, nebo 80 a tedy jsem o tom začal číst vůbec to, a úplně mě to dodnes přitahuje jako magnet vlastně a hodně jsem o tom načetl, o tom duálním systému, jak to vůbec funguje a tak dále, že. Takže člověk tím, že dělal ty sporty, věděl, že se o to zdraví má starat nebo že něco pro to dělá, ale stejně přišlo takové memento, které tě postavilo vlastně na tu hranu, že? Takže buď to bylo asi málo, anebo změň něco. Mm-hmm. Jo, si mě rozumíš, že vždycky je to většinou to, co by tě mělo vést k té změně, že? A musím říct s dostupem času, že fakt platí to, že velké sračky mají v sobě i nějaké věci pozitivní. Akorát v té první chvíli to nevidíš, jo? Nebo dlouho to nevidíš. Jo? Masakr tohle. Jo, tak prostě to bylo to, jestli to zvládneš. A když to zvládneš, tak tady máš druhou šanci dělat něco jinak a začít ještě znovu, a nebo to předávat i dále. Jakoby, že. Což je to, proto se rozhodl teda? Jo. Posunul to dál mezi lidi? Určitě, protože do té doby jsem žádného lektora nebo mentora nedělal. Že? Jako, jo, začal to tady vlastně, jo, že se využíval těch 30 letů know-how, které tu nikdo nemá, a to, že to byly ty zkušenosti. A hlavně ti lidi, co to chtěli chápat, viděli, že já přednáším o tom, co platí v biznisu, co jsem si prošel, ne, co mám načtené někde, jenom předávám přepapouškované věty, že? To je úplně diametrální rozdíl, jakoby, že? Takže to už bylo vlastně, jo? A teďko vlastně externě s tím Danem, protože tam si myslím, že to má hodně velký potenciál, no. On jako osoba, jo, protože říkám, ve 26 je neskutečné bomby, jo, a už dneska je tam objednací doba 3 měsíce a ty workshopy jsou obsazené, že? A je tam průstřel od studentů přes střední vrstvu až po právníky. Dneska už dva doktoři se u něho chtějí vzdělávat. Jo. Doktoři, kteří mají vystudovat medicínu, zjišťují, že vlastně kromě titulů zero. A tam k němu chodí na moudra, že?
který on v 26 zná. To jistý, je ještě jistý. Ten cvičen. No tak hlavně pro tu starší generaci, abys to vůbec dokázal akceptovat už to, jako, jo, a i profesně, že tě mladí borec, dá se říct, cvičí. A učí tě základy, že? No, ale jsou, jako tak. Kdo se tomu otevře, tak tě to neuvěřitelně posouvá, že? I z hlediska zdraví vlastně a nakonec ty recenze, co tam on má, včetně Michala Frapší, tak to tam je z toho jako vidět, že? To není nic předmluveného, že jo? To jsou lidi natočení, kteří to absolvovali a dané oslovy, jestli byli, tak oni mohli se k tomu vyjádřit. A nechal to na nich, jestli to bude negativně nebo pozitivně, to nejsou žádné nějaké připravené otázky nebo sestřihané do pozitivna, aby jsme si rozuměli. Že? To jsou přímo co jde z těch lidí, že? A tam z toho jde, že to jako není nic jakoby na tom negativního, že všichni si tam něco našli, jako jo. Bez rozdílu vzdělání nebo to, že, takže. Good. No, já si, a hlavně říkám, on staví mladé, hodně mladých lidí staví, co jsou třeba 3 nebo 6 měsíců na silných antidepresivech, protože medicina nic jiného nezná, jo. Nejdou vůbec po té příčině, to víme, jako, jo. A on to vrací zpátky, že, jo. Tohle je jako mega záslužná práce. To je neuvěřitelné, to nejde, rozumíš, to se těžko i tady o tom hovoří, ale prostě tak to je. Jo. Jo. Protože já sám, dokud se nepřesvědčím nebo něco, tak prostě to musím to mít došáhané, že to tak skutečně je, nebo že to tak valí. Že? Ale jsou věci, na které si vlastně nešáhneme a proto i ti lidi tolik nevěří sobě, nevěří té myšlence, protože vlastně toto všechno vidíme, že můžeme to zvážit, změřit, víme, jak to prostě voní. Ale na psychiku si nešáhne, že tu nevezmeš, myšlenku nevezmeš, že? Ale přitom ovlivňuje nás mordu. Jo? Jo? Good. Mm-hmm. Good. Takže toto, já, vlastně když jsme dneska byli u toho, chybí plošný takový nějaké i spirituální vzdělání toho národa, protože Poláci si to od komunistů nenechali moc vzít. Tam ten národ hodně jako je věřící nebo tak. Jo. To je teď jedno, jestli je to standardní prostě víra nebo jakákoliv, ale plošně je to tam prostě hlubší a dodnes fungující než u nás. Jo? To určitě. A já neříkám, ať je to standardní náboženství nebo církev, jako jo, ať si každý vezme, co chce, ale toto taky chybí nějaký spirituální základ, co se na světě jako děje, už na tom druhém stupni třeba to říkat. Jo? A máte tu toto, jo? Protože já jsem tu dneska ukazoval jeden trojúhelník, ale on existuje ještě druhý. Ačko je fyzické tělo, které se učí v biologii, to znamená kosti, tělo, krev, prostě jo, stavba standardní. Jo. Jo? Ale je tu už nějaká mysl a nějaká duše. A zase to je třeba mít vybalancované. Že já jsem ze systému, že tu bylo jenom toto. Toto všechno jsem musel, nebo chtěl jsem to objevit a věděl jsem už dávno někde v sobě, že to není jenom toto. Že? No. A nejenom snížek z filmu, ale viděl jsem to v reálně i v tom šelinu, měl jsem možnost to prožít a dneska vidím i na té nemoci, co jsem měl, že standardní medicína vlastně zvládla mi sepsi, protože mi to udělalo obrovskou travu krve, což já jsem netušil samozřejmě. Jo? Že krevní obraz někde přes 400, takže je katastrofa, už na 300 si odepsaný, dá se říct. Jo? A když se koupili další vlastně komplikace, tak oni chtěli najít cestu uřezat, amputovat, jako zastavit to, ale amputaci. Jo? A já jsem našel cesty s klukama, kteří dělají medicínu a vyskočili, dneska to tu, jako, nebo můžu říct, vlastně je to Radangoca, který dělá úplně jinak medicínu a má obrovské výsledky. Jo? A celá ta spolupráce toho týmu a moje víra a toto a dali jsme to alternativně prostě dohromady. Jo? Trvalo to, ale dali jsme to, včetně vyčištění těla, že? Jo? Ale 3 roky skoro jsem se nepink, že? A 4 týdny mě vycucli jak normálně citron, jako úplně jsem nebyl schopen se postavit na berl, že? Že když dělal kdysi, vole, za hodinu jsem když udělal 1127 kliků, tak když jsem si to dal dohromady, tak jsem kolaboval, vole, že? No to úplně, no. Ale to nesmíš, vole, si takhle právě dávat, že? A. Jak si partneri, že? No. Ty obry voříšek, podle. Jo, ale tak jsou lidi, co zažili jako horší věci, že? Určitě. Jo, určitě, prostě ale zvládli to, že? Jako dá se zvládnout strašně moc, když spíláš do historie, co všechno byli schopni přežít. Tak ne, o tebe, tož, je já když jsem viděl některé ty filmy z druhé světové války, a to podle mě bylo, podle pravdivých, že jak je byly ty granáty a normálně vypadly střeva, jinak přežili, čili oni byli v šoku, zřejmě asi z toho šoku, ale oni ty střeva dali zpátky a přežili to. Když to bereš, to infekční prostředí jenom, jo, co, a všechno, a přežili to, jo. Jo, takže to taky musel být jako katastrofa, no, nebo sami si dokázali zastavit, když jim to amputovalo nohu krvácení a přežili to. Jo? Jsou takový vlčáci, že neomdleli, neposrali se a v té situaci normálně zachovali chladnou hlavu. Jo? A to je podle mě jednak i nějakým asi výcvikem, ale jednak tím, že fakt ta psychika začne zpracovat, nebo ten mozek pracuje v tom správném módu, jo? Což ale neumí každý nastavit. Dobře, víme, že
podle posledního výzkumu využíváme jenom 10% mozku. 90% vůbec nevíme, na co to je. Oni samozřejmě ty teorie říkají, že když jsme parádně ovládali telepatii a tady toto a díky tomu, jak jsme se upli na ten vlastně moderní svět a na ty technologie, tak jsme to ztratili, že? Mm-hmm. Jo, oni tvrdí, že jsme toto všechno uměli, že ty kanály jsou, ale neumíme s nima teď jako moderní společnost jako v tom plošném rozsahu pracovat. My se k tomu pomaličku přes tu technologii vracíme, nevím, jestli zaznamenal Elon Musk, vymýšlí nějaký ten čip do hlavy, který v první fázi má pomoct lidem, kteří jsou na vozejku, je zprovoznit, což by bylo super, ale samozřejmě to může jít úplně do strašných nesmyslů. No, ale je to ten cíl? Víš, vždycky, já už život naučil různé věci, že už to vždycky se snažím tu kartu, která mi dana na stůl, hned dobrat se a vidět i z druhé strany, to je takové fakt dobré, jako. No. Jo? Se ptát už, jako je to fajn, ale je to ono, jde se fakt jako tady potom. Zase to bude mít svoji cenu, to je prostě tak vždycky, vždycky nic nejde zadarmo. Protože lidi, jako historie nám ukazuje, že my jsme jako nepoučitelní, že? Jako, že... No ne, tak jednoduchý příměr, že? Bavili jsme se tu o nějaké topové vlastně nastavení hlavy, jak by to mělo správně být, nebo to, a je strašně populární asi 10 let, nebo teď posledních 5, komfortní zóna, že? Všichni to definují a toto, že? Jako úspěch leží mimo komfortní zónu, všecko, co děláš navíc, jo, jako jasné, to tak samozřejmě je. Ale příklad úplně, myslím si, transparentní, že jak to lidi vlastně ve finále mají, když se láme chleba. Kristus a Barnabáš. I Pilát, což byla tehdy významná funkce, kterou zastával, to nechtěl rozhodnout. Mm-hmm. Že viděl, že ty tisíce lidí, co chodili za ním, asi nebude jenom tak, že má fousy a je to tesař. Ale nic hmatatelného nedostal, že? Ale určitě na 100% mu chodila hlava, že vlastně, ty vole, to nebude jenom tak. Takže já to nechci rozhodovat, nechám rozhodnout dav, ne? Že to je demokracie. Takže na ty váhy dal vraha a vlčáka, který přinášel desatero úplnou změnu a novum pro tu společnost. A co udělali lidi? Na kříž, protože chtěli zůstat ve své komfortní zóně, nechtěli s ní vystupovat. Takže radši vraha pustili. To je úplně snad jasný příklad jako za všechny. A to bychom tu mohli vysypat další tisíce. Jo, jiných třeba, ale toto je transparentní. Příklad na komfortní zónu. Jak lidi ve finále chcou jednat, že? Jo, z 10 lidí, když je učíš nějaký nový biznis nebo i techniku, jako 9 bude koumat. Proč ne a to a už to stačí, ne? A ten jeden pojede. Ten hledá, že ví, že jich musí nakopat 100 a nekomentuje to a ví, proč to dělá. To je vlastně už rozdíl od toho průměru od toho šampionu, ten šampion ví, proč to dělá. Že ten šampion se chce i pro nás těma nejlepší, no tak, jak jste to dělali vy. Jo? Vy jste chtěli vyjet na to mistrovství světa, že? Jestli mě rozumíš, jo? Jo? A potom, co se povedla Iska, tak jsem chtěl na Vako. No jasné. Já jsem v životě nic nevyhrál, no, jasné, ale prostě pral jsem se s těma nejlepšíma. No jasné, šlo. Jasné. Protože ten nejlepší se chce poměřit. Teď je naprosto jedno, jestli zůstane jako třetí nebo sedmý, jo? Ale jde a chce to tam, se tam postavit a s těma nejlepšíma prostě jak na tom je. Dobře, na to nemá každý, jako, jo? A ne každý chce absolvovat právě ty drily, protože ty bohužel do toho patří, že? Těžko se ten úder naučíš nebo tu kombinaci, když jich nedriluješ, jo? To není možné. Musíš tomu dát tu energii. Je možné prostě dělat ty tréninky pestré, ale zase tam musí být i ta drilovačka, protože pak se to v tom zápase, jo, rozumíš? Když to vezmu i na tenis, proč je Djokovic nejlepší, nebo je tam teď taková trojka, bohužel na tom je Tomáš Berdych smůlu, že nebyl nikdy jedna i díky tomu, že trefil ten ročník Djokovic, Nadal, Federer, že? Jo? Nebo ten level, jo? Toho umění vlastně jejich. Jo? Protože ti frajeři zaprvé mají topové paly, hlavy, a hrajou to v absolutní rychlosti s minimem chyb. A ještě to umí mistrovsky. Mistrovsky. Ale to mistrovsky znamená, že ten forehand hrají milionkrát. Jo, že když ho zahraješ 10krát, nikdy ti to chodit nebude. Jo, to je třeba, aby si lidi, co začínají s bojovými sportama, uvědomili. Jo. Že když jsou párkrát na tréninku, tak to na ulici nebude tak fungovat. Jo, že to bude fungovat až prostě i v tom zápase za nějaký čas. Jako. Jo. A tak by to měli vnímat i ty trenéři. Prostě víme, že ne vždycky to tak je. A taky vlastně u dětí by měli pracovat i nejlepší trenéři. Nejenom v bojových sportech, i v házené, ve fotbale, ve všem. A víme, že to tak mnohdy není. Že to je někdy katastrofa velká. Že tam jsou úplní magoři a psychopati. Že? No jasné. Což je teda katastrofa, jo? Protože to dítě dostane nějaké vzorce a potom těžko už v juniorském věku musí fakt přijít mistr, který to všechno smaže a začne to stavit jinak. Že? Protože když to bude pokračovat, tak z něho bude blázen. A nebo hráč, který dělá jenom zákeřné fauly nebo dělá zle.
ale určitě to není přínos pro nic. Jako. A nebo schoří po cestě tam, protože prostě to nechceš. To je prostě zle. Ještě s tou komfortní zónou vystoupit z ní, zase takový to hezký moudro, který se používá. Jasné. Ale chtěl bych říct, že to vystoupení z komfortní zóny neznamená to, že si dáš studnou sprchu, to je málo, to není ještě nekomfortní zóna. To je maličkost, kterou si pomůžeš, může to být první krok, ano. Ale je to mnohem víc. Není to prostě, že udělám tohle a od té doby já jsem jistý, protože jsem dokázal to. To je překopání celého dne. Tak, tak. Od celého dne se odvíjí celý týden, od celého týdne se odvíjí celý měsíc, od celého měsíce se odvíjí celý rok a od toho roku se odvíjí celý můj život. Tak to je. No, to je to není říkal... jenom to, že přestanu jíst kůře. Tak, protože se mě rozumíš, že z podstatě to tak má, že? No. Ale jinak jsou to grázlové třeba, jo? Nebo pokračují v tom, v té jízdě, jo? Rozumíš? Proto když jsem tu mluvil o těch sedmi lhářích, tak to úplně, rozumíš, že mi někdo řekne, že je samuraj, já vím, že je to sráč, tak to mě úplně se mi točí střeva, vole. Jako, jo. No. Yes. No. Yes, yes. No, proč máš tam ještě něco, co bys chtěl poslat do světa, propálit? Já nevím, my jsme toho probrali docela dost, že úvod byl takový prostě dynamický, že mi utíkaly jako i myšlenky, ale... Já jsem to ještě chtěl se vzeptat. Já myslím asi jakoby všechno, no. A poslední, co mi tam v té hlavě ještě... Jsem byl rád, že jsme se mohli potkat. No je. Že jsme se dlouho co mi tam ještě drnká, tak je ta armáda a to skákání padákem. No pro mě říkám, no, já jsem tam šel jako špagy, že, nebo jako apsík, ale už jsem tam šel s papírama, vlastně, protože na výšce už jsem měl za sebou nějakých 5 let vlastně tréninku a tehdy existovalo vlastně takzvané pomocná pedagogická síla, ve zkratce PPS, že, protože na voně ty zkratky oni milujou, že, mnohdy je nesmyslné, vole, jako, takže já jsem to měl i v papíře, že už 2 roky posledního studia jsem na katedře vlastně tělesné výchovy a sportu tehdy vlastně už pomáhal, trénoval jsem tam ty asáky, protože mě to bavilo. Samozřejmě to jsme taky po 5 letech jsem něco uměl, ale samozřejmě dneska úplně jiné portfolio, že úplně bych ty tréninky dělal s nima jinak, to si taky musíme říct, je. Jako. A jiné věci, že bych jim dával, ale tehdy to tak prostě bylo, takže se vycházelo z toho a hlavně já jsem narukoval ten první měsíc dohodnina s fotbalistama ze všema, že? Takže ten měsíc jsem tam v tělocvičně na 6 hned si mě někdo podle těch papírů vybral, co já jsem tam měl. Takže já jsem, oni cvičili prostě bigoši a fotbalisti chodili sice trénovat, ale zbytek, vole, tam hodili ostatní sportovce, vole, na BVPčkách toho. Já jsem šel jenom na střelby, protože mě si hned vytáhl podpluka z toho útvaru, vole, který tam měl velké slova, byl to sportovák a chtěl trénovat, vole. Yes. Takže já jsem to trávil s ním v tělocvičně, zprával jsem jim tam věci ve fitku, protože nejsem úplně prostě domácí kutil, nejsem taky levý na práci, protože člověk vyrůstal u babiny na tom, takže umím na kde co šáhnout, takže to bylo dobré. Ale já už jsem tam měl žádost, takže oni věděli, že já po měsíci už půjdu to, že. Takže tam se jenom rozhodovalo, jestli prostě nebo tehdy Kroměříš, protože Kroměříš stvořil úplně nové věci. A 2 lidi plus jeden velitel si myslím, že byli takový i pilíři, když vznikala potom ta, dneska ta 600 nebo 600, ano, 601, myslím, 601 vlastně ta, protože tam tehdy s náma chodil skákat nějaký podplukovní Havlíček, ten měl přes 3000 se skoků, což mnoho lidí v republice tady nemělo. To byla vždycky jako až jedna eminence, buď přijel v civilu, nebo přivezl někdo, že nějaký řidič a toto, no, takže já na rovinu, já jsem tehdy potom myšlel, že bych zůstal u toho, jestli to líbilo moc, i Gůrně jsem měl. No ale ti lidi, jo, ta, prostě to prostředí, jo. Já nevydržím, mě nemůže řídit kreten, vůbec hloupý člověk, vůbec to nedávám ani minutu, jakoby, jo. A to tam bohužel v té armádě, v těch složkách je, že se to tam bere jakoby podle frček, ne podle hlavy a to jsem věděl, že to by nebylo ono, jako, no. Takže jsem šel zpátky do civilu, ale jako moc jsem to měl na šlapnu, takže měl jsem na to všechny předpoklady, že, no, takže to, no, a já jsem ještě chytil to dobrý, že končili s fazarmy. A nějaký pan Jiří Horák, který byl bývalý parainspektor Jihomoravského kraje, přišel k nám, nechal si dát jednu frčku praporčíka, ale taky přes 3000 ze skoku nebo 3,5 a Vlčák, co tady řídil skoro všechny ze skoky v republice, včetně té Dukly, jo. A která už tehdy byla špičková, že jako na těch padácích v tom Prostějově, tak já jsem se učil skákat na voně, což jinde nemají, protože rozumíš, na voně je to zabal se vypadně a splní úkol. Tak to je, když ty keci ponecháme, jo. Ale já už jsem druhý seskou skákal do sportovní pozice a tu práci jsem měl úplně jinou než všichni ostatní. Že? Já mám taky na voně skočené 4,5 km volný pád, což kromě těch 601 a možná výjimečných pár lidí moc tehdy nemělo v těch letech, protože oni všechno šli základní výšky 800, 900, 1200 a to, co měli napsané, že když to já díky těm jsem měl úplně jinou, tady na to úplně Las Vegas. Že? Super. A ještě jsem mohl trénovat a všechno, že tak já
tehdy byly modré barety, ta první vlna šla, že? A tehdy myslím začal zrovna vycházet Reflex, no nějaký časák vím tehdy hodně prodávaný a oni je tam nafotili, ty naposované borce z Komanda je namazali, že? A potom já jsem s nima měl dělat týden, oni tam s náma byli týden v tom Holešově. A tam byly noční seskoky, já jsem do té doby měl dva, což musím říct, že je neskutečný zážitek, jako, protože to vyskočíš, to ticho, to je úplně jiné než ve dne. Teď vidíš všechno podsvícené a oni tě učí počítat, že jo? Protože tehdy byly padáky, vlastně my jsme měli ty. Teď nevím, jestli to bylo 68 nebo 86. Jedny končily, jedny začínaly, už to, to je dlouho, tak si to nepamatuju. Pak se zkoušeli ty Junkersy a ty specky mají už křídla, že? Jasně. Většinou 7 kanály nebo 9 kanály, víc se tam nechodí do toho. Takže mi ještě klasické vajco, ale už modernizované, myslím, že 86 to byla. A oni tě učí počítat, ty máš baterku vlastně na 5 metrech pod sebou, vidíš hovno samozřejmě, že ono se tam někde nevidíš nic, počítáš a mrd, že samozřejmě ta zem přijde úplně v okamžik, kdy ji nečeká, že jo, a potom noční seskoky, že na líbavé vlastně vysadky a toto, takže noční přežití nebo týdenní přežití v terénu, bez toho aniž by se mohl vrátit někde a plnit úkoly, taky přesto, že jsem jezdil na čundry a scouting, to taky byla škola, pro mě úplně normální, ale tam borci, co jim bylo 18-19, plakali po třech, že? Přitom věděli, že 5 km od 10 je ta vesnice, ale to, co tam měli plnit na promočení a zmrzli, vole, tak oni byli z toho, já říkám, kurva, jak vy jste se to odstli, vole. Vy tady nemáte co dělat, ty vole. No táta, víš, přezázeno, říkám, píčo. To dneska se už neděje určitě, že jo, dneska je to jiné, jo, dneska je to, ale prostě to, no, takže na toto to bylo výborné, na ten výcvik a na střelby, protože my jsme jezdili na speciální střelnice, já jsem měl možnost se fakt naučit ze 6 nebo z 8 typů zbraní, protože já osobní zbraní jsem měl škorpiona, neměl jsem pistol, já jsem měl škorpika vlastně a kromě toho ze zbrojáku jsem si mohl vzít vlastně, když by něco bylo, nebo když byly poplachy, nebo když se jelo, tak tehdy vlastně klasické samopaly, že? Ale do toho ještě nám tam nastrkali kde co. A navíc v Bsenci byla střelnice nejenom na velké vlastně tanky na to, ale tady na ty speciální střelby, protože to za totality využívali policajti. Mm-hmm. Nevím, jestli tam jezdila urna, ty měli asi tu něco kolem Prahy, ale tehdy zasahovky nebyly, že? Kromě nich. Ale policajti tam jezdili a to byly ty stavěcí terče v různých pozicích. Takže oni nás učili z kotolu střílet, ze sudu střílet, takže to bylo super. Že? Nice. To na normální vojně nikdo neměl. Že? Plus samozřejmě hozený granát. Že? A ono taky, jako když si toto a teď víš, že na to máš 3 vteřiny, taky zviděl na těch, jak tam vole byli průsvitní, jo, útočení nebo obrany, vole, tak to nebyla prdel, vole, jo. Takže to bylo super, no, a pak dva kluci, ten jeden přes tu pyrotechniku a jeden přes normální výcvik šli k té 6. první, ale jak dlouho pak už jsem ztratil vazbu, jakoby, no. Oni jednou se mě zval vlastně na ukázku, tak poslal nějaké zástupce, ne kluci, co byli v akci, ale co tam byli zrovna někde, tak byli jednou na Zubři, na Republice, na gala večer. Mm-hmm. Tam seděli vlastně, jakoby, takže já jsem tam pozval normálně zvací dopis, jakoby, a teď to chci udělat za těch 30 let, a mě to jako říká, já to mám rád, jakoby žánr, jakoby ty akční filmy, mě se to líbí. No, mě se líbí ti lidi, co když nefunguje ten zákon, že to berou do vlastních rukou, do toho vyřešit, protože to tak někdy jako je, samozřejmě film je film, ale beru jakoby tu podstatu, z které to někdy vychází, že je to třeba na skuteč, podle skutečného příběhu a jedou bomby, že? Jo. Takže mě toto, jako to mě pořád baví, že sleduju a jak se to vyvíjí, vlastně ty nejlepší speciální jednotky z celého světa, dívám se na YouTube, jak to jde, ta výzbroj nebo co dělají za výcviky, protože hodně těch věcí se trénovalo nebo děláme to na tréninku, že? Takže takové to, jak před konce do pravého úhlu a já tě 30 vteřin nebo 40 nebo kolik dáš, točím a pak jedlapy, že? Strašný. No, je to tak ta orientace, a jo, ale v tom zápase víš, jak to je, že dostaneš cink a hudíš tam, tak je to ta situace, jak když se točíš na kolo točí a je třeba tam reagovat, že? Nebo může to přijít v životě, auto nehoda, je třeba reagovat, proto já vždycky říkám, pádové techniky, říkám, nejsou, protože bychom se mi vycutli z prstu a učíme vás to jenom tak, říkám, ty pojedeš zítra na kolobce a je ti 10, ale vyběhne ti kočka nebo něco a už letíš. Jo, čili využití, nebo jedeš autem, nejsi připoutaný, něco se stane, nebo do tebe někdo letí, že? Přední sklo, co, jak letíš tím vzduchem, jak žaba, tak se rozjebeš. Ale když něco zabalíš, dobře, mám zlomené ruce, ale hlava je celá. Jo, a ještě, jo, tak spevním a vlastně tím krůnířem, co spevním, vnitřní orgány vlastně stáhnu a nebude takové poškození, jako když se tam rozplácnu, jak osel. Yes. Yes. Ne, protože spousta lidí se lekne samozřejmě, že? Tak, jo? Jasně, no, ne, tak já xkrát jsem na lyžích, že jo, nové lyže, vole, velký oblouk a prostě kraj sjezdovky měkký, nevěděl jsem to, tež kreten jsem prostě to a vtedy mrt, no a teď vole, letíš tím vzduchem a taky kolikrát bych to tak dojebaný, že? To už mi bylo třeba 47, že, tak to už,
jako nejsi úplně gymnasta, nějak se udržuješ, protože já už tomu říkám, že já zejména, vole, po tom cvičáku s tou dřevěnou levačkou, vole, tak, tak prostě to je udržovat si jako mod teď, no, jo, to už ty opové výkony na to já už sedu teď, to říkám zcela otevřeně, že, jako. Tak, není se no, čemu divit. No, ne, tak zaprvé já nepotřebuji si něco dokazovat, protože to, ta historie si myslím, že je jasná, jo. A na druhou stranu říkám, ne, tím nechci říct, že prostě jsme mistři světa, že furt se něco učíme, že já furt kolikrát zjistím, jedu si něco zpředně, říkám, ty vole, ještě by to něco chtělo, že já to už ten úder tam byl milionkrát, vole. Jo, tak se koumám, jak to, furt se dívám i na toho, že Bruce, vím, že jednou psal, že se byl dívat na ty profesionální boxery, vlastně, že on zažil tu dobu, že Aliho Frasera a to. No a říkal, že tam byl jednou, zaplatil si ten trénink vlastně zaprvé, že s nima trénoval, pak se díval a říkal, že tam teprve pochopil na tom jednom frajerovi, jak furt trénoval, jenom udeř přední. Říkal, ty vole, málo jsem to trénoval, musím mít tu ruku lepší než on, že? Jo? Jo? A to už on byl tehdy špička, že? Takže. Cool. Jo? Pořád, vždycky najdeš něco, co jde zlepšovat, že? Jako. Za druhou stranu, není život jenom o tělocvičně a o tom mít doma uklizené, je třeba si ten život umět užít, že? Prostě fakt dělat ty činnosti, které tě naplňují, že? Na druhou stranu víš to sám, teď máš malé, takže se ti taky spoustu věcí změnilo, no že je to i nějaká oběd, zároveň začne ten výchovný proces, který v této době není úplná prdel, jo? Takže už zase, že budeš muset přehodnocovat i ty a stavit se a měnit různé klíče a tu kostku trošku posunovat, že? Jo? Ale to tak je, no, jako. Změna je jediná konstanta, ne? Přesně tak, jo, to sedí. Yes. Jo, to je velmi taky, to sedí, tohleto. No, jsem sebral u tatíka tuhletu hlášku. Ne, to je výborné, no, to je spoustu pravdivých věcí, že jo. Já jsem tam načetl nějakých 25, které mě oslovují, protože když se podíváš na ten Instagram, nevím, svět bohatých, svět úspěšných, tak vlastně každý den nebo každý týden tam chodí nějaké bodmoty, některé jsou úplně nesmysly. Strašný úplně strašidelné krávoviny, jo, nevím, kdo to tam ani dává, yes. ale některé jsou jako tyto. Jo, že to je prostě aplikovatelné hned teď a hlavně to je funkční, jo, že to funguje. Yes. Jo. Dobro, tak co máme to? Máme tam 3 hodinky. Ty vole. Krásná práce. No to je neuvěřitelné. To je, kdybychom mluvili, to si já až prdel. 206 minut, no tak. No to je neskutečné, ty vole. To jsem myslel, ty vole, že jsme mluvili tak hoďku a půl. To je neuvěřitelné. Děkuji moc. Kámo, já jsem tě rád viděl. No, ať se ti daří, ať jste zdraví. Děkuju. Jo, čau.